Tak jedem. Dobrý den, přátelé. Přátelé podcastu Keci a politika i všichni přátelé vlastně politiky, protože dnes je druhý den prezidentských voleb. My jsme podcast Keci a politika a je tady trošku nervóznější atmosféra. Máme pocit, že jsme něco jako před 130 lety, když František Křižík osvětloval na pražském výstavišti tu slavnou fontánu. Takže doufám, že nás nejenom slyšíte, ale vidíte. My vůbec nevíme, co se teď děje. Takže buďte trošku k nám zhovívaví. Tak, já se jmenuji Bohumil Pečinka. Tohle je Petros Michopoulos, spoluautor tohoto podcastu. Jmenuješ se tak ještě? Jo, jo, dobrý den, celý den. Fajn. A na úvod jsme si dva skvělé hosty pozvali. Politologa z Masarykovy univerzity, Miloše Gregora. Zdravím a díky za pozvání. A Petra Sokola, specialistu na politickou geografii, znalce mnoha jazyků a znalce téměř veškeré politiky. Takže mimochodem můžete nejenom nám, ale i našim hostům posílat dotazy. A náš režisér Máťa Bartkovský. Ahoj, Máťo. Zdarek Svině, dobrý den. Ano, ano, vidíte, studoval na Masarykově univerzitě v Brně, to se hned pozná. Takže Máťa Bartkovský nám bude vaše dotazy zprostředkovávat. Ano, je to tak, já jsem v režii a šedivím, takže mě nevidíte, protože nemáme bezvadnou kameru. Začneme jak jinak, než nějakou věcí, která nám udělala obrovskou radost. Je to prezidentský dort, který na našem čtvrtečním vystoupení v Sono nám dali naši brněnští přátelé Vera a Rob. Tak, Petro, si vypadáš nejstarší, tak prosím, nakroj dort. Jasně. A tím odstartujeme dnešní livestream a už se budeme věnovat jenom politice, slibujeme. Tímto zahajujeme náš první livestream při příležitosti prvního kola prezidentské volby. Tak. Zakrojil jsem. Bezvadný. Ale jízdou budeme až později, ne? A jízdou budeme až později. Takže moc krát děkujeme a já ho dám tady na... Na gauč. Mohl dát na gauč, jasně. A už začneme. Jak začneme? My s Petrem jsme včera dostali takovou velmi zajímavou zprávu, že v jednom olomouckém obvodu, což je obvod, který má zcela průměrné ukazatele, vždycky jsou tam, ten volební výsledek je tam podobný tomu celostátnímu, tak v tomhle volebním obvodu už v prvním kole byla účast volební 62%. 62%, i když před 5 lety celkově byla 68%, takže to znamená, že v tom obvodu bude minimálně 80%. Jak se na to díváš, Petře, a dej to do kontextu s tím, co se říká, že tohle budou rekordní volby, co se týče volební účasti. Tak ono skutečně včera tak vypadalo, protože existuje takové pravidlo, kdy Češi chodí ze 2/3 většinou volit v pátek a třetina jich potom přijde v sobotu, takže když si vezme 62 v Neředíně, v okresku, myslím, že 62, tak by tam vlastně ta účast matematicky měla být 93%. To nebylo ani za občanského fóra v roce 90. Ano, ano. To určitě ne. To bylo naposled někdy v roce 86 v komunistických volbách. To by byl naprosto mega rekord a myslím si, že se musí dneska ukázat a já třeba u nás prostě už znám nějaká čísla z okresku, kde se ukazuje, že přece jenom chodí lidé dneska méně, než to bylo v minulosti, že to asi letos nebude 2/3 a třetina, ale ten nárůst se přesto asi potvrdí. Že to třeba bylo dobrou předpovědí na sobotu, že chtěli být všichni na zahradě. Jako. Chtěli asi všichni nebo rychle odvolit A mít volný víkend. A mít volný víkend. No dobře, ale přece jenom průměr před 5 lety 68 a tady v prvním kole už 62, tak to značí co, že určitě bude překonaný ty minulý volby, ne? Co se týče té voličské účasti. To určitě bude překonáno 70, asi bude překonáno 75 a v tomhle konkrétním okrsku já bych si klidně včera večer vsadil na 80. Jak se na to dívá Miloš Gregor? Jaký má informace z Brna? No, já jsem dával někdy asi v 11 hodin od dopoledne rozhovor zahraničním médiím, kde jsem říkal, že ta volební účast byla asi podobná, jak byla dřív, což znamená, že bude vyšší, protože já se v tomhle tom pramálo kdy trefím. No v Brně, co jsem sledoval, i novináři, co to sledují, tak vždycky to referují k tomu, jak to bylo před 5 lety. Jo, tedy ne, že celková účast byla taková a teď je taková, ale že
před 5 lety v 1 hodinu odpoledne v sobotu byla asi 63%, teďka byla 68%, takže tam se to od včerejška drží plus 5% bodů oproti tomu, co bylo minule, jestli to bude celostátní trend. Já jako se přiznám, že vlastně nevidím důvod k tomu, když budu cynický, aby ta volební účast byla o tolik vyšší, o 5% bodů. Já si to taky nemyslím, to je 500 000 lidí. Já si myslím, že ti lidi, co chtějí jít volit, tak jsou víc motivovaní jako opravdu just jít volit, tak si to odvolili včera a dneska už třeba chodí míň. Ale jestli se podařilo, já nevím, jako v těch větších městech, který cítí potřebu se jako vymezit vůči Andreji Babišovi, tak tam bude třeba vyšší volební účast, ale jako skoro bych se vsadil a nebudu to dělat, abych se prohrál, že volební účast nebude vyšší o 5% bodů celostátně. Já teda bydlím na vesnici ve Středočeském kraji a u nás včera taky byl nával, že jsem nakonec šel volit až někdy před 10. večer, když to bylo takový prázdnější. A dneska jsem tam vezl dceru, po cestě jsem do studia. A bylo tam taky hodně lidí, ale jsou to střední Čechy, jako není to úplně jako mimo pražské místo. Já očekávám, že trošku vyšší ta volební účast asi bude, ale nebude to třeba 70%. To bych si tak netipnul. Jo. Ale tipnul bych si, že v tom příštím, v tom druhém kole, tam si myslím, že může dojít jako k velkému překvapení, co se týče účasti. Tak, Petře. Hoď do toho granát a ať máme o čem diskutovat. No zdá se, že to nejsou jenom velká města, tak jak jim rozumíme, to znamená nějaké bašty, spíše pravice, protože jak jsem říkal, jsem z Prostějova, tam jsou okresky, kde je nárůst 13% na sídlištích. Jako v tom prvním dnu? No v tuhle chvíli, jo, třeba před dvěma hodinami. Okay. Jo, což znamená, že v dalším je 8. To znamená, že pokud by se to potvrdilo, abych chtěl na tomhle místě v první řadě pozdravit ministerstvo vnitra a Český statistický úřad a říct, že u nás jsou volby zorganizovány asi nejlíp na světě, s jednou jedinou výjimkou, kde jsme banánová republika, to je, že se u nás jako široko daleko se, no tak jednak registrace kandidátů, ale potom tady to nezveřejňování té účasti v Rakousku, v Německu, v Bulharsku, můžete sledovat každé dvě hodiny, kde je jaká účast. U nás není, jako takže když se volí. Když se volí, jo. Takže se vaří z vody a my tady teď můžeme diskutovat, jestli můj okrsek v Prostějově plus 13% je trend nebo je výjimka a pak se za chvilku dostaneme k tomu, ale i když se to zvýší o procento, o dvě, o tři, tak si musíme uvědomit, že před 5 lety ta atmosféra byla taky docela nabuzená. Bylo to vlastně proti Miloši Zemanovi v jeho největší síle. A jestli teď to bude stoupat o další procenta, 1, 2, 3, 10, tak se musíme podle mě ptát, kdo jsou ti voliči. A já myslím, že to, co se tady hraje, já myslím, že je teď evidentní, že došlo už v prvním kole, což nebylo zvykem, v těch předchozích dvou přímých volbách našich, k mobilizaci voličů. A teď se hraje o to, kdo se teda mobilizoval, jaká část společnosti. No a já nevím, ještě jedna poznámka, jestli to víte, ale před 5 i před 10 lety byla účast v prvním kole 61% a nějaké setiny. Takže vlastně přišli zřejmě ti úplně stejní lidé a pokud dneska bude vyšší, tak jak říká Bohouš, musíme si říct, kdo to je. No já teda nevím, protože my se vlastně bavíme pořád o venkově, jo? Jak Prostějovsko, jako Hředin, to jsou, jako nejsou velký města, že jo? No, Prostějov je 28. město v zemi. Ne, Prostějov město, ano. No, počkej, ale myslím, to bylo Olomouc, ten Hředin. Hředin je okraj Olomouce. Jo, jo. A já jsem teda jako z venkova, tak protože v Praze byla účast 70% ve sněmovních volbách. Naposledy. Ano, a v druhém kole prezidentských taky. Taky úplně stejná. Jo, to znamená, pokud by mimo metropolitní nebo mimo velký města se zvedla účast taky na 70%, jako v těch velkých městech, jako třeba v Praze. Tak je Andrej Babiš prezidentem. Tak si myslím, že se teda, ale až za 14 dní. Že se teda stane jako velké překvapení. Jako. Jako no. Ano, nebude zvolený samozřejmě Andrej Babiš teď v prvním kole, ale pak samozřejmě odhadování výsledku třeba Jaroslava Bašty budou úplně smazány, protože ten jeho výsledek bude úplně jinde. Jako. Jestli bude počkej, volit... Mluv konkrétně, sám nerozumím. Jestli šel venkov volit stejně jako velký města v minulosti, kde na venkově vždycky byly nižší účasti než ve velkých městech, tak samozřejmě odhady výsledku Jaroslava Bašty kolem 5-6%, které jsme sledovali poslední měsíc, tak nebudou platit a Jaroslav Bašta bude na 10%, protože oni se opírají o voliče. Ale jenom jedna varianta, to je tady taková, že nabuzená intelektuálama v Praze, že Jaroslav Bašta jede nahoru, ono to byla trochu recese, někteří tomu uvěřili, ale pak ještě jedna varianta tady. No ne, že říkám, když půjdu ti voliče na venkově. Ne. To je jedna varianta. No. Já ji nechci shazovat, no, je možná, já mám 3 scénáře, vole, v jednom má Bašta 15. Mm-hmm. A
Ale pak existuje ještě vlastně protichůdná paradoxně. Za kterou stojíš? To je Andrej Babiš ze 40. Protože oni ti voliči, o kterých si myslíme, že budou volit ten nárůst, tak buď mohli volit Andreje Baštu, teda Andreje Babiše, anebo Jaroslava Baštu. Ano, ano. A teď nevíme, jestli v tom Česku B je stejná atmosféra Národní fronty, jako je v Česku A, kde kdo nevolí ty hlavní kandidáty, tak je zrádce. A vlastně nevíme, jestli to je v tom Česku B stejně a ty lidé si taky řekli, no Bašta nemá šanci, jestli má 5 nebo 10, to je jedno. Ale ten potenciál z preferencí je prostě 40%. Ale určitě, pokud se zvýší takhle dramaticky účast na venkově, tak to bude buď Bašta nebo Babiš, to jako je jasný. Ano, to určitě. Já bych úplně nezatracoval Pavla. Na venkově? Jo. Hele, jako když se podíváme na, zase nemáme data, že teďka aktuální, ale na ty průzkumy, které to víc rozbírají do detailu, kdo jsou ti voliči jednotlivých kandidátů, tak scénář, že a teďka to samozřejmě nebude úplně masový, ale že někteří voliči ANO a někteří voliči SPD budou volit Petra Pavla, je výrazně častější, než že by vládní voliči volili Babiše. Nebo no jasně. Jo, takže jakoby, jasně, pokud bude o 10% budu vyšší volební účast na venkově, tak z toho půjde třeba pásnu polovina za Babišem, 30% za Baštou, ale 20% půjde Miloši, za Pavlem. Miloši, jsi si jist, že to není twitterová iluze? To není iluze tvé bubliny? Podpoř to něčím, jo? Bylo by to pěkný, ale bylo by to úplně v rozporu s mou zkušeností, jak v dosavadních všech volbách lidé volili. Já neříkám, dejme tomu od roku 2013, v různým typu voleb. Jasně. Třeba to tak je a pokud to tak bude, jak ty říkáš, tak to bude obrovský průlom ve voličském chování těch lidí, protože doteď se volilo v těch dvou světech a najednou by tady byl průřezový kandidát, jo. Jako s tou průřezovostí bych byl opatrný, jo. Samozřejmě to není tak, že by Pavel měl, já nevím, čtvrtinu voličů od ODS, čtvrtiny od SPD, čtvrtiny od ANO. Jako je tam výrazně menší poměr. Vyzval mě, ať to dokážu něčím, no já to nedokážu ničím jiným než těma průzkumama veřejného mínění, které byly poslední zveřejněny před týdnem. A tam, když Kantar, a teďka myslím, že Median to zveřejnil jako detailněji, kdo jsou ti jednotliví voliči, tak ten Pavel se sáhl, ne sice na majoritní část těch voličů od SPD a ANO, ale nebylo to úplně zanedbatelný, jo. Já teďka z hlavy nevím, jaká byla ta procenta, ale třeba 10% voličů ANO chtělo volit Pavla. Což není úplně špatný na to, že bychom čekali, že to bude jakoby opravdu... Petr Sokol nesouhlasí, tak do toho vstup. No tak jedna teze je, že je možný, že si někteří voliči SPD spletli generála Pavla s Augusto Pinochetem, ale myslím, že jich bude jako docela málo. Nebo s generálem Blaškem. Blaškem, Svobodou a dalšíma generálama. Mimochodem, že generál v čele demokratické země v Evropě od roku 1945 byli čtyři vojáci v celé Evropě demokratické. Jako v době zvolení demokraticky. Tak. Ale druhá věc je, pak jsou tady ještě ti teda voliči ANO. A tam samozřejmě my známe dva bruty ze severní Moravy, kteří jsou možná jedinými voliči ANO, kteří tady zradili Andreje Babiše. Já si to moc nedokážu představit. Já bych skutečně chtěl vidět a jak říkal Bohouš, ty scénáře jsou tři těch voleb a v jednom je to, že se úplně jako převrství dosavadní voličský chování a že ta nezávislost Pavla a Nerudový jako vlastně zmátla lidi natolik, že se bude volit úplně jakoby přes řeku, že budou volit a jaký by byl důvod tomu, že by se to převrstvilo? Já ho nevidím, já ho taky nevidím. Ale na toho uvidím, Pavla, já tam uvidíme vidím, za chvilku. Já tam u toho Pavla vidím tu linku, že prostě je to pořád přece jenom bývalý voják, takže prostě tam je ta... Ale voják znata. Ale za prvé a za druhé oba dva udělali tu zásadní chybu v té televizi, řekli, že jsou voliči spolu. A druhá věc, jako když se podíváte na všechna ta vyjádření Pavla, tak on nikdy jako neodsuzoval ten minulý režim, že by se omlouval, že to bylo jako totální průšvih. A to on říkal, no jako stalo se. A to jako fakt může hodně těm lidem imponovat. Ne samozřejmě zarytým skalním příznivcům Tomia Okamury nebo Andre Babiše, ale prostě takový ti, kteří jsou zoufalí z toho, že prostě je štve vláda a nemají koho volit, tak prostě volí někoho opozičního. Takový ti jakoby opravdu přelétavý trošku před, jako... Před 10 lety tento typ voličů, o kterým mluvíš, volil a preferoval Jana Fischera, ex-premiéra té úřednické vlády. A nakonec od něho obrovsky odešel. No, ale proč? Ve prospěch Karla Schwarzenberga. No, ale proč? No, jako ty debaty Fischerovi byl totální výbuch, že jo? Tam jako to bylo zoufalství za zoufalstvím. Odešel od něho, ale chci říct, že nerozhodl vůbec vlastně volby, jo, tahle ta skupina.
Že není tak početná. Nebo by, ty máš to na to... zbyli Janu Fischerovi, ti, co ho skutečně volili v prvním kole, tak pak masivně šli volit Zemana. To je zajímavý. Takže proč by teď šli zvolit vládního kandidáta? Já k tomu převrstvení, jo. Já si myslím, že... Že ho nemusí vnímat jako vládního. Jakože nemusel k ním, nechci říct doputovat, ale nemuseli zatím skočit na to rámování Andreje Babiše, protože jako krom těch chyb, kdy i Nerudová i Pavel řekli, že volili spolu, tak vlastně oni nevystupují jako vládní kandidáti, že by tu vládu omlouvali. Tak určitě je segment voličů, který to jsou taky úplně přelétaví, kteří v jedněch volbách volejí spolu, v druhý volejí Babiše, jo, ale bavme se o tom, jestli jich je jako celkově 1%, 2%, 4%. K tomu, jestli nějací voliči, ano, třeba budou volit Pavla, protože až tak se nevymezuje vůči tomu minulému režimu, dejme tomu. To já si myslím, že nebude fungovat, protože si myslím, že ta dělící linie už dávno není jako rok 89, ale současné dělení. A tam ten Pavel je jako na jiné straně, jo. Já si myslím, že možná na část jako seniorních voličů komunistické strany, který tam ještě zbyly nějaký 3%, může ten Pavel jako fungovat jako ospravedlnění jejich vlastního osudu. Ale dneska už na ta linie u SPD, Volného bloku, Trikolory a velké části třeba voličů ANO není dobře bylo před revolucí a špatně bylo po revoluci, když se to Andrej snaží jako říkat. Ale je spíš jako ve vztahu k Rusku, ve vztahu k Evropské unii, ve vztahu k NATO, Ukrajině. K Ukrajině, přesně super. Tak. A tam si myslím, že on prostě je na jiné straně než tenhle typ voličů. Jo. Souhlasím s drtivou většinou těch voličů ANO, ale i u ANO. A to je vlastně důvod, myslím, že jste to sami řešili v dřívějších dílech, proč Babiš se jasně nevyjádří proti pomoci vojenské Ukrajině. Protože má oba dva ty typy voličů. Měl to půl na půl, díky tomu, že celou kampaň vedl, jak ji vedl a že prostě vystupoval pomale jak pátá kolona, tak začali i jeho příznivci převažovat v těch, nebo mezi jeho příznivci začali převažovat ti, kteří chcou přestat vojensky pomáhat Ukrajině. Ale ještě někdy na konci listopadu, začátkem prosince, čtvrtina voličů ANO chtěla vojensky pomáhat Ukrajině. A tyhle ty může přesně zaujmout právě Petr Pavel. Hlavní takový ideologický server, který je proruský a podporuje Jaroslava Baštu a všechny tyhle proudy, je protiproud. Včera tam měli několik relací, kde samozřejmě oni podporují Jaroslava Baštu, velice prostě silně kritizují za proevropskou politiku Andreje Babiše, ale šéfredaktor Petr Hájek to říká úplně jednoznačně jasně. Ve druhém kole jdeme volit Andreje Babiše. Takže vůbec tam není ani jako zmínka, že by ho nějak bojkotovali nebo cokoliv jiného. Ale tak to je proti proud, že jo? To je jako jeden z největších žump českého internetu. Jo, ale to je na druhou stranu největší šance Andreje Babiše na to být prezidentem, protože ano, do těchto voličů. To ukazuje, ano. Že iluze, zase jako teď trochu taková polorecesistická, že existuje nějaká velká přehrada mezi voličema ANO a SPD, respektive ANO a Vrábelovcema, Václavákem, jak chceme. Takže to je jenom iluze. No a pak se to rozpadá do těch dvou světů, Česko a Českobé, o kterém pořád píšeme. Pak je to 2 600 000 pro Babiše a 2 300 000 pro generálku Pavlovou. Jo. No, pro někoho. Přátelé, pro ty, kdo nás pustili v tuhletu chvíli, tak tohle je podcast Keci a politika a máme tu diskusi o právě za chvíli uzavřeném prezidentských volbách. Máme tu politologa Petra Sokola a Miloše Gregora z Masarykovy univerzity. Tak, Petrosi. Já bych vás jenom pozdravil z režie, čtu si všechny vaše poznámky. Píše nám někdo? Píše nám někdo, že někdo píše, že jsme moc potichu, někdo, že jsme moc nahlas. Takže já vůbec... Nebudem křičet, to bude dobrý. Ne, mluvíte dobře. Zavoladači počítače. Úplně každý má jinak ten zvuk a já ty vaše připomínky čtu, ale vůbec nevím, co se z nich mám brát, protože každý píše něco úplně jiného. Prosím o schovývalost, jestli to náš... Dobře, tak obraz tam je a zvuk je rozdílný. Výborně. Já si tady pustím Českou televizi bez zvuku, doufám, že se mi to podaří. Asi jo? Ty bych chtěl taky pozdravit. Čekáme na exit poll všichni. Když Petros teď pustil... To je moc drahý exit poll. Když Petros pustil tu Českou televizi, jak první obrázek tam byl Karel Diviš. A nechci se u něho moc zastavovat, jenom když už jsem ho tady viděl. V každých volbách
existuje určitá vrstva voličů, kteří volí takzvaného sympatického outsidera, underdog se tomu říká v angličtině, v té volební terminologii. Je to člověk, o němž ví, že nikdy nevyhraje, ale z nějakého důvodu si ho vyberou a dají mu 5-6% hlasů. Takže kdo bude underdogem podle vás těchto voleb? Sympatickým nebo loserem? Já no si myslím, že loseri nakonec budou všichni. Jako. Že jako někdo získá je, ten underdog je vždycky trochu loser, jo? Ale dopadne líp, než se všechno čekalo. Mně se zdálo na počátku, že Karel Diviš a Tomáš Zima jsou v ringu ne s těmi ostatními, co kandidují teď, ale s Vratislavem Kulhánkem, který ustavil rekord přímých voleb v České republice před 5 lety, protože dostal, pokud se nepletu, 0,47% a 23 334 hlasů. A teď si myslím, že v tom ringu už je jenom Zima, protože myslím si, že třeba o 0,5% před ním mu Diviš ujel, protože on ukázal v těch debatách, že je určitý politický talent, je teda zvláštní, když jste učedník a začnete v prezidentských volbách, ale možná to je kvůli tomuhle efektu. On vypadá jako takový průměrný americký senátor začínající, tím chci říct, že vypadá dobře, teda pokud neznáte, jak vypadají začínající senátoři, a on skutečně asi třeba to 1% překoná. A dokázal na sebe pozornost. Nemyslíš, jako, že může 3-4% dostat. To už je pak docela slušný volební výsledek. Já myslím, že nebude Hilšer z minulých voleb, který jako by vlastně tohle nastartoval, dojel na 8. Jako člověk, který se jenom slíká. Jo. A je trochu zelený. Tak tohle ten Karel Diviš, já tak jako na sítích mám pocit, že on je třeba sympatický části voličů nebo členů ODS, že on působí tak jako pravicově, konzervativně, k tomu má tu vizáž americkou, ale... Pokud to někdo neposlouchá delší dobu, jo, pak on má takový tóny zase úplně jiný a... No, takový golistický, nebo taková jako pravice, trošku by mohl jeci do trikolory, ale myslím si, že jeho jako super neskleněný, ale kovovej, betonovej strop jsou jako 2,5%. Takže otázka ta pro vás, pro všechny je, jestli si myslíte, že tentokrát ti sympatiční outsideri nebudou těmi voliči odměňováni, ale bude se to polarizovat mezi ty tři hlavní, mezi tu svatou trojici, jak jsi říkal. Já si myslím, že sympatickým, který dostane odměnu v té demokratické části, bude asi Fischer, který sice daleka nedosáhne takových úsledků jako minule, ale bude tou třetí volbou mezi těma dvěma hlavníma kandidátama a vlastně bude loserem toho demokratického pelotonu, že jo. Jo, protože ty ostatní já úplně tak jako do toho nepočítám, jo. Protože ti tam jdou si pro štěstí a točejí tím kolem prostě a čekají na to, jak jim to dopadne. Když to Pavel Fischer skutečně vedl kampaň, je to politik. Žádnou kampaň jako prakticky nevedl. Jasně, ale je to prostě politik, který kandidoval minule. Někdo ho zná. Kampaň nevedl, ale někdo ho zná. Někdo ho zná a ten podle mě bude tím, kdo bude tím loserem toho demokratického tábora. A tak jsem to ale nemyslel, ale pojďme k té otázce. Jestli si myslíte, že když si vezmete první kolo vole prezidentský 2013, první kolo 2018, tak tam vidíte, že, já nevím, v prvním tom kole v roce 2013 vyhrál Miloš Zeman, který měl 26%, zhruba o 0,5% míň měl Karel Schwarzenberg. 24-23. Ano, nebo 24-23 dokonce, což jsou relativně nízká čísla. A za nima byli lidé, kteří měli 10, 8 a podobně. 16 a 16 měl Fischer i Dinsbier. Ale jo, je to tak. A teď jde o to, jestli a ta předvolební atmosféra tomu spíš napovídá, že se to bude koncentrovat u těch třech. No, už je po druhé hodině, takže už nevím, jaká jsou pravidla, ale už žádné volební rozhodování neovlivníme. Já si skoro i troufám říct, že to nebude okolo těch třech. Já si myslím, že to bude jízda dvou hlavních kandidátů a jestli si můžu něco troufnout odhadnout, tak Danuše Nerudová zůstane možná pod očekáváním řady jejich voličů. Čili pod 20%, myslím. To úplně neumím říct, jestli jako 20, 19, 21, ale čekám, že Babiš s Pavlem půjdou někam ke 30. Zajímavé, když se podívám jako na tu trajektorii těch trendů průzkumů, tak sice poslední průzkumy, co byly zveřejněny, tak Danuše Nerudové nahrávaly 21, 20, 22, to je tak nějak procent, ale když se to jako člověk propojí, tak to bylo takhle. A ten poslední týden před volbami, ta její kampaň mě strašně připomíná Piráty a Starosty před rokem a půl před sněmovými volbami. I skrz to, že... Až na tu poslední debatu. Jo, jenom si to můžu dotáhnout, ten argument. Spousta voličů prostě chce volit proti Babišovi. Jak před rokem a půl, tak teďka. Rozhodovali se mezi Pavlem a Nerudovou, to byla část těch nerozhodnutých voličů.
Pavel měl tu kampaň konzistentní, nebylo to žádný jako wow, ale bylo to jako pěkný, líbivý, konzervativní a říkal, chci porazit Babiše. Danuše Nerudová říkala, kandidu, protože jsem žena, chci reprezentovat sexuální menšiny, aby si všichni měli pěkně, což je jako pěkný. A jsem změna. Jako, a je to dobrý, ale ono to jako jde na, jako na city tomu jádrovému voličovi, ale ne tomu nerozhodnutýmu. A to přesně udělali. Je to třeba senátní kampaně, prezidentská, kde potřebujete 50%? Nebo klidně jako i sněmovní, pokud stačí 10-15. Sněmovní, jo, jako, ale jde o to, že ona prostě mluvila ke svým přesvědčeným voličům. A tady existuje s prominutím iluze toho, že je většinová poptávka po ženské prezidence. A to jsem slyšel během včerejška dneška v řadě médií, že prostě většinová poptávka po ženě prezidence. Jo, 30% společnosti opravdu chce ženu prezidentku, 80% by to nevadilo, ale důležitý téma, na základě kterého by se rozhodli někoho volit, to je třeba pro 15%. Petře, ty jsi tomu chtěl něco říct. Technicko mě hrozně překvapilo včera, že, a já se teda považuji za jako kardinální chybu toho štábu Danuše Nerudové, že ona včera řekla 20% úspěch. Že by byl 20% úspěch. To si myslím, že je úplná katastrofa. Tomu nevěřím, v jakém kontextu to řekla. No, v rozhovoru v televizi. Tady jako. Se jí, co by považoval za úspěch, no. Nebo jako jak a to považuji za úplnou proč, katastrofu. Proč řekla? To znamená, chci být poražena. No to nikdo nevíme, proč to řekla. Jako. No, ale já si myslím, že jediný důvod, proč to mohla říct, je, že mají průzkum, který říká 16. Jako. Nebo který říká 21, takže když by mi 20, tak může říct, dosáhla jsem svého. No, proto se ptám na ten kontext, protože to je nepochopitelný docela. V tomto typu voleb, já jsem to chtěl bych prohrát. No, nechápu to v kontextu ambicí postoupit do druhého kola. No. A jediné vysvětlení, tak já si souhlasím s Petrosem, co říkáte, že prostě pokud máte čísla, která vám říkají, že to bude dopadné. Z tohohle týdne, že jo? Nevíme, že jo? Oni budou vědět, že jo? Ty agentury, ty kandidáti tam dělají průzkumy. Tak když začnu od začátku ty otázky, co tu pršely, tak já myslím, že loser skoro v těchto volbách nebude, protože Nerudová, když dostane kolem 20, tak to je super. 18, 22, tak je to úspěch. Ona nebude jako Jan Fischer. Janem Fischerem mohl být před Vánoci, byl Janem Fischerem Petr Pavel. Špatná kampaň, klesal, Nerudová ho dojížděla. Dojela. Kulminovala, předjela asi. Předjela. Ona kulminovala příliš brzo a pak nějak neměla nachystaný ten závěr, kdy ta její kampaň byla jako neviditelná, Pavel trochu přidal. To a do kulminace přišla aféra, že jo? To bylo to prostě smrtelný. Jo. Jasný. Pak, ne, reakce na tu aféru to bylo. Pak ona je největší obětí tady toho systému komerčních televizí a vlastně i České televize mixu toho rozhodnutí těch televizí a rozhodnutí Andreje Babiše, protože když jste viděli tu poslední debatu, tak tam se ukázalo, že ona má mnohem větší politický instinkt než Petr Pavel, protože ona potom Babišovi šla, bylo to úspěšný, lidem se to líbilo. Jenom to bylo pozdě. A bylo to jenom jednou. Petr Pavel vlastně jako nejhorší výkon měl tady ten trojlístek. A pak ještě ta Nerudová udělala v poslední týdnu jednu chybu. Ona neměla jít do té debaty s Pavlem. Petr Pavlem, přesně. Ve středu na primě. Ona se mohla říct, podívejte se. Není tam. Tak to má jít Fischer jako třetí, nebo my se, a nebo asi nejlepší argument by byl, my se tady jako budeme demokrati řezat mezi sebou a on se nám bude smát. Petře, pro naše posluchače, čili ty říkáš, že neměla chodit do té středeční na primě a že ta čtvrteční den před volbami, už kde byl Babiš, byla příliš pozdě, že už tam byli lidé rozhodnutí. Ale v ní byla nejlepší. Jo. A co myslíš, že se stalo v tu středu, teda, když tam byla jenom s tím generálem Pavlem, podle tebe. Takže prohrála, ale jako my tady teď tak papírově říkáme, že ona jde dolů. Ale musíme si uvědomit jednu věc, já to vidím i ve svém okolí. To ukotvení ke generálovi a k Nerudový je natolik jako mělký, že jak se lidi mnohdy podle mě dneska včera rozhodovali po cestě do volební místnosti, tak může se stát něco iracionálního, kdy ona takhle nepropadne. Jako papírově se nám asi tady všem zdá, že ona skončí kolem těch 20 a on někde, já říkám u 26, někdo říká u 30, Pavel, ale může to být taky třeba naopak. Počkej, tak to říkáš jako hypotetickou situaci, nebo jestli to myslíš? Je to až jako druhá varianta, ale kdyby nastala, tak já bych z toho nebyl zase strašlivě překvapený, protože ta vazba těch lidí k těm dvou kandidátům je tak slabá, že se mohla překrýt ještě něčím, tam každý závan větru může jako změnit 3-4%. A jestli je teda pravda, že bude volební účast vyšší než ve volbách 2013 a 2018, hovořilo to by to spíš pro Danuši Nerudovou nebo proti ní? Vzhledem jejímu možnému postupu. To je otázka za milion. No, tak proto seš tady, proto jsme vás pozvali a... Protože ona na druhou stranu je vlastně jako míň nějak vyprofilovaná ještě než ten Pavel, který je teda jako generál, má tam ten škraloup
A ona má jako tu kartu žena, bych zase nepodceňoval. Když nevědí lidi, podle čeho se rozhodnout, tak dneska v západní Evropě, nebo v na západě tady, je nejlepší v politice být žena. Ona to úplně nevytěžila, ona není Čaputová, ale jako... Ani třeba, finská, estonská premiérka? To ne, ale furt je žena a proti ní je jako nevýrazný generál. Že? Já si myslím, že ty výsledky v těch sněmovních volbách, kde ten velký nárůst v Praze znamenal nárůst těch demokratických stran a v těch velkých městech podle mě už není takový potenciál pro nárůst volební účasti. Tam už není kde brát. Tak si myslím, že a když se podívám na výsledky třeba demokratických stran na tom venkově, tak si myslím, že tam jakýkoliv nárůst znamená Babiš jako bašta. Jo. Ten nárůst vlastně pak nemusíme řešit, jestli Pavel nebo Nerudová. Jo, tam si myslím, že oni už nemají kde brát. Ale kdyby šli nějaký lunetici, kteří vůbec nevědí, co se děje, tak se můžou nakonec rozhodnout nějak iracionálně. A lunetici podle mě si vyberou Fischera. V té demokratické části. To je absurdní. To tedy nevím. Já jsem včera absolvoval takovou facebookovou debatu o Fischerovi a už jsem tam pak nakonec musel jednomu váženému pánovi napsat, že jako týhletý mentalitě Národní fronty nerozumím, protože opravdu mám pocit, že minimálně na těch sítích to jelo tak, že jako kdo nevolí ty dva a nejlíp ono to momentum jako v posledních dnech, hodinách šlo opravdu k tomu generálovi. No, to chtěl se počkrtnout, jo. Tak jako volit Fischera bylo, že jste zrádce. A teď bylo zajímavý, kolik třeba poslanců KDU, kde jako vlastně to by měly být jeho koně, tak psalo, že budou volit Petra Pavla veřejně. Jo. To znamená, takhle. Že... A na druhou stranu znám spoustu lidí, kteří mi řekli v posledních dnech, já bych volil Fischera, ale on nemá šanci. No jo, co ale... si o tom myslíš, Miloši? S tím tím souhlasím, ale já tady bych byl jako přísnější k tomu kandidátovi samotnému. Jako, sorry, to není jako čaj britských gentlemanů opáté, to je prostě řežba, že jo, ty kampaně, ty volby. A jestliže Fischer celou dobu seděl s proměnitím se založenýma rukama a nic pro to nedělal, týden před Vánocemi vylepil plakáty, kde bylo jenom Fischer prezident 23 a úsměv, aniž by jakoby cokoliv řekl, dělení, nula. Jako proč já ho mám volit, jenom že se pěkně usmívá, nebo že má pěknou tyrkysou, to je barva, nevím, jako chlap nerozumím barvám, tak sorry, já tam nemám tu motivaci. A on se pak diví, že v průzkumech má 5-6% a je naštvaný na média, že ho nezvou do debat s kandidátama, co mají 25%. To je zajímavé. A dělají na tom dva roky. Já třeba rozumím tomu naštvání některých voličů i kandidátů, že byli rozděleni na dvě skupiny, ale jako když to je přeci normální, i ve volbách do poslanecké sněmovny, ne každý, kdo kandiduje, má zaručený místo ve studiu v debatě. Taky si udělá nějaký průzkum a udělá si nějaký threshold, nějaká linie, pod kterou ti kandidáti se řeknou, hele, sorry, vy máte tak malou šanci, že vás do té debaty nepozvem. A jenom proto, že tady je těch kandidátů 9 a pořád si říkáme, že nebo 8, pořád si říkáme, že to je jakoby umoderovatelný debata o 8 lidech, což si nejsem úplně jistý, tak pořád jako tam jsou. Ale co kdyby teďka kandidovalo 15 lidí? Budeme trvat na tom, že 15 lidí má stát v jednu chvíli na pódiu a během 2 hodin mají být v debatě? Ne, zjistili bychom, že to je nesmysl, takže by to nějak rozdělili. A ještě poslední větek, tyhle ty volby byly úplně jiný oproti minulým nebo těm předminulým v tom, že tady jako ta dynamika těch preferencí byla jako velice malá. Tady prostě se stalo už někdy v půlce října, koncem října to, že se oddělili 3 favorité a zůstalo 6 kandidátů okolo pod 5%, od 0 do 5. A to se nepohlo za celý 2 měsíce. Takže ve chvíli, kdy komerční média si to můžou samozřejmě dovolit, že to rozdělili tu debatu na 2 části, tak já vlastně to nemám za zlé a chápu to, protože ta situace na té scéně, na tom trhu byla tak jasně rozdělená, že tam jako nebylo kde s tím co udělat. OK, Fischer, kdyby byl na jednom pódiu s Nerudovou, Pavlem a Babišem, tak mohl mít třeba 12, a ne 5, ale... Já jsem neměl mít 12 nikdy. Jako byl jsem V jednom podcastu, co jsme měli, jsem citoval rozhovor Pavla Fischera pro E15, kde bylo to někdy v polovině prosince, kde se přiznal, že za těch 5 let, kdy se připravoval na tu novou prezidentskou volbu, tak se sbíral 1 200 000 na tu volební kampaň. A říkal to jako gesto své morální převahy, že není závislý na žádných miliardářích. A já jsem řekl, dovede si vůbec někdo představit, že by tohle někdo řekl například v Americe nebo někde jinde, že nebyl schopen oslovit různé společenské organizace, zájmové skupiny, které
lidi, kteří by mu na to vlastně přispěli třeba jako po 50 korunách a on se tím jako ještě chlubí. A potom ten deficit té volební kampaně chce hodit na veřejnoprávní média, že je tam zvou odděleně. Jasně, taky se mě to nelíbilo, dejme tomu, ale to byla jedna veřejnoprávní debata nebo dvě veřejnoprávní debaty a nebylo to podstatné, to gro těch voleb. Ne, jako samozřejmě není pěkný někomu už před volbama říkat, ty šanci máš, ty nemáš, s tím souhlasím. Ale jako tohle to není, to není chráněná dílna. Jako ve chvíli, kdy Hilscher i Fischer vedli kampaň de facto jenom tím, že chodili do médií zadarmo dávat rozhovory, sami se možná potkali jako s voliči, to zase jako nechci upřít to, že by vyjeli mezi lidi a věnovali tomu ten čas, ale oni nevedli kampaň tak, jak ji asi chápeme my, nebo jak ji chápou možná posluchači, diváci, že prostě bychom viděli jako opravdu nějaké akce, že by se nás snažili přesvědčit, proč volit. A já jsem viděl několik těch debat ještě v říjnu, v září a v listopadu a oni sami nebyli schopni říct, proč mají volit mě Pavla Fischera nebo mě Marka Hilschera proti těm jiným. Oni prostě řekli, pojďte volit demokratické kandidáty, aby jsme se měli líp. Super, ale jaký je rozdíl mezi tebou, Pavle, a jaký je rozdíl mezi tebou, Marku? Žádnej. Já jenom krátce navážu to, co říkal Petr. Já jsem říkal Bohoušovi, já jsem poslední týden jako pravidelně sledoval reakce na sociálních sítích na Hilschera a Fischera. A tam už poslední týden nebo 10 dnů, možná díl. Cokoliv tihle dva dali na svoje profily na Facebooku nebo na Twitteru, tak lidi vůbec nereagovali na to, co tam dávají. Jo, prostě jeden tam jako něco měl k Ukrajině, jeden tam měl něco prostě k něčemu jinému. Úplně mimo běžná komunikace mezi těmi kandidáty a jejich fans. A v zásadě se to rozdělilo na dvě skupiny. A bavíme se o tisících lidech. To není jako, že tam byli dva trolové, kteří je chtěli potrápit. Jako to byly tisíce, možná desetitisíce lidí, kteří se rozdělili na dvě skupiny. Jedni říkali to, co říká Petr, jako táhněte. A druhá půlka, zjevně jejich voliči, Bohuž dokonce říkal, že jim tykali ti lidi na těch sociálních sítích. A prosili je, aby odstoupili. A oni na to vůbec nijak nereagovali. A dokonce Fischer to vygradoval tím, že tam začal dávat tenhle týden příspěvky o tom, jako jak nebude odstupovat, protože něco, jako úplně jako nesmyslný jako argumentace. Přesně tak. A pak už tam úplně strhla, jako poslední týden už to bylo úplně šílenství, kdy už mu lidi jako s jménama, žádný jako přezdívky, s jménama mu říkali, tykali mu fajn, tak my tě už nebudeme volit do toho Senátu. Jako, prostě tohle už je moc. Myslím, že třešničkou na dortu byl jeho příspěvek po debatě na Nově, kdy on de facto pochválil Andreje Babiše jako jediného politika v té debatě a skritizoval Nerudovou s Pavlem. V tu chvíli to použil Andrej Babiš, samozřejmě. Dal to na svůj Twitter, jako, na své sociální sítě a prostě poděkoval. Ten Babiš by musel jako říct, hele, ze solidarity ti tam míč vracím, to bylo fakt. Ale mimochodem k tomuhle příspěvku Fischera, respektive Babiše, jo. To byla ukázka toho, jak Pavel Fischer je úplně odříznutý prostě od toho světa těch normálních voličů. Že vůbec nepochopil za celý ten poslední rok, vůbec nepochopil atmosféru v té společnosti. Protože já... Za pět let spíš. Nebo za pět let, jo. On vůbec nepochopil, v jaký zemi žije, on je prostě úplný lunetik, jako. Protože v takhle vyostřený jako situaci, kdy mu ti lidi 14 dní píšou, jako odstupte, prosím vás, odstupte, prosím tě, Petře, Pavle, odstup. Tak napsat pravdu na Facebook. On udělá tohle, dá to na ten Twitter, jako na ten Facebook. A ti lidi úplně explodovali, jako. Úplně explodovali, přestali ho úplně brát vážně. A opravdu, jako já si myslím, že to byla rituální sebevražda Pavla Fischera. Protože tohle, bez ohledu na to, co v tom bylo, oni mu neodpustí to, že vlastně to je arogance. Jako. To je arogance pro ně, za prvé, a za druhé, to jeho následné vysvětlování, že to myslel jinak a tak. Tak tím to ještě dorazil, protože ukázal, že on, který vlastně jediný silnější moment v té kampani měl, že je zkušeným diplomatem, vyjednavačem, prostě vlastně a aktivním politikem v Senátu, tak ukázal, že neumí pochopit elementární věci a že na to prostě nemá, jako jo. Protože tohle žádný normální politik neudělá. Ne, jako a to je taková ta situace, kdy se hraje fotbal, prohráváte 0-3, jste nějaký latinskoamerický tým, tak jdete a ty druhý prostě kopnete. Jo, a už nic nezměníte, jo. No fajn, ale pak nemůže čekat, že se tím senátorem stane znovu, jako.
To uvidíme, to je strašně předčasný. No, kousal, jak jsem měl ten fotbal, jestli to kousal ty protihráče? Suárez. Čím se možná vracíme k tomu, jestli Fischer může mít ten underdog efekt, jako tímhletím si ho možná docela úspěšně pozbyl. Počkej, Miloši, ale kolik měl Fischer? Fischer v minulých volbách byl na třetím místě. Neměl 10, podle mě. 9,5. On nebyl žádný underdog, to byl třetí v pořadí prezidentské volby a čekalo se za těch 5 let, že bude budovat nějakou volební kampaň, že bude upevňovat místo v té společnosti a třeba zautočí na to druhý postupový místo. A pokud už měl plán, že bude prezidentský kandidát, no, to měl od první tak měl celý těch 5 let, no 4 roky vlastně, to jsou 4 roky od toho, co je senátor, objíždět tu republiku, aby získal podporu i někde jinde než v té Praze, aby se tam vybudoval nějaký kontaktní místa, nějaký spolupracovníky, takovýhle by se nedělal vůbec nic. To je pravda, vůbec nic. To je pravda. Ale jako jedl chlebičky v senátu. Ještě jenom se vraťme k tomu, řekne, k tomu, že našetřil 1 200 000, no, k tomu, jestli ho odsoudila ta trojice nebo ne. Tam samozřejmě je to vina těch, kteří se do té první trojice nedostali. Ale musíme to podle mě spojit s tím, že máme jako extrémně nevyprofilovaný, že takový 2 Pavlové Fischerové jsou v té první trojici. Nic o nich nevíme. Šikovnější. A jsou prostě šikovnější a dokázali nabudit přesně tuhle tu atmosféru. A o tom ta politika přece je. Fischer, jo, to je, ale tím chci říct, a proto to říkám, že jakoby dopad toho, že se to pak rozdělilo na ty 3, je tentokrát jako mnohem větší, než kdyby tam v té první trojici, a v tom podle mě úplně ta paralela s těma sněmovníma volbama úplně nehraje, protože když vezmete 3 nejsilnější strany, tak to jsou jako nějaký kategorie. Ale tady se to prostě nějak rozdělilo a kdyby ty debaty probíhaly jinak, tak ten výsledek teď mohl být hodně jinak. A vidíme to na té Danuši Nerudové, která, protože se nikdy nemohla utkat s Babišem, tak pravděpodobně skončí třetí. A co je dopad? Co myslíme tím dopadem? Jako, že se bude sněhově nabalovat ta koule na těch 3? Nebo že jsou tam 2, podle mě, kandidáti v té další 5 nebo 6, který na to nejvíc doplatili. A to je přes všechno, jo, co tady padlo na Pavla Fischera, je Pavel Fischer, který mohl v těch debatách jakoby s Babišem držet krok. Nemyslím si, ono to nemá prostě. Má na to víc než ti 2, co tam byli. Ale oni byli natrénovaní, on prostě není ani televizní jako dobrý rétor. Jako, na to znalosti. Je, co by kdyby, prostě, jo, ale nevypadá dobře. Pak teda aspoň zkusím druhou věc, která už vám byla asi sympatičtější, a to je ta, že kdo, a Bohuš mi na to řekne, že by to nedokázal, ale kdyby jednou připravili Baštu, tak on mohl v jedné té debatě okopat Babiše. Před 15 lety. Před 15 lety, a nebo by za něj šel dvojník. Tak, to jo. Pak jsou různé zakázané dopingové prostředky, jak jsme viděli u některých kandidátů, volebních kafe, nebo prezidentů, které vždycky nabudí a oni pak vyšvihnou projev, takže jde to jako. I Bašta by se dal nějak připravit chemicky. Já bych jenom řekl, protože se vlastně furt točíme kolem toho tématu, jestli měli do těch debat zvát ty lidi nebo neměli. Jestli je férovej tenhle postup nebo není férovej tenhle postup. No, jsou tam zatím samý house numera úplný. Ne, teď už to bude definitivní, to je jasný. No. Ale ještě k tomu Petrovi, jak jsi říkal, že se mohl utkat Fischer s Babišem. Kdo by Babiše a jakým způsobem dostal do těch debat, když on tam nechtěl? Já jsem říkal, že ale to jako je to výsledek mixu rozhodnutí Babiše, který chytře do nich nešel, a toho, že se to rozjelo na ty 3. A proč se to nerozjelo na 2, na 4? No, to už je otázka. K těm debatám. Teda Babiš má 43% zatím. K těm debatám, jo. Na které si stěžuje nejvíc jako Fischer s Jošerem hlavně, že jo. Já jsem o tom mluvil s dcerou, která je teda 23, a ona mi říkala jako zajímavý názor, že vlastně celá ta příprava, celý ten systém té volby, který vlastně končí tím vítěz bere vše na konci, je zvláštní a vlastně špatný, protože tím, že nemáme klasické primárky, tak zatímco já v podstatě s Bohoušem tvrdíme, že primárkama je to první kolo, tak ona říká, ne, primárkama není první kolo, protože volič nemá čas jako vytřibit si myšlenky, a není možné, jako nefunguje. Mezi prvním a druhým kolem. Ano, za prvé, protože tam už volí, že jo. Ne, před prvním kolem. Ano, nemá možnost si vytřibit myšlenky mezi prvním kolem, protože primárky fungují tak, že jsou kontinuálním procesem, kde kandidáti odstupují bez toho, aby byly ty volby ještě, že jo. Když to ona tvrdí, že u nás vlastně nahrazují ty primárky ty průzkumy. A že to, že si ti lidi
jako Fischer a Hilscher to nedokážou akceptovat. Je prostě jejich problém, protože nebyli schopni v těch průzkumech se prosadit, nevedli tu kampaň, neupozornili na sebe vůbec ničím a to měli velký náskok, protože seděli v Senátu a ten princip těch primárek, tak jak je třeba v Americe, umožňuje přesně to, co my nemáme, to znamená postupem času se to velké síto, ten trichtýř se zužuje a ti lidi mají možnost si utříbit myšlenky a zakopávat příkopy. My jsme v situaci, kdy vedeme válku mezi těma kandidátama až do toho prvního kola a pak chceme po těch voličích, aby si úplně překlopili to myšlení během dvou, a šli, během dvou týdnů a šli do druhého kola no. volit někoho, proti kterému jako, proti, vlastně proti kterému hlasovali. To znamená, to je ten problém těchto voleb a tím, že je roztříštěné to voličské spektrum na té, vlastně na obou dvou stranách, ale na té jedné mnohem víc, na té demokratické, tak i to šíleně oslabuje, protože neodstupují ti kandidáti v té volební kampani. Jako, oni prostě měli odstupovat, protože mít preference 14 dní před volbama 3%, nikoho neopravňuje fakt kandidovat. To je prostě jenom jako masturbace na senátní volbu. Jako. Samozřejmě to je tam víc věcí, je tam víc věcí. Jedna věc je, a to jsme řešili i ve čtvrtek v Sono s profesorem Balíkem a bavíme se o tom často tady s Petrem Sokolem, že ten, já tomu říkám, samovýběr těch kandidátů na ty prezidenty by měl podléhat ještě něčemu. Například, že by, a teď neříkám, že by to mělo být dáno zákonem, ale že by měly probíhat ty takzvané primárky v rámci nějakých politických stran, že by se sešly v nějakých velkých místnostech, jako je Sono, že by se tam přišli nejenom členové strany, ale i registrovaní příznivci a nějak by například ta strana o tom hlasovala takhle v tomhle rozšířeném grémiu o nějakém svých kandidátech. To je jedna věc. Druhá věc je, že když už to takhle je, tak my jsme okopírovali ten volební zákon z Francie. Petr Sokol hodně sleduje Francii a ty prezidentské volby, kde se takhle konají už od začátku 60. let. Tak jak je to v té Francii, kdybys to mohl popsat? Jenom technickou na tebe, Bohuši. Ano. Ona s tebou vlastně souhlasí. Anička, která mi to říká. Ona říká, ten výběr těch kandidátů musí být mnohem delší. No jasně. Aby ti voliči akceptovali to odstupování, aby se dokázali vytvořit lojalitu vůči těm, kteří tam zůstávají. Když nejseš schopen vyprodat sály ve 14 krajských městech, tak to je signálem naplnit. Tak to je vlastně za účast v těch primárkách se v mnoha zemích teď platí zase na druhou stranu. A, ne, jenom a 5 euro. Jako, jasně, v té Americe to funguje mnohem líp, pokud tam jste zrovna z Iowa nebo z New Hampshire. Ale je tam půlroční pauza mezi koncem primárek. V podstatě, přesně. Kde se musíte osvědčit jako to si myslím, proč třeba dobrý kandidát. Tohle to je naprosto validní argument, to, co říká vaše dcera a naprosto s tím souhlasím. Mně přijde ale možná zásadnější právě to, že máte 2 týdny na to, abyste se smířili s tím, že váš kandidát nepostoupil. Teď. Přesně, jako ode dneška tady bude mít, já nevím, polovina voličů. Zrzení voliči, jasně. Polovina, ne, třeba čtvrtina, nebo nevím, teďka plácám, možná polovina voličů bude mít čas na to, aby prostě si řekli, OK, můj kandidátka nepostoupili, tak já teďka si začnu vybrat mezi jedním a druhým. Jenže prostě ty 2 týdny jsou strašně krátký, navíc budou vyplněny totálním jako negativitou a lžima a jako vším jako hnusným kdáním na sebe. A v tu chvíli si najít jako nějaký vazby k těm kandidátům a říct si, hele, tenhle vlastně je mi relativně sympatický, když jako budou uprostřed ty mediální mely, protože za 2 týdny prostě nic jiného se nestihne. A ani ti kandidáti nemají často jako proto, strávit, že jo? Proto jsem vlastně říkal už od začátku, nebo letošního loňského roku, že krom toho, kdo postoupí do druhého kola, tak je strašně důležitý, s jakou podporou z prvního kola. Protože pokud tam postoupí plácnu Babiš ze 40 a kdokoliv druhý z 20, tak nemá šanci, i kdyby se všichni sjednotili, prostě to tak jako za ty 2 týdny dát dohromady. Pokud postoupí s vyrovnanými preferencemi, tak ta šance je výrazně vyšší, že on už nebude muset tolik voličů přemlouvat, hele, to jsme si, pojďte mě teďka volit, ale bude se moc víc soustředit na tu kritiku toho protikandidáta. Tak Petře, ty stěl. Tři věci. Jednak ta Francie, po tý budu mluvit málo, tam je to prostě tak, že si lidi na tohle, co popisujeme teď jako těžkou psychologii, zvykli, protože to trvá od 60. let. Poláci si na to zvykli, protože to tam trvá od roku 90. Prostě u nás se začíná a cesta by z toho byla. A zvykli na co, prosím tě? Na to, že prostě volíš Baladýra v prvním kole a prohraješ, on blije na Širaka, ale pak v druhém kole jdeš volit Širaka a jsi úplně v pohodě.
Jo, protože jsou to prostě kluci. Že si stejný... vlastně vybírám dva už před prvním kolem. A ono hlavně, ono jakoby tohle nakonec stejně překryje ta nenávist tomu kandidátovi na druhé straně. To je jeden moment. My jsme teď, já jsem o tom dokonce napsal článek do Reflexu asi před třeba měsícem a vůbec na něj k mému zklamání nikdo nereagoval. My jsme teď byli... Tak můžeme reagovat teď, můžeme počkat, jak jsme to řekl. Teď byla ideální šance pro to, aby se zorganizovali v tom vládním táboře primárky, takový jako byli v Bulharsku v 90. letech, kdy tam bylo, tehdy byli dva silní kandidáti té pravicové strany, tak se udělali primárky a ne takový, jako popisuje Bohouš, ale takový, že se normálně jako volilo, každý mohl jít volit, zaplatil, tam se ani neplatilo, ty strany to zorganizovaly a šlo se volit jako v normálních volbách. A to přece, kdyby se tady udělalo, tak dneska bychom měli Petra Pavla, Danuši Nerudovou nebo někoho jiného jako jediného kandidáta. Oni by museli podepsat, že s tím souhlasí a pak to dodržet, ale vlastně se tady dali zorganizovat občanský primárky. To je důležité. Teď to zapadlo, ale tak já to tam mám, mně to vyšlo, takže to za 5 let bude aktuální. Pokud teď Andrej Babiš zvítězí, zatím má 42%, tak ve vesnicích, to bylo for. Ale pokud Andrej Babiš nakonec za 14 dní zvítězí, tak už příště se ty primárky snad udělají. Protože to bude jediná cesta, aby se zabránilo tady tomu, že se teď rubou ti kandidáti a část těch voličů z toho bude otrávená. Jestli zase vyhraje Česko B, tak do příštích prezidentských voleb už musíte jenom jeden kandidát. A kdo ty primárky bude dělat? No tak jako v normální fungující demokracii máme 5 partají, plus zorganizovala strana. A nebo přece ale těch 5 stran, oni na nikoho neukázali, to oni podle mě by jim to teď nevadilo. No, ale kdyby se udělali primárky těhle 5 jako stran. Jakože Pirátu, Stanu, no, vládní plus koalice. Spolu. Jo. No jasně. To všech 5. No jasně. No, jinak by to a jak by ty primárky probíhaly? No tak, jak bylo referendum o Miloši Zemanovi v sociální demokracii? No muselo by se to líp zorganizovat. No. Muselo to jako něco podobného. Nabudit dojem, ano, že máte v každý čtvrtí volební místnost ve strany. A kdo může hlasovat? Strany. No každý, kdo přijde. Nebo ve Francii, když se volí předseda strany a volej ho příznivci, tak zaplatíte 5 euro, ale... což je obrana proti tomu, aby tam nešli ti druzí. Jasně. Což se třeba v Americe v těch primárkách běžně děje, že chodíte hlasovat k těm druhým, abyste jim zvolili co největšího extremistu a pak jste ho zařízli v těch hlavních volbách. Jo, takže něco by malýho byste zaplatil a šel byste rozhodnout, koho vyberete. No? Jo, ale já si třeba myslím, nebo mě by zajímalo, co si myslíte vy, udělali bychom ten krok, že teda primárky jo. Dohodlo by se těch 5 stran, dejme tomu. To si ještě všechno dokážu představit. Ano. Ale nedokážu si představit, že stranický sekretariáty a politici těch stran by souhlasili s tím, že by to bylo lidové hlasování a la Piráti. Jako. Já myslím, že souhlasili před tím, že chtěli si přece výborně umějte ruce. Ale oni by chtěli stranický hlasování. Ještě zapomínáme ale na jedny aktéry, a to jsou ti kandidáti. A tam si nedovedu představit, že oni by s tím souhlasili. Protože jako mít proč teďka jakoby vládní strany nepodpořili jednoho kandidáta? Protože zahádali ty partaje mezi sebou, protože, že jo? No, protože ty kandidáti o to až tak úplně nestojí. Oni jako nepotřebují být spojováni s vládou, která je jako extrémně nepopulární. A může se bavit o tom, jako... To je jako neověřená teze, který všichni věří, ale nevíme, jestli to tak je. Kdyby vystoupil před třema dny premiér dobře, tak a ještě teď jdeme všichni proti tak, Andreji Babišovi volit toho tak a toho, já to zkusím naopak, tak by to na tu kampaň mělo vliv. Tak já to zkusím naopak. Proč tedy tak moc se Babiš snaží přirovnat ty kandidáty k vládě? On ví, že těm kandidátům to nepomůže. Dobře, ale my stejně jedeme do druhého kola za 14 dní. A v nich se prostě ty dva světy čelně střetnou. Ale oni nejsou oddělení zdí. Vládní má jako víc, anebo má míň. Ale oni nejsou oddělení zdí. To je ten náš spor. Ano. My si myslíme, že spíš jsou, a ty si myslíš, že nejsou. Já tak, si myslím, výborně. Že, jakože, a za chvíli si zjistíme, jak to je. Samozřejmě tam jako není, já nevím, 30% lidí, co by jako pendlovali se má tam. Ale ve chvíli, kdy prostě v minulý prezidentský volby rozhodlo 150 tisíc hlasů, kde tam ten rozdíl byl jako velice malý, tak ono opravdu pak jakoby, já nevím, 5% voličů ano, kteří se rozhodnou jinak, jako může udělat ten rozdíl. Jo, a stejně tak samozřejmě pak 5% voličů spolu, kteří k volbám třeba nepůjdou, samozřejmě, jakože jo. Ale není to úplně tak nepropustně. Já teda na široký primárky třeba 5 stran jako moc nevěřím. Ale myslím si, že třeba v rámci koalice Spolu by se nějaký takovýhle předvýběr mohl udělat. A vůbec jsem nepochopil, respektive pochopil, protože to jsou jako, pak už tam do toho vstoupily partajní zájmy. Jo. Proč podpořili 3 kandidáty? Jo? Tak jako, já si myslím, že oni chtěli podpořit Petra Pavla a Danuši Nerudovou a lidovci přišli prostě s Fischerem. Jako chápu, a pak to takhle bude vypadat. Taky to vidím tak, no. Tak pak to takhle dopadne, že jo. Ale, nebo možná lidovci a kus nějakého jako křesťanského křídla jako v ODS, jo. Ale to si myslím, že byla první chyba Spolu, kterou udělali. Že měli si jako aspoň na těch sekretariátech nebo v tom vedení těch stran jako říct,
racionálně, jako jaké jsou ty šance. A toho Pavla Fischera tam nepouštět, jako jo. Nebo aspoň nedávat tu podporu. Protože to bylo od začátku jasné, že to je špatně, jako. To je tak, že děláte politiku srdíčkem, no. No tak ale jako politika srdíčkem dvakrát zvolila Miloše Zemana. Já souhlasím. Dneska, teď to vypadá, že zvolí prostě Andreje Babiše, jako jo. Tak a dělají... Pardon, Petr má první výsledky. Ne, tak oni už nějaký jsou, ale už máme sečteno 4%. A to znamená, to jsou ty nejmenší vesnice. Můžeme se těm výsledkům smát, ale je tam podle mě jedna důležitá věc. Bourák těhle voleb, Černý kůň, Jaroslav Bašta, má v obcích, který mu nejvíc seděj. 4,77. A Andrej Babiš 40,1. To znamená, že kdybych teď si měl sázet, tak bych dost jako kvalifikovaně vsadil na to, že Bašta žádný Černý kůň nebude. Že to pro něj skončí hodně ošklivým výsledkem. A že mu ty hlasy sebral Andrej Babiš. A že mu je sebral Andrej Babiš už v prvním kole. A druhou věc, kterou tady vidím, tak vidím, že se gro těch demokratických voličů rozdělilo úplně stejně jako ve sněmovních volbách. Na Spolu a Pirstan. Rozdělili se takhle v těch nejmenších obcích. Tam podle mě ještě pánové, vždycky musíte říkat, co vidíte, aby naše posluchači... Vidíme 30% pro Petra Pavla a necelých 14% pro Danuši Nerudovou. S tím, že víme, zase z průzkumy, a samozřejmě jsou to průzkumy, které byly 14 dní týden před volbama, takže jako tyhle dva kandidáti budou získávat na konci. Ano, ale Petr Pavel výrazně víc, jako Praha byla Pavlova. Jestli se tam jako stal nějaký posun, nevěřím tomu, že velká část voličů Pavla, kteří zvažovali Pavla. Ale otázka je si v poměru 2:1. To už si nepamatuju. Teď je to 2:1 a to si myslím, že se sníží, jo, protože prostou, ale myslím si, že prostě spíš Pavel. Ve prospěch Pavla. Že Praha bude ve prospěch Pavla. Jo. No to je to, co říkám teďka. Pak no, ale v tom případě neplatí ten souměr s tím Spolu a Pirstanem, protože jako ty sociální liberálové STAN a Piráti jsou v těch největších městech vždycky silnější, když jako zažívají provar jako v minulých sněmovních volbách. A co z toho zase vyplývá? Musíš pro diváky to vždycky zase zopakovat. Takže no, já bych si myslel, že Nerudová z těch 14% půjde nahoru, jak se ty obce budou zvyšovat. Neříkám, že se zdvojnásobí, ale bude se šplat k těm 20. A u Pavla uvidíme. Jo? Možná je voják pro demokraty na vesnici přijatelnější než voják pro demokraty ve městě, ale to uvidíme. To podle mě teď, jak já zastávám tu tezi, že to je tak mělce jako rozdělený mezi něma, tak uvidíme. Ale... No ale jako na 4%, teda já nevidím jako prolomení bariéry z AB, A vidím tam to, co říkáš. Musíš ještě to říct. Já vím, že to je ošemetný, ale Česko A, Česko B voličsky, jak se tady vyprofilovali, dejme tomu Česko A je dnešní vládní koalice, Česko B opozice. Nikdo nepřeskakuje zatím. Ale přesně tak, protože takhle nabíhaly i volby do sněmovny. Podobný poměrek a myslím, že to směřuje k tomu, co říkal Petr na začátku. 2,6 milionů a 2,3 milionů. A bude prostě zázrak, když prostě tam někdo přeskočí jako z jedné strany na druhou. Zatím to tak, já si pamatuju, jak takhle úplně podobně nabíhaly jasně, jako volby jako, do sněmovny. Jo. Jenže tady máme pak tu výhodu, nevýhodu toho druhého kola, kdy prostě se nastaví nová témata, pravděpodobně, a to zase souhlasím, že jedním z těch hlavních témat bude pomoc Ukrajině. Babiš se to bude snažit rámovat jako vojenskou pomoc Ukrajině, ale jo. A je otázka, jak moc to zvládne Pavel ustát, případně přerámovat na humanitární pomoc Ukrajincům. Já teda chci říct jednu věc, já jsem si tohle myslel taky. A pak jsem viděl poslední video Andreje Babiše, které kopíruje volání Českého rozhlasu v květnu 45. Jo. Dokonce používá stejné věty. A on to celé postavil v tom posledním videu. Já jsem si myslel, že půjde tady ten mír. A on v tom posledním videu otevřel jako téma, oni mají všechno, mají sněmovnu, vládu, senát, všechno mají a vy nemáte nic, pojďme jim sebrat hrát. A to je efektivní, protože to se slyšel od řady lidí, kteří právě nejsou ani zdaleka příznivci Andreje Babiše, tak tuhleto retoriku přejímají a právě na základě tyhleté retoriky zvažují, že ho budou volit, protože prostě, a tam je zase otázka, jak moc se podaří Pavlovi přesvědčit voliče, že není čistě vládním kandidátem, že je nějak nezávislý, což je jako extrémně složitý ve chvíli, kdy proti vám jako populisticky někdo piští, je to vláda, je to jo, vláda. Ale je tam ten emotivní apel, fakt to celé začíná, volám občany České republiky, volám občany Čech, Moravy, Slezska, prostě, jo, je tam tohle, jako.
Což jako samozřejmě tady od toho estebáckého udavače jako fakt zní úplně fantasticky. Jako. On opravdu mluví jak Gottwald. Jako. Hmm. A trošku se bojím, že na ten venkov, který obecně k tomu ovládání té politiky Prahou jako má odpor, teď on jim řekne, vy nemáte nic, oni vám všechno sebrali a teď budou rozhodovat o vašich životech, vy trpíte, vaše země trpí, tak já vás volám do zbraně. Jako. Tak tenhle mobilizační apel ještě s použitím toho slovníku, toho rozhlasu z toho roku 45, podle mě na ten venkov jako bude fungovat. Jo. A on bude mít ještě jednu výhodu, zatím se zdá Babiš. Je možný, že ho ten Petr Pavel ještě dojede a půjdou do toho skoro ze stejné pozice. Je pak, to možný, já si myslím, že nebudeme 40 Babiš. Pak, ne. Pak by to bylo složitější. Ale teď, jak to vypadá, tak to strašně kopíruje tu situaci z voleb před 5 lety, kdy si spousta lidí říkala, sečteme si všechny proti Babišovi, dosčítáme se čísla 54, já jsem to dneska ráno počítal. A Zeman už nemá kde brát. On letos má 5% baštu navíc, ale on vlastně jako sám se svýma voličima může vyhrát jako Zeman minulé. Protože nikdo, nevěřte tomu, že hlasy, pokud, jak to teď vypadá, propadne Nerudová a Fischer, takže to u nich bude 100-0. Nebude. Hilscher taky nebude. Hilscher, to znamená jako posčítat to bude... Jako, pozor. Babiš s baštou potřebují dohromady mít 40%, aby to měli jako v suchu. Když to bude mezi 35, protože Zeman měl minule 38, ano. Když to bude kolem těch 38, tak to vypadá pro Babiše nadějně. Když to bude 35 Babiš, tak furt ještě má šanci, protože tam zůstává ten bašta a ti půjdou všichni. Jasně, Trikolora, všichni půjdou za ním. Protože tohleto volání přesně tak. Jim mluví z duše. Ale je tam ještě jedna důležitá věc, která podporuje to, co říká Petr. Co po tom prvním kole? Jako já nevěřím na to, že oni jednoznačně podpoří všichni, jako ti propadli kandidáti, že podpoří toho Petra Pavla, protože když sleduju, jako jak se chovají lidi, kteří organizují kampaň pro Hilschera, tak oni už 3 dny jako na sítě dávají prostě headliny, že když bude v druhém kole Petr Pavel, Andrej Babiš, tak oni k těm volbám vůbec nepůjdou. Jako jo. A to jsou lidi, kteří řídějí tu kampaň. Jo. Takže jako s Hilscherovýma hlasama bych jako ani moc nepočítal, jo. Tak ono ty 2-3%. No jasně, ale budou rozhodující. Ty budou rozhodovat jako. Ty budou rozhodovat. Tak ani minule to, že a jestli se Pavel Fischer bude chovat stejně alibisticky jako minule jako jo a bude vyprávět něco o tom, že potřebuje nějaký podmínky si probrat jako s Petrem Pavlem a bude blábolit tady tyhle jako keci, jo. Tak prostě ti voliči jako vychladnou a buď nepřijdou do toho druhého kola, protože on jim tím dá signál, že si není úplně jistý, jak to s tím kandidátem jako je. Takže půlka z nich odpadne, tak jako minule, že jo? Kdy tam jako půl dne lavíroval, jestli vůbec se sejde s tím Drahošem a že on by si s tím chtěl vyjasnit nějaký programový projekty, prostě úplně bláboli, jako. A tím samozřejmě ochladil část těch voličů a ti prostě nepřišli, že jo? S tím naprosto nevěděli přesně, jak si tohle mají přeložit a vycítili z toho, že Pavel Fischer má zásadní pochybnosti o Drahošovi. Jo. A už je pak nepřesvědčil tím, že jim řekl, běžte ho volit. Jako. A nebo to ještě horší. Ne, já jenom jako chci říct, že s tím souhlasím, jo, že ochladnou nebo neodpadnou, ale nebude to až takový problém jako při 5 lety, protože neochlade polovina z 10%, ale polovina z 5%. Což pořád jako samozřejmě může být jako zásadní, ale, jo. Ale jako myslím si, že před těmi 5 lety to byla víc Mission Impossible, než je teďka. Ale fakticky minule nerozhodlo 150, ale 75, že jo? No pokud přijmeme, že by šli volit toho druhýho. No on vyhrál o 150, ne o 150 víc, no. A kdyby půlka těchto voličů volilo jinak, tak je prezidentem prostě Drahoš, že jo? No. Jako matematicky ano. Ale matematicky. Ale já jsem chtěl říct, že to ještě horší. I jestli Pavel Fischer, Marek Hilscher, už jedou na motorkách do štábu Petra Pavla. To jedou, jo. Aby tam pokud. Pokud, a to nejedou, a to nevěřím. A i kdyby, a skandujou tam generál, tak je stejně 100% těch voličů neposlechne. Jasně. Takže tady ten scénář, který jste teď popisoval, že kdyby se Fischer choval jinak, tak by byl Drahoš prezidentem, je jako, to je utopie. No, ale on se ani takhle nechoval. Nechoval, no, ale kdyby se choval, tak by se to nezměnilo. Fajn, tak jenom chci říct divákům, kteří přišli teď, že sledují livestream podcastu Keci a politika. Našimi hosty jsou politologové Miloš Gregor a Petr Sokol. Máme první výsledky, které říkají, že asi jsou 4% sečteno.
Na malých vesnicích má Andrej Babiš přes 40% zatím. 13%. Už nám přišli další hosté. A já je půjdu pozdravit. Které za chvíli přivede Petros, ale hlavními našimi diskutéry jsou tady oba pánové politologové. Ti zatím půjdou načíst ty předběžné volební výsledky ze serveru Českého statistického úřadu a pak se za dalších 20 minut k nám vrátí. Tak ještě chvilku rozeberte tady tohle téma, protože to si myslím, že je zajímavé. Já jdu pozdravit ty nové hosty a pak jednoho z nich přivedu. Bohuž zůstane zatím. Bohuž zůstává. A nebo oba dva ne, přiveď. Po jednom je no. Tak se s nima prostě domluv. No. Schválně, krása. Petros nezhodil... Ne, jako, zhodil kameru jako já, takže můžeme pokračovat. To jsou samozřejmě věci, které vychází čistě jako v ideálním matematickém světě a dokonce ani Karlu Janečkovi by možná nevyšly tak pěkně, jak my si to kreslíme. Ale jestliže prostě při těch minulých volbách, a já teď nevím, jaká byla ta čísla, ale polovina voličů Fischera volila nakonec toho Drahoše, tak přesně, kdyby ta reakce byla rychlejší, tak ta polovina, co ho nevolila, a z těch by se rozhodlo třeba procento toho Drahoše volit, no tak to procento by mohl být ten rozdíl, kdy mohl ten Drahoš dotáhnout toho Zemana. No krem, tam dneska, stačilo 75 tisíc hlasů jinak a dneska, Drahoš by byl prezident. Musel by přejít z jedné strany na druhou, by muselo být 75 tisíc. Dneska si nejsem, nebo dneska jakoby ta síla těch kandidátů, co tam postoupí, vyjma Danuše Nerudové, ta bude mít tu velkou sílu, tak už není taková. Prostě tam těch voličů, samozřejmě, že budou muset bojovat Pavel. Jak to myslíš, že není taková ta síla? No, protože Fischer pravděpodobně, nevím, jak to dopadne, ale pravděpodobně nebude mít 9,5% a Hilscher nebude mít 8 nebo 7, nebo kolik měl. Jasně. Prostě tenkrát to bylo 16-17% dohromady. Ano. Letos to bude dohromady maximálně 10. Takže samozřejmě Pavel bude potřebovat ty jejich hlasy, ale nebude potřebovat od nich jako toho tolik, protože bude potřebovat tu podporu od Nerudové. A tam bude podle mě mnohem zásadnější to, jak ona se k tomu postaví, jestli s tím počítá, s tou situací, což, jak jsme se bavili na začátku tohohle vysílání, tak její vyjádření, že 20% považuje za úspěch, mně jako přišlo už jako nějaký náznak toho, že je smířená s tím, že do toho druhého kola nepostoupí a uklízí si tak trošku jakoby to hrací pole pro to, aby mohl říct jako 21%, výborně to na očekávání, moc děkuju a teďka prosím, kdo můžete, podpořte Pavla. Na druhou stranu ona bojuje o svou další politickou kariéru, protože já nepředpokládám, že by se plnohodnotně vrátila do toho univerzitního provozu, a nejspíš se bude účastnit nějakého jiného typu voleb, ať už senátních nebo jakýchkoliv jiných. A jestli dnes se nebo zítra nevyjádří jednoznačně a dvojsmyslně, jak to může ohrozit její další kariéru politickou? Toho já neumím odhadnout ani říct, protože nevidím jí do hlavy. Trošku si troufám říct, že její mimo politická kariéra, a teďka při všem respektu jako k těm pánům, ano. Ale její mimo politická kariéra je možná zajímavější, než byla u Fischera a Hilschera. Takže ona jako... Ta akademická, myslíš, tak, jo? No, jako, že když si srovná jako být v Senátu, tak pro ní v tom, že teďka byla rektorkou a všechno to, ten Senát možná není tak zajímavý, jako mohl být třeba pro Hilschera a Fischera. Jako... Nevím. Pak nemá jiné možnosti. Pak může samozřejmě počkat do konce příštího roku, kdy jsou krajské volby a tak dále a tak dále. Petře, máš nějaké nové výsledky? Ano, tak zatím se to úplně neposunuje od toho, že Babiš má 39% a... Takže Babiš šel o 1% dolů. To taky bude mínusu. A díval jsem se na výsledky tam, kde to znám, na Prostějovsku, tak je zajímavé, že v takových těch lidoveckých oblastech má Pavel Fischer nadprůměrné výsledky. A nemá tam ve městě Prostějov je sečteno jako tři okrsky a tam nemá úplně jako špatný výsledky ten generál Pavel, který ale tam sloužil, tak ještě uvidíme, jestli to je nějaký městský trend. Je to vojenské město z části, je to historicky vojenské město a do dneška, takže... Já si přiznám, že mě třeba jako nerdovsky bude trošku zajímat Ostrava, jestli tam bude schopný Andrej Babiš udělat výrazně nadprůměrný výsledek, anebo právě ta vyjádření pánu Macury a Vondráka s tím nějakým způsobem. Miloš naráží na vyjádření ostravského primátora, ostravského hejtmana, která dali tento týden, že nebudou volit Andreje Babiše a bylo to široce medializované. Na to můžu odpovědět. Tam je sečteno víc než ve zbytku země, tam je sečteno 15%. O Ostravě v Moravskoslezském kraji. Moravskoslezském celkově. A zatím tam má Andrej Babiš 47,91. Jsou to samozřejmě ty menší obce, ale jako výsledek to je takovej, kdy se ukazuje, že oba
severomoravští Brutové by měli vyskočit z okna zřejmě, no. Tak přece jenom, nevím, jestli vyhlas pánu. Myslel jsem pana Macuru a pana Vondráka pro posluchače. Jasně, ale jako přece jenom to bylo menší okresky, takže to asi nebude Ostrava úplně a nevím, jestli zrovna slovo pana Macury má jako zvuk v celém Moravskoslezském kraji. Petře, ale vzpomínáš si, když před 10 lety a před 5 lety pozoroval tady tyhle ty průběžné výsledky, byly tam takhle velké počty pro někoho z kandidátů, nebo pro Miloše Zemana konkrétně? Mně to připadá, že Miloš Zeman a Andrej Babiš zatím jsou hodně propojení. Jinak v Ostravě je sečteno 15% okrsků a vyskočit z okna by měli, protože tam Andrej Babiš má 46,48. Jsou to asi nějaké jako menší části Ostravy, takový polovenkov, ale vzhledem k tomu, jak vypadá Ostravsko, tam moc venkov, nevenkov není, tam je to všude podobné, všude jsou havíři, to znamená, nevypadá to teda na to, že by pan Vondrák byl v pondělí premiérem. Ne, tak tam je samozřejmě, že Andrej Babiš asi v Moravskoslezském kraji vyhraje, nebo jako je to pořád jeho bašta, takže jako nepočítám, že by vyjádření ať už Vondráka nebo Macury udělali jako totální game changer a vyhrál by třeba Petr Pavel, jo, najednou v Moravskoslezském. To jako to ne, ale já nevím, jestli teďka Ale v tom Moravskoslezském kraji tam jako Babiš nebo ano, respektive bývá schopen získat 10-15% nad celostátním průměrem, že jo, jestli tak nějak dobře vybavuju. Tak na to jsem zvědavý, jestli to pořád bude nad tím průměrem tak velký rozdíl, anebo to bude třeba nad celostátním průměrem třeba. Tak mapa podpory Andreje Babiše zatím vypadá úplně jako mapa podpory, ano, silný Moravskoslezský kraj, Jeseník, no tak odpovídám na vaši otázku, jako, jo, která mě připadá. Myslíš, že se aktivizuje zemanovský voličský svět, nebo zemanovská voličská koalice před 5 let a před 10 let? Ne, ta mapa vypadá v České republice, ač tomu některý lidé nevěří, stále stejně. Když se podíváme teď, kde je Babiš silný a kde slabší, tak silný je v Sudetech, Moravskoslezský kraj, Ústecký kraj, Karlovarsko, Tachovsko a nejslabší je v takovém tom pásu Liberec, Trutnov na jedné straně, ku Praze a na jih do Českých Budějovic. A já se dělám teď na Jihomoravský kraj, kde je sečteno necelých 14%. A Babiš tam má 37 a Petr Pavel 30. Necelých 31. Což takovýhle výsledky nedělají, tam dělají podle mě lepší výsledky hnutí ANO. A to je velký volební kraj. A to se pořád bavíme zase o těch menších okrscích. Jihomoravský kraj nebo Brno? Jihomoravský kraj. Tam a tam budou sečteny obce zejména možná na Znojemsku. A Znojemsko je jako, já se omlouvám, já jsem ze Znojma, tak snad mě místní neukamenují. Znojmo jsou takové trošku jako Sudety sociodemograficky, s tím, že to je hezké město s vinicema a všechno jako krásný. Čistý Sudety to jsou. Ale sociodemograficky jsou to prostě Sudety. Přímo v Brně sečtených necelých 6 a je to 39,7 Petr Pavel a 30,6 Andrej Babiš. Hmm. Co tomu říkáš, Petře? Tady tomuhle brněnskému předběžnému výsledku. A Nerudová, pardon, ještě a v Brně venkovi to obrácení. A Nerudová, ano, to je důležité. Nerudová 16, Brno venkov. Odkud ona pochází, protože je z Kuřiny. 14, Brno město 15. Hmm. Tak na Znojemsku má zatím teda Babiš 45, takže to ukazuje, že je na tom dobře. A my si na té jižní Moravě ale musíme uvědomit jednu věc, že tam je vždycky nějaký ten křesťanský volič, který, co mi zatím ukazovali malý vesnice na Prostějovsku, nadprůměrně volí Fischera. A to jsou ti voliči, který i kdyby Fischer tetil na motorce, metal kozelce a byl v uniformě, skandoval generál, tak to jsou takový ti jako klasičtí lidovečtí voliči. A ti ale v druhém kole nechodí 100% volit nějaké jako liberální kandidáty Spolu. To vlastně, že oni byli ve Spolu, tak tam oni měli svoje, volili pro sebe, ale tihletí lidi nepůjdou volit. Ale Petr Pavel není liberální, přesně nedá. Není, ale je otázka, jestli budou volit Kovaříčka nebo Kováře. Že? A tím Kovářem je tady teda, jako se zatím ukazuje Andrej Babiš. Myslím si, že to na konci může být relativně vyrovnaný mezi těma dvouma. Jo. Nebo vyrovnanější, ale furt mi v tom ještě visí otazník, jako bude narůstat Nerudová a tím jakoby brzdit to zavírání nůžek mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Spíš bych si myslel, že ano, ale uvidíme. Já navrhnu takovou věc, že bychom teď vzali teda prvního hosta Čestmíra Strakatého, pánové si zajdou na chlebíček, a že bychom, až skončíme s Čestmírem, odpověděli třeba pár dotazů, jestli Martin tam má nějaké dotazy, a pak by se zase pánové vrátili. Zatím ale ale zatím spíš lidé komentují to, co říkáte, než že by se jako nějak extrémně ptali, v podstatě souhlasí s některými tvrzeními, s některými ne, a samozřejmě sledují napětě volební výsledky. Ale já bych odpovídal i s něma. No jasně, že každý se vrátí, jo. No, jasně. Tak,
Tak, přichází... Téměř domácí, téměř domácí. Kam chceš? Čestmír Strakatý, který toho už v tomhle studiu hodně zažil. Ano. Jak tě nazvat? Podcaster, novinář? Já jsem... Čestmír. Potetovaný člověk, jak jsem teďko napsal. Ten v černém. Ten v černém. Ty bys možná dostal 9%. Já bych jako, možná... Kdyby skandidoval jako v prezidentské volbě. No jasně. No a pak bych podpořil Andreje Babiše. Ve správném stylu. Tak... No, my jsme si s tebou chtěli popovídat hlavně o tom, protože ty jsi dělal rozhovory se všema, že včetně Andreje Babiše. Je to tak. Dokonce s některýma vícekrát. S některýma asi pětkrát. Pětkrát. Probrat tady tohle, mě by jako zajímalo, z koho, první věc, která mě zajímá, protože jsme tady řešili to, jak moc vlastně dělali kampaň Fischer s Hilscherem a jak moc vážně to brali. Jaký jsi měl pocit ze všech těch kandidátů, kdo to bral nejvážněji, kdo byl třeba nejlíp připravený a u koho jsi měl jako nejdál v té minulosti jako pocit, že skutečně jako chce být prezident? No, to je jako zajímavá otázka, protože já jsem v tom průběhu těch, řekněme, posledních 3 let mluvil hodněkrát s Petrem Pavlem, kde samozřejmě on pořád říkal takový to svoje možná a když bude dobrý kandidát, tak ho podpořím a tyhle ty všechny jako větičky, ale jako myslím, že tam bylo něco cítit a hlavně byl cítit progres na něm. Že on se postupně zlepšoval a možná, že bylo vidět, že s ním i někdo pracuje a postupně se cizelovaly ty jeho komunistický v úzovkách odpovědi a tak dále. Čili tam myslím, že ten progres byl relativně velký a myslím, že mu hodně pomohlo to, že ta kauza vlastně jako je prázdná v tuhle chvíli. Pokud se znovu neotevře nějakou jako bombou, což se asi otevře v těch příštích 2 týdnech, pokud teda dopadnou ty výsledky tak, jak to vypadá, že dopadnou, tak jako vlastně on na všechno odpověděl, má to nějak jako kdyby v té debatě nově nepřišel ten fail s tím Kalouskem, což pro mě bylo jako úplně nepochopitelný, co se tam stalo. Že co myslíš konkrétně? To jak, on tam dostal otázku na tu svoji minulost a končilo to nějak tím, jestli by byl ochoten sloužit jakýmkoliv režimu a ona to odpověděl, tuhle otázku jste dostali WhatsAppem od Kalouska. Jo, to velmi agresivně a vlastně já jsem si říkal, co to je? Zbytečný. Co to je za ústřel? A to byla mimochodem chvíle, to je vedlejší, jo, kdy se ta debata hodně zlomila a on začal ztrácet. On byl podle mě hodně silný na začátku po tuhle otázku a od té otázky začal nějak jako padat a moc jsem tomu jako nerozuměl. Ale kromě tohohle, mám pocit, že vlastně jako mu strašně pomohlo to, že třeba takový ten jeho spolužák, co o tom promluvil někdy jako v říjnu, nebo kdy to bylo, a to už je vlastně všechno. A on chodil jako, do těch televizí po novém roce. Jako. No, ale jako, jo, vlastně už je to všechno starý, už to nikoho nezajímá, zatímco Danuše Nerudová. A hlavně, a to je podle mě důležitý, jeho tým může cizolovat podle toho, jak odpovídá ty jeho další otázky, takže každý další vystoupení je o něco lepší, zatímco u Danuše Nerudové je vidět ten efekt, že prostě se to všechno otvírá, vy jste o tom dobře mluvili v podcastu, že ona to nechala to spát a pak najednou to vybuchlo před těma Vánocema. Podle mě si myslel, že to nebude nikoho zajímat. Jako. Ale nebo něco takového. My jsme to viděli z reakcí na ty jednotlivé rozhovory a jako i z čísel, jo, že tohle ty věci jako lidi docela zajímaly. A ono ty čísla takových těch, jako, jak lidi zajímají ty jednotlivé rozhovory, ono ti to často hodně jako ukáže o tom, kudy pak ten zajíc běží, což mimochodem hodně vypovídalo o tom, jaký šance má Hilscher nebo Fischer, jo, protože oni prostě nikoho moc jako nezajímali. Fischer víc než Hilscher, ale jako je to takový, jo, rozumíš samozřejmě. A já nevím, jestli jsi dělal takovýhle rozhovory už před těma 5 rokama. Já jsem dělal rozhovor s Drahošem tehdy. Tehdy jsem dělal rozhovor s Drahošem, já jsem tehdy nějak začínal, takže jo. To bylo takový. Ale sledoval jsem třeba v televizi, že? Jo. A měl si třeba z Hilschera a z Fischera pocit, že udělali nějaký jako pokrok, nebo že byli nějak jiní v něčem, nebo? Hilscher je určitě lepší v rozhovorech, než byl před těma 5 lety. To je jako 100%, protože je přirozenější, on má takový to svoje zvláštní dýchání, že se tak jako trošku zalíká chvílema, což jako dělá míň. Je vidět, že s ním taky někdo pracuje a je ostřejší v těch vyjádřeních. Je výrazně ostřejší. Je vidět, že jde trošku jako jinou cestou, ale jinak je to samý. Jo. A u Pavla Fischera je to vlastně ještě horší, protože ten je v podstatě úplně stejný. No to je. Ten je v podstatě fakt jako úplně stejný a u něj, já jsem s ním dělal rozhovor někdy relativně nedávno, předtím, než ohlásil tu kandidaturu a jako u něj bych fakt jako neřekl. U něj by měl vlastně vůbec nepřekvapilo, kdyby nekandidoval. U toho Hilschera, jo, protože tam vlastně on o tom mluvil a furt o tom mluvil, takže tam to bylo jako jasný. Je takový urputnej, že jo? Je urputnej, ale tak jako chce to, tak... Mně přišlo, když budem teda hodnotit ty vystupování jako na obraz, jo, mně přišlo, že Pavel Fischer ještě víc
jako začal klást důraz na, na ty gestikulace těma rukama. Jakože ještě víc má takový to, jak to dělal kdysi Josef Lux, že si pamatuješ takový to, jak dělá s těma rukama furt něco. Já jsem nikdy jako nepochopil, proč to dělají hlavně lidovci, proč to jako dělají. A ten v této kampani mi přišlo, že to dělal ještě víc a bylo to ještě viditelnější v těch televizních debatách potom za tím pultíkem. A nikdy jsem jako úplně nepochopil, proč to dělají. Viděl jsem takový vtip někde na Twitteru, že to je neviditelná hra na Jeremin, že jo? Ale on, já jsem s ním dělal poslední rozhovor v Reflexu v prosinci a mělo to strašně zvláštní vibe, jo? Že on přišel, on má takovej jako, já nevím, jestli to je nacvičený, fakt má silnou jako sebe motivaci, a je to nacvičený, že má takový jako úsměv, ale má ho furt. Přijde do studia, kamery jsou vypnutý a má furt ten stejný úsměv, sedne si, furt stejný úsměv, skončíme, furt stejný úsměv, odejde. A je to furt takový jako... Že no, nevíš vlastně, nevíš. Ale jako, jo, ale je to vlastně geniální, ale zároveň já mám pocit, že... Takový botoxový úsměv. Jako. Já mám pocit, že on není moc autentický prostě na té kameře. Jo, no já mu že, jako nevěřím. Že on je jako dobrý, jak je ten diplomat, že vlastně hezky mluví, má tu hezkou řeč, má ten hlas toho přeučila nebo někoho takový, jak vykládá ty pohádky, ale já nevím prostě, jestli to na lidi funguje, a jestli není trochu robot. Jako. Teď já se ti na něco zeptám. Ty jsi dělal sérii rozhovorů s Danuší Nerudou ještě v době covidu a mně se tam zdála relativně jako autentická. A byl jsem schopen se na to dodívat a potom, když šla do té prezidentské kampaně a sledoval jsem i ty rozhovory, co jsi dělal ty, i jiné rozhovory, tak ona najednou stále méně a méně ubírala na té autenticitě. A vlastně ve finále já už jsem neviděl, kdo to je Danuše Nerudová. Ona byla najednou žena mnoha tváří, jakoby do jakéhokoliv pořadu šla, tak jí tam někdo řekl, nebo tak to změšku aspoň vypadalo, kdo je ten divák, kdo je ten posluchač, a ona tančila ty tance, které chtěli slyšet. Ale když člověk v té prezidentské kampani si to všechno spojí, protože těch abnormálně se sledují ty rozhovory, ať už televizní nebo psané, tak najednou z toho najednou tam nebyl nikdo, najednou to byla někdo, kdo se dá naplnit čímkoliv. Takhle to na mě působilo. Ještě mi řekni, a ty si myslíš, že autentická Danuše Nerudová je teda která? No to se chci zeptat. To taky nevíš. Ne, počkej, ekonomka, to se chci zeptat. Ekonomka v důchodové komisi. Ty taky nevíš. To se chci zeptat. No právě, to se chci zeptat Čestmíra. Ale já myslím, že to, co říkáš, je hodně přísný k ní, protože jako je složitý být v tom, pod tím tlakem té kampaně, kde opravdu máš okolo sebe nějaký lidi, kteří ti říkají, a teď musíš akcentovat tohle, a teď musíš akcentovat tohle, a trošku tomu nepodlehnout. Myslím, že říkat, že je tak jako prázdná, jako lidi říkají, k ní není fér, protože ona jako reálně není prázdná, ale musím si říct... Jestli se ona sama nevyprázdnila. Já ti rozumím. Svou strategii. Já ti rozumím, kam tím míříš tou otázkou, a do jistý míry si myslím, že máš pravdu, protože vlastně já jsem s ní dělal naposledy rozhovor někdy v říjnu, který byl tady, nebo respektive byl jinde, ale byl v podcastu, a jako... Já s ní mám velký pocit, že částečně se snažila jako fakt jako zalíbit, že měla nějakou nastavenou cílovku a že do toho vkládala relativně obecný fráze občas, že to bylo trošku prázdný. A teď, když jsem ji viděl na té Nově, kde ona vlastně, a to mě překvapilo. Čili to bylo den před volbama. Před volbama, předevčírem. Předevčírem, ve čtvrtek. A ona tam říkala něco o, byla tam otázka na Ukrajinu a ona tam začala zdůrazňovat ten mír, že vlastně máme hlavně chtít ten mír, a teď trošku parafrázuju, jo, ale vlastně můj pocit z toho bylo, že najednou ona zase dělá úkrok trošku jinam, než jak jsem s ním mluvil v tom říjnu, kde vlastně mluvila výrazně jinak. A je to takový, jakože najednou jsem cítil, že ona teda cítí, že tam na té Nově, jak jsi říkal, má ty diváky, kteří asi logicky jako ten Andrej Babiš chtějí ten mír, a jako ať už to znamená cokoliv, a že ona tam tohleto akcentuje a vůbec neakcentovala manželství pro všechny. Ani jednou to nezmínila. Nezmínila ochranu přírody, což tam zmínil Petr Pavel, a vlastně najednou to, ty její hlavní témata, které byly na těch sociálních sítích, kde ona je jakoby strašně silná, a já to vlastně cítím i z reakcí, které mám, nezdůrazňovala. A pro mě je zajímavý, já jsem udělal jeden rozhovor, který k ní byl trochu kritický, kdy tady Tereza Matějčková, filozofka, říkala, jak prostě je vlastně to její zdůrazňování té ženské otázky je jako problematický, a bylo to celý jako vyargumentovaný. A reakce, který já jsem na ten rozhovor dostal, mi vlastně říkali,
že je to vlastně úplně jedno, protože důležitý je, aby ten příští prezident byl žena a aby byla zdůrazněná ta progresivní myšlenka, což jako vlastně chápu. A můj pocit byl, a argumentace řady těch lidí byla, že jim je vlastně jedno, jaká kandidátka je Danuše Nerudová, protože prostě pro ně je důležitý, jako co zosobňuje. Že zosobňuje tu změnu. No a to ona vlastně zdůrazňovala, ale taky ne všude, že jo? Třeba na ty nově ne. No. Samozřejmě, každý žijeme v nějakém světě. Já jsem žil ve světě, kde mě informovala jedna středoškolská studentka, že ve třídě chtěli všichni volit Danuši Nerudovou, všech 24 studentů, ještě před měsícem. A bylo to proto, že se objevovala na jejich sociálních sítích, které se objevují oni, dávala tam ty reely a memy a zosobňovala právě to, že je mladá, tu změnu. Hmm. A pak najednou se to zlomilo někdy před měsícem, třemi týdny. Vůbec nemluvila o žádné Mendelově univerzitě a to. A už i v té třídě budou volit jenom čtyři, protože najednou se vyprázdnila nějak. Neřekla to oslovení B, to poselství, proč je třeba kandidátkou, která víc naslouchá těm mladým. A nějak se to tam vlastně rozmělnilo celý. Ale jako, je to samozřejmě dojem, je to mikrosvět, ale i ty průzkumy napovídají, že tam k něčemu jako došlo. No hlavně už to napovídají ty čísla, že jo? Protože jestli má teďko nějakých 13%, tak jako asi půjde určitě nahoru, jasně, že půjde nahoru, ale vypadá to zatím, že nabírá spíš ten Pavel, než mimochodem, v úterý nebo ve středu měl velký rozhovor v Mladé frontě a tam ten novinář v otázce řekl, že na svých oficiálních stránkách má napsaný seznam 28 PR a mediálních poradců, který pomáhá. Danuše. Ano. A ten její tým jako udělal to jsem si říkal, to je to nejhorší, co může být přece. No, když jako mám radí 28 v jedné oblasti. Myslím, že Danuše Nerudová bude na zajímavou jako case study v politickém marketingu, protože se něco zjevně strašně povedlo a to je opravdu, že ji všichni znají a všichni mají názor a najednou prostě... To je ta první fáze, kterou cítili tyhle děti. A pak se něco strašně nepovedlo. Jako vlastně strašně zajímavý. Ne? Já jenom jsem chtěl říct tomu, jak si popisoval ty různý její rozhovory, které si s ní dělal nebo které si viděl. Já si myslím, že to je přesně důsledek toho, co říká Bohumil. Jestliže máš 28 jako poradců, tak jako je nemožný. Jo. Aby ta kampaň byla konzistentní. A jestli oni se snažili vlastně od toho léta dohánět toho Petra Pavla, že jo? To byl jako základ té kampaně, jako dohnat a postoupit místo Petra Pavla. Což se jim někdy začátkem prosince podařilo. Podle mě asi jeden z důvodů, proč to pak vypadalo takhle, bylo, že se snažili vyzobávat nějaký voličské skupiny. Ale s 28 poradci to bude jako těžký, že jo? A proto tam docházelo k takovýmhle svopům jako v těch tématech. Druhá věc, kterou bych já osobně zdůraznil, a nevím, jak moc je důležitá, ale myslím si, že nějak důležitá je, že ona jako nereaguje dobře na nepříjemné otázky. Že ona, když dostane nějakou otázku, která jí je nepříjemná, anebo která je nějakým způsobem jako hraniční nějak, tak ona, jako a já jsem to s ní zažil v rozhovorech opakovaně, tak ona jako nereaguje úplně dobře a Možná je to ode mě jako trošku sexistický, ale ona je trošku nepříjemná. Jako v těch... No a to jí umožňuje jednu věc, o které jsme se tady bavili, než si přišel, že to jí ale umožňovalo být velmi dobrá proti Andreji Babišovi. Jo. A že kdyby Andrej Babiš do těch debat chodil proti ní častěji, tak si myslím, že by mu dávala hroznou sodu. A že by se mnohem lépe vyprofilovala mu, jí ten konflikt s tím Babišem jako vyhovuje mnohem líp. Ale je otázka, jak by na tohle to reagovali voliči, ale... Protože já bych se osobně... No ona by se stala lídrem bojem proti Andreji Babišovi. Ne, ona by se stala lídrem toho druhého světa. Já nevím, jestli by ale nepůsobila vlastně, jestli by to vlastně nemohlo být jako trošku odpuzující. Ne, já bych rozvinul tuhle tu myšlenku, která se mně zdá úplně jako, že je to dobrý postřeh. Jeden její poradce, když jsem se s ním bavil, to nazval... On to nazval brněnská politická nemoc. On tomu říkal, že jako neskušenost z médií. Čili každá kritika je brána jako osobní útok na tebe a ty to odrážíš jako osobní útok. Hmm. Ale ta kritika ze strany novinářů nemusí být, že proti tobě něco mají osobně, nebo že tě chtějí popravit nebo cokoliv jiného. A ale... ona takhle reagovala a pak několikrát kauza jejího černého zápisníčku a podobně, ona v takových banálních věcech prostě zatloukala, co šlo přejít vtipem nebo čímkoliv jiným. Já jsem
Pardon, já jenom vám tady dám nějaký dotazy. Jenom teďka na YouTube chodí hodně reakcí na Čestmíra a ptají se, jak Čestmír hodnotí debatu na Nově. Z pohledu těch kandidátů. Tak výborně, a teď dopověz tu otázku a pak té debatě na Nově. Jenom vám to takhle hodím, odpovím a odpovím. Já jsem s ním dělal rozhovor potom vyhlášení té kandidatury, bylo to, já už přesně nevím, jestli v září nebo v srpnu, a ptal jsem se jí na jejího muže. A ptal jsem se jí, protože tehdy nějak vylezlo to, že Havel Partners, což je ta jeho advokátní kancelář, byla nějakým způsobem zmíněná v kauze Dozimetr a bylo to celý takový jako velmi vágní, vlastně nic důležitýho, ale já jsem se jí na to zeptal, protože mě vlastně strašně zajímala její reakce. A ona na to řekla něco, ona na to odpověděla jako odsekla a tak dále a já a můj manžel máme oddělené kariéry a vlastně vůbec mě to nezajímá a nazdar. A bylo to strašně jako nepříjemný. A byla to podle mě jako nejhorší reakce, kterou jsem jako viděl od ní v životě. Na cokoliv. A možná i horší než ten zápisníček. A tehdy jsem si řekl, jako, jestli takhle to bude pokračovat dál, jestli na ty nepříjemné otázky, které přijdou, ona bude reagovat takhle. A myslím, že pak to bylo daleko lepší. Tohle bylo fakt jako hrozný. Tak jakože to lidi to prostě nemají rádi. Tak jako. Pojďme k tomu čtvrtečnímu. Jenom ještě případně doplním tady dotaz, je, jestli jsi vnímal ty kauzy, které byly u Petra Pavla a ty, které byly u Danuše Nerudový, že ty u Nerudový prostě jednoduše přišly pozdě a ona se s nima nestihla vypořádat. To, na to se ptají lidi. Než začneš hodnotit tu novou a tady tohle, já si myslím, že je vymalováno, jenom abychom si to jako řekli. Je sečteno 46% hlasů. Andrej Babiš má 38, Petr Pavel 32, Danuše Nerudová 13, necelý 14. Já myslím, že je hotovo, že to by ten poměr v těch zbývajících procentech musel být dramaticky pro Danuše Nerudovou. Čtvrtý je Fischer, pátý Pašta, ne? To se podívám, ale jako postupuje Petr Pavel, Andrej Babiš, je hotovo. Už se to nedá dohnat, podle mého názoru, v žádném případě. Diviš 1,3, Hilšer 2,6, Bašta 4,7, Zima 0,5 a Pavel Fischer 6,4. A to si myslím, že Pavel Fischer ještě půjde dolů v těch velkých městech. Takže máme finalisty Petra Pavla a Andreje Babiše. Wow. Tak ten obě. Já jsem to takhle nějak typoval, to pořadí, musím říct, tak aspoň v pořadí. Ten obě a k tomu, jestli ten skandál přišel příliš pozdě. No, já si myslím, že tak to přesně, já jsem to tu trochu říkal, že si myslím, že prostě Petr Pavel, jednak se to lidem strašně jako přejedlo a už se to vlastně přestalo zajímat. A druhá, on se prostě naučil na to odpovídat. A zvyk si na to, naučil se na to odpovídat, už jako po desátýho ta otázka méně vyvedla z míry. A to je strašně důležité, zatímco Danuše Nerudová, když tu otázku dostala v debatách, vlastně po druhý, po třetí, protože často ani předtím nechodila do rozhovoru. Já jsem jí zval prosinec, leden, ona prostě nechtěla přijít a já to jako chápu, jako v pohodě, ale zároveň jako prostě ona pak si na to nezvykla a tak dále a pak najednou všechno to bylo čerstvý a lidi často slyšeli poprvé na to odpovídat a prostě jako zafungovalo to, jak to zafungovalo. Podle mě jí to jako uškodilo, ale nemyslím si, že by to uškodilo o 18%, to jako asi ne, ale určitě mohla mít třeba k 20%. Jako. Na druhou stranu do toho skočím. Z jejího volebního štábu mám informaci, že když v dubnu v týdeníku Hrot vyšly tři články po sobě, ve třech číslech po sobě, které rozebíraly tu kauzu na Mendelově univerzitě, takže s tehdejším šéfredaktorem měli domluvený rozhovor, že ona udělá a ona ho odmítla a protože jí poradci řekli, že se to dá jako vymlčet a že to není tak vážný a ona taky říkala, že se ničeho nedopustila a absolutně to podcenila. Přičemž už tehdy to bylo, už tehdy probíhalo vlastně to šetření interní a ona, nevím, co si myslela, jestli, že když bude probíhat nějaké interní šetření na té univerzitě, jestli tam bude dělán audit, že to nebude mít vliv na její politickou kampaň, čili ono to nepřišlo, jak se ptá ten posluchač, až v posledních jako týdnech. To možná rozebrali víc novináři, ale ono to už bylo tehdy a bylo to zanedbaná aféra. Hlavně to ani není pravda, jo, protože já jsem se jí na to taky ptal v tom srpnu, v tom září. Tehdy, jak jsem se jí ptal na toho manžela, tak jsem se jí ptal i na tohle. Ono to bylo vlastně pořád takový jako téma, ale nebylo tak silný, protože pak tam vybouchly ty pak tam vybouchla ta akreditační agentura, že jo, a tyhle ty věci a prostě všechno se to tak jako sešlo a jako pro ní to je samozřejmě nešťastný, ale máš pravdu, že kdyby to možná už otevřela víc v dubnu a kdyby se k tomu víc vyjádřila, no a pak když jako vydali nějaký prohlášení na Silvestra, tak to už se člověk jako musel trošku prostě smát. A tomu předcházel ten obrovský článek v deníku N z 22. prosince,
který oni si ti dva reportéři teda dali obrovskou práci s tím všechny zdroje projít a tam to vlastně bylo jasný, že to obrovský průšvih, jo. Hmm. A pak už vlastně z toho všichni jenom vycházeli a nějak to multiplikovali. Hmm. No a co se týče té debaty, já vlastně, jak byla ta otázka, co na to říkám? Jak hodnotíš tu debatu na Nově? Ano, jak hodnotíš výkon debaty na Nově? A je tady ještě jedna otázka, jestli si Babiše při rozhovoru příliš nehladil po srsti. Jo, no, na to taky rád odpovím. Ta debata na Nově, mně přišlo vlastně zajímavý, jak to začalo tím grilováním v úvozovkách Andreje Babiše, kde tam byla to hodně zmíněné to téma COVID a trošku ta Francie, byť on z toho ve výsledku, jako mně to v tu chvíli přišlo, že opravdu jako nezvládá ten úvod a že tam oni mají docela silný momenty, ty další dva, ale to bylo opravdu první, řekněme, 20 minut a pak se to otočilo se to tak, že podle mě byl chvíli silnější Petr Pavel, Danuše Nerudová měla tak jako dobrou druhou třetinu a Petr Pavel měl dobrý závěr. Jako pro mě to... Mně vlastně přišlo zajímavý, jak moc tam třeba tam ten moderátor zdůrazňoval ten čas a jak vlastně jako necitlivý to chvílema bylo k těm jednotlivým kandidátům, protože jako nebylo to úplně dobře odvedený, ale ono je to samozřejmě složitý v tom tlaku a v tom momentu a podle mě jako ten Koranteng odvedl v celku jako dobrý na mě až výkon. Já ho mám jako dlouhodobě, myslím, že i před minulou volbou mimochodem byl docela dobrý, jo. Ale zároveň tam byly takové jako drobnosti, které vlastně, když je zesílíš, tak máš pocit, že najednou jako je třeba není nestranej, protože do Pavla šel relativně hodně, furt jako mluvíte málo, nerozumíte ekonomice, takovéhle jako věci. A on prostě ještě, jak je takový ten řád a klid a jak má nastavenou zjevně tu strategii, že prostě moc nemluví a že řekne, když kandidát řekne, já tomu nerozumím, mám poradce, tak na jednu stranu si řekneš, to je vlastně fajn, a na druhou stranu si řekneš, no a neměl by tomu rozumět. No, aspoň trochu. Jako, kámo. My jsme tady s Bohoušem hodnotili minule ty debaty nějaký, myslím, že to byla prima. Ty další pak byly až v týdnu. A já jsem říkal, že Petr Pavel jako má, zvolil do toho finále těch debat jako defenzivní strategii, hodně defenzivní strategii. Na druhou stranu, když ho srovnám, jak jsem ho viděl a hodnotil, dejme tomu třeba od léta, tak měl takový tři jako fáze za mě. V té první fázi byl teda úplně marný, jako kožený prostě panák. To jsem si říkal, takhle to nemůže jako dopadnout. Jo. To prostě, jestli s tímhle stoupí do finále, tak je po něm. Jo. Pak měl takový období jako od toho září třeba do konce roku, nebo těsně před koncem roku. Když bylo vidět, že na něm teda intenzivně někdo pracuje a chodil hlavně do těch rozhovorů v těch podcastech a tak, a do rádia třeba, nebo objížděli takový ty debaty prezidentské jako různě v nějakých institucích. Tam jsem měl pocit, že se trošičku jako vzpamatoval. Pak přišla ta kauza, která vrcholila někdy jako v listopadu, že jo. A pak po tom novém roce, když budu hodnotit ty hlavní jako debaty jako v těch televizích hlavně, tak jsem z něho měl pocit, že buď ho dostal do ruky někdo jiný, jako jiný couch, jako mediální, anebo se jako uvolnil a smířil se s tím, že to prostě nějak dopadne a že už jako hrát ty hry jako nemá úplně smysl. Samozřejmě furt držel tu defenzivní strategii, že věděl, že když se bude pouštět do nějakých velkých věcí, tak pravděpodobnost, že udělá chybu, je veliká. Ale více rozmluvil, byl takový jako autentičtější pro mě a sbíral ty body. Můžu k tomuhle? Já jsem před 2,5 lety na jednom festivalu v Hradci nad Moravicí, mě ti organizátoři řekli, jak s ním udělám rozhovor na pódiu. Byl to hudební festival. A měl jsem nějaký obraz Petra Pavla jako absolutního suchara a to. A teď jsme tam stáli na tom pódiu a jsem mu dával ty otázky, pak se lidé ptali, bezprostřední reakce a úplně jsem na ně změnil názor. Ale pak, když jsem ho viděl v televizi, tak znovu se mě vrátil ten zatažený Petr Pavel a teprve pomalu jako nějak rozmrzával, jo. On je prostě tenhle ten typ, jo. On je prostě voják, který si drží určitou formu. Ta forma je pro něho důležitá. Asi je taky... Je to plánovač. Podle mě je to plánovač. Není... On jak je voják, tak potřebuje ty maršruty prostě vědět. Není taky extrovert, jo. A moc neimprovizuje. Ale s těma lidma jako byl úplně autentický. Tak to skončí WhatsAppem a Kalouskem. Přesně tak. Ale jako...
Já jsem to tady trošku říkal na začátku. Já jak jsem s ním dělal ty rozhovory v průběhu, a vlastně jeden jsem dělal v prosinci, jeden jsem dělal v lednu a jeden jsem dělal předtím někdy, už nevím přesně kdy, tak tam ten progres, který zmiňuješ ty, je strašně vidět, protože on k tomu poslednímu rozhovoru přišel jako úplně uvolněný. No. A vlastně byl to trošku zase jako jiný člověk a ten progres na něm byl strašně, opravdu strašně vidět, ať už okolo toho, jakože člověk měl pocit, že ho to úplně nesere, což je vždycky jako fajn. A druhý je, že prostě i v tom rozhovoru byl lepší. Což jako pak samozřejmě se trošku propisuje a já myslím, že ty debaty, já nevím, jestli jsou o tom úplně vypovídající, jo, protože ta ČT byla úplně jako vlastně bizarní. Byla, no. Já jsem tu Primu neviděl, tam vím, že byl trošku silnější. My jsme viděli s Bohušem. A to Nova byla taková jako bojová, tak to bylo takový jako složitý, jo, pro něj. Chápu to, ale myslím, že ten progres je vidět a jim z tomu týmu, promiň, se strašně povedlo opravdu ho jako poličtit. Jednak a druhá to nafázovat tak, že on opravdu jako píkuje teď, jo. Myslím, že o moc lepší už nemůže, ne. Ale že opravdu teď je to fakt vrchol a to je jako... Důležitá věc, ty jsi starý televizák a proto se ti chci zeptat na jednu věc. Mladý starý televizák. Ach, hodně mladý. To není, co to bývalo. Minulý volby, ty sněmovní, nakonec nerozhodla debata na TV Nova, ale debata na TV Prima, která šla asi týden, ty volby byly v pátek a ona byla asi tuším v neděli. Tentokrát mám pocit, že taky rozhodla ta Prima, která nešla hned předvečer ten čtvrtek, ale šla ve středu a že vlastně v ten čtvrtek už trošku bylo rozhodnuto, že ti lidé už to v hlavě měli rozhodnuto, koho volit, koho nevolit a že neplatí ta teze, že když to dáš na poslední den před volbama, tak to jako fakt rozhodne ty volby. Co myslíš? No já s tím souhlasím, já jsem to dokonce i psal na Twitter. Protože já si přesně tohle myslím, že ten čtvrtek večer už je prostě pozdě. Je pozdě na nějaký šrapnel od Babiše. To bylo jako jasný, že asi nic nepřijde. Myslím, že kdyby něco měl, tak by to použil, protože je poslední den. Před druhým kolem je to něco jiného, ale myslím, že teď to bylo jako, že to se nedalo čekat. A druhá věc, no já si to taky myslím, no, ale já vlastně nevím, do jaký míry rozhodla ta Prima. Myslíš mezi Pavlem a Nerudovou? Možná, že jo, vlastně mě přijde, myslím, mě přijde jako... ta Nova tím celým naladěním a tím, jaký to mělo vlastně takovou jako tenzi a divný jako vibe, když použiju tady. Oni to by promovali jako zajímavým způsobem. No, že? Takže vlastně mám pocit, že těm lidem to možná, že vlastně nevím, jestli si z toho šlo něco odnést, protože to bylo hodně nečitelný pro mě. Vlastně nevím, kdo vyhrál, protože pro každého toho jeho voliče vyhrál ten jeho, aspoň tak jsem to měl pocit z těch reakcí. Vlastně nevím, no. Já si myslím, že co se týče té bomby na konci, já si myslím, že Andrej Babiš, že oni věděli, že už tam jsou. A tak takže věděli, takže všichni, on do té debaty, podle mě, oni strategii na tu debatu dělali těsně před ní, až jakmile dostali poslední čísla. A pravděpodobně zvolili jako úplně jako na volnou běh to dojet. Jako odrazit jako ty nejhorší útoky, které vlastně ani nepřišly jako moc. Ne, ale jako bylo to... A nechat ho to prostě jako v klidu doběhnout a soustředit se na to druhý kolo. Ale ono jako tam totiž vlastně nic moc nezaznělo, jo. To je vlastně zajímavý, že on jako ty útoky nějak ustál, něco řekl blbě, někde zalhal, nebyl moc agresivní, nikdo z nich taky nebyl moc... Jsou dvě věci, Čestmíre. Co tam zazní, jako co oni řeknou a jak to vypadá. No. A já jsem často zjišťuju, že je to tak jako jedna ku jedné. To je vlastně taková ta slavná debata z roku 60, kdy zvítězil John Kennedy nad Nixonem, ale když stejná debata šla v rozhlase, tak tam zvítězil Nixon v těch průzkumech nad Kennedym. Čili podívej se ještě na tu poslední debatu na té Primě, když se nás na to tady ptají. Na Nově, pardon. Souhlasím s tím, že tam jako obsahově nic se neposunulo, nic nebylo řečeno, ale jak to vypadalo? Souhlasím s tebou, že to je důležitější. A myslím si, že to je dokonce ještě, že to není jednak jedný, ale že to, jak to vypadá, je vlastně ještě důležitější, pokud tam fakt jako nezazní nějaký jako bomby, což mimochodem nezaznělo jako v žádný té debatě vůbec. Tak jako můj subjektivní pocit byl ten, že Andrej Babiš byl jako prvních 20 minut na ručník, že opravdu jako nevypadal dobře, nepůsobil dobře, působil, to jako, nemá rád ty televize, působil agresivně, bylo to jako blbý, ale pak byl lepší. Zbytek byl lepší a v druhé polovině zvlášť byl jako hodně ve svý kůži a byl lepší. Petr Pavel, myslím, že to měl naopak, že měl dobrý začátek, pak to bylo horší, pak byl zase lepší. A Danuše Nerudová, ta se tam mezi tím nějak, jako ta je pro mě hodně nečitelná v tom, a já to mám trošku ovlivněný tím, s tou svojí zkušeností s tím, že já mám pořád pocit, a nevím, jestli to tak vnímají i lidi, jo, je to můj pocit, že prostě voda má otázky občas, při kterých prostě
jako ona má, ona měla nasazený ten úsměv pořád a bylo vidět, jak je nasazený, ale prostě padal jí. A když jí padal ten úsměv, tak to bylo strašně vidět, že jí spadal ten úsměv. Petr Pavel vedle ní, a on je, možná je to i tím vousem, že on je furt takovej jako stěna, tak vlastně on vypadá pořád stejně. Kdyby tam neměl ten fil s tím Kalouskem a pak bylo vidět, že mu to bylo nepříjemný a pak jako mu trochu spad řetěz, tak bych řekl, že vlastně držel svých klasických, nevím, 70% a vlastně to bylo dobrý. Ale u té Danuše, jako já z ní mám tenhle pocit a vlastně by mě i zajímalo, jestli to tak jako viděli i lidi. No. To nevím, ale já si myslím, že v debatách poslední týden před volbama v televizních už jde o jenom dvě věci. Vypadat jako prezident, jako představitelný prezident a neudělat chybu. A tak to tam všichni jako což zvládli. Nikdo neudělal chybu, podle mě, takovou, která by ho diskvalifikovala. Já si myslím, že udělali v jedné té debatě udělali chybu Pavel s Nerudovou, když tam vyprávěli o tom, koho volej. No to si je. Myslím, že bylo fatální chyba. Ale to je pro mě strašně zajímavý. Já jsem nad tím přemýšlel, když jsem sem šel, nebo dneska dopoledne, protože mě to v mém rozhovoru s Pavlem posledním, mi to Pavel řekl sám od sebe. Já jsem se ho ptal na něco jiného a on mi řekl, ptal jsem se ho na hodnocení vlády, jak hodnotí vládu, pomoc, blablabla. A on říkal, no já jako volič pravice, jako volič této vlády, ne pravice, jako volič této vlády, jako volič Spolu, si o ní myslím toto a toto. A já si říkám, jako tohleto před druhým kolem, jestli Andrej Babiš nevystřihne a nepoběží to ve všech prostě, jasně, ve všech reklamách společně s tím, kolik stojí máslo, rohlíky a tak dále. Fatální chyba. Petr, jak to vidíme? Vidíme to tak, já vám řeknu ještě, je sečtených necelých 69%. Já pozvu. A jenom Petros nám utext, teda Petros, Česmíra mu text toho Babiše. Protože se ptají i lidi vlastně na, celkově na ty jeho výkony, jestli prostě to není Babišova slabina, no, vůbec to vystupování, jako a jaký to bude případně pro to druhý kolo a jestli si ho pozveš před druhým kolem. Tak já si určitě pozvu, ale on určitě nepřijde. No, to bych se rozdíval, kdyby přišel. No jako ten můj, já si nemyslím si, že jsem ho moc zladil po cestě a jestli si někdo myslí, že jo, tak to samozřejmě chápu, ale jako vést hodinu a čtvrt rozhovor s Andrejem Babišem jako je samo o sobě dost složitý, protože on jako ten jeho proud vědomí a to, jak on odpovídá na ty otázky, je prostě jako je to komplikovaný, no. Já jako, aby se člověk někam dostal a aby jako padlo něco jiného, než prostě, že se budeme hodinu hádat, tak jako musíš volit nějakou hranu mezi jako konstruktivním rozhovorem a kritickým rozhovorem, aby to jako nějak jako šlo dopředu, jo, vůbec. Já jako myslím si, že tam jako padly hodně nepříjemné otázky, že když jako jsme se bavili o těch korunových dluhopisech, když jsme se bavili o rodině, když jsme se bavili i o tom, jako jak je produkt marketingový a tak dále, tak vlastně bylo vidět, že v tom jako plavé, ale jako já jsem třeba relativně schválně nevytahoval tu Francii, protože mi to vlastně přišlo argumentačně, že to bude jako složitý a že to nebude působit dobře. Nevím, možná to byla chyba, jo? Možná, že tam ta Francie měla vylézt, ale jako to je vždycky takhle jako zpětně. Třeba se to ještě podaří. Jo, přesně. Já ten rozhovor mimochodem budu dávat asi zítra ven celý, protože vlastně bych chtěl, aby ho lidi viděli a aby ho mohli jako posoudit v celku, no, protože je. Myslím si, že ta první vlastně, to, co jsem dal ven, čili ta první, řekněme 30 minut, který mohli lidi vidět jakoby zadarmo, že to jako úplně nevystihuje celý vibe toho rozhovoru, protože on je pak trošku jakoby jiný. Ale zároveň jako rozumím tomu, že když někdo si přeje, aby to bylo prostě konfrontační. Jako, ale ono to bylo konfrontační, ale jako jsou jako různý ale jako už ho nemučme, jo. On se mučí sám teďka ale, momentálně. Ale protože no, já mám potřebu to vysvětlit, jo. Protože si myslím, že jako protože vlastně si myslím, že pokud někdo má ten názor na Andreje Babiše, a já to chápu, že to je zločinec, gauner, měl by vyset a tak dále, tak pak ale nechce s ním vidět jako jakýkoliv rozhovor, ve kterém on vlastně mluví. Protože on chce vidět takedown, chce vidět, že je zločinec, tady je Francie, tady je tvůj syn, tady je Krim, jdi do prdele, nazdar. Mačeta. Jo, jasně. Ale jako pokud s ním vedeš jako opravdu rozhovor jako novinář a chceš, aby ho viděl třeba i někdo s jiným názorem a jako měl na to nějak, já vlastně moje většina reakcí na ten rozhovor, který já jsem dostal, anebo se mi někde čet, jsou pozitivní. Ale chápu, že lidi na Twitteru mi za to jako nepoděkujou. Já jako soudní zpravodaj bych doplnil, že Čestmír se dokonce dostal do závěrečné řeči Andreje Babiše, kdy mu vyčetl, že udělal rozhovor s Josefem. Ale poděkujeme Čestmírovi. Pojďte, pánové, můžete si taky sednout sem. Čestmíre, díky. Jo, já děkuju. Držíme ti palce a ti Babiš přijde mezi prvním a druhým kolem, nám určitě nepřijde. Nevsadil bych se. A uvidíme, jak to dopadne. Díky. Já děkuju díky. A ať se daří a ať v té druhé volbě to dopadne, no nějak. Jasně. To nějak to dopadne. Nějak to dopadne.
Kdyby byla remíza, tak nás tady třetí kolo. Tak, přátelé, pokračuje náš livestream s vyhlašování výsledků voleb. Přichází akademici Petr Sokol, Miloš Gregor, politologové, vědátoři, myslitelé. Máme sečteno 73%. Ano. 33%, 33-33 Petr Pavel, 37-13 Andrej Babiš, 13-77 Danuše Nerudová, 6-56 Pavel Fischer, 4-65 Bašta, 2,6 Hilšer, 1,37 Diviš a 0,55 pan Zima. Tak, Petře. My jsme tady řekli, když jste tady nebyli, že je vymalováno. Petře, cítíš satisfakci, že došlo na ten náš článek, co jsme psali pro Reflex? Ne, tak já jsem nikdy nepochyboval, že to takhle dopadne. Člověk si má věřit. Naprosto, to je můj člověk. Tady byly jiný článek. Pokusy s tím Baštou a takový a ty opravdu vyhořeli, jo, takže zdravíme do Eccentric Clubu. Já jsem si taky myslel, že budeme mít teda víc než 4,60. I vás zdravím. Určitě jsem si říkal, že budeme aspoň 7-8%. No. Ale jako abych poukázal na... No ještě to Praha může zařídit. No to asi ne, jako. Na velice stabilní výkon pana Zimy, ten vlastně od prvních sečtených okrsků má 0,55 a drží. Tam jako žádný výkyv to nenastává. Jenom ale zase, jak on vypadá jako okresní tajník KSČ před 30 lety, tak uvidíme, tak mluví, jak se boduje v Praze. Jako. A ty, pokud bychom řešili jako, Zimu, tak to ještě může mít vývoj. Ale jako vymalováno sice asi jo, tam... Danuše Nerudová už to nedotáhne a nikdo další tam ani nebyl, ale myslím si, že bude ještě jako hodně napínavý sledovat... Jak se zavřou ty nůžky? Pavel Babiš, no, to protože jako tam ten soustavný trend je jasný a otázka je, jestli se jako protne preference těch obou, nebo... No zatím Andrej Babiš ještě nedosáhl na výsledek Miloše Zemana v posledních volbách. To nedosáhne. A vypadá to, že na něj ani nedosáhne. Počkej, on měl 38, ne? No, v první. Andrej už má 37 a jde furt dolů. Jako. Jasně. Furt dolů a půjde dolů. Ano. Praha se 14-15%. Ale pozor. Jo. Jako magický číslo v tomto případě je BB a není to Bridget Bardotová, ale je to součet těch dvou, protože Zeman před 5 lety neměl žádného Baštu. To znamená, jako až klesne Babiš pod 33, tak můžeme začít říkat, že je na tom hůř než Zeman. To a to myslím, podle že neklesne. Mě neklesne, neklesne, takže jako tohle si neříkejme. No, on bude jako opticky slabší než Zeman, ale fakticky k němu musíme přičítat Baštu. Počkat. Jako jestliže jsme si to před půl hodinou řekli, že nemůžeme automaticky brát voliče Fischera, že budou volit Pavla, nebo kohokoliv jiného, že bude automaticky volit Pavla, tak úplně stejně to platí u toho Bašty. Samozřejmě velká část voličů Bašty půjde za Babišem, ale pořád jsou tam ti, kteří mu nemůžou odpustit prostě pandemii, náhubky. Jo, to jsou intelektuálové z různých serverů, jo, těch je tak... Jo, to jsou členové Bašty. No samozřejmě. No jasně, ty si vezmi, kdo podpořil celý Institut Václava Klauze a další, jo, to jsou intelektuálové. Já jenom chci zajímavou věc z Prahy. Václav Klauze není intelektuál. Tak Praha už má sečteno 41% a Babiš furt drží 20% v Praze. To má vždycky v Praze. Petr Pavel má 50, 7 a něco má Fischer, Bašta má 2,8. Ale co je zajímavé, že Marek Hilšer má v Praze 5252 hlasů. To je kolik? A má 2,25. To není ani na to znamená, že bude mít podle mě míň hlasů, než kolik měl v senátních volbách. Jako. A navíc ukazuje, jako... že on není už dneska pražský kandidát. On jim nebyl ani před těma lety. My jsme tady rozebírali v nějakém článku s Bohoušem a vlastně jsme zjistili, že on jak je z Chomutova, tak vlastně měl, to jsou jako protestní hlasy. My ho vidíme jako zeleného piráta, což on asi v mozku je. Ale nechová se, ale nepřitahuje stejný voliče. Začínal jako topkař, pak šel k těmhle, ale volej ho nějaký takový jako rozervaný lidi, který volej jakkoliv. No. Takže tak co tam ještě vidíš, Petře? Já v tom vidím, teď budu oponovat tady tomu schazování mýho čísla 33%, že se to nesečte. To je pravda samozřejmě, ale já jsem, jak jsem dobře připravený s číslama, tak jsem si počítal, kolik měli ty čtyři hlavní kandidáti jako Česka A minule, to bylo 54%. To budou mi taky, no. A prohrál nakonec. A prohrál o 2,5%. Takže jako... To do konce, a teď je to jak? Takže v tuhle tu chvíli, když to budeme sčítat úplně online, tak mají 46, 47 má dohromady teda Pavel s Nerudovou, ten má 6 Fischer, to je 53. A ti ostatní mají 3 dohromady. A Hilšera těžko, když si tam ještě budeme počítat. To znamená, že ještě se to asi trochu dorovná. Pro mě je teď druhý kolo otevřený. Čili je to 50-50, jo? Výhlídky druhého kola. Já bych oproti minulé volbě do toho sčítacího modelu, který jsme teď tady dělali, doplnil ale konstantu H.
charizmatickou konstantu. A myslím si, že charizmatickou konstantu má Petr Pavel trošku vyšší, než měl profesor Divi, profesor Drahoš. Na druhou stranu, Drahoš nebyl komunista a lidovci ho mohli volit s čistým svědomím ve druhém kole. Někteří, i konzervativní ODSáci. Petr Pavel tam má tady tenhle jako blokovací prostě problém, který může jako udělat v tom druhém kole bohuví co. Jako. Dva komunisti se bude říkat. Dva komunisti, ale myslím si, že Petr Pavel je pro druhý kolo mnohem lepší kandidát, než byl Drahoš. Z toho jediného důvodu. To záleží jako na kontextu. Kdo byl srdcovým voličem Drahoše? Ne, přesně tak. Jako srdcový volič Drahoša, zase při vší úctě panu profesorovi, výborná kariéra, ale jako kandidát, on neměl. On byl prostě volbou pro ty, co nechtěli Zemana. Pavel bude volbou proti třeba Babiše, ale zároveň ta společnost je zároveň strašně, víc polarizovaná. Vy strašně odhlížíte od toho to politického nevím, kontextu té situace. Přece tehdy vrcholila hospodářská konjunktura v tom roce 2018. Teď jsme přece v úplně jiné situaci, co se týče inflace, co se týče zdražování energií, je tady nějaká válka, úplně jiný kontext, což podle mě nahrává Babišovi. No, a Petr Pavel má dva týdny na to, aby se úplně odpoutal od té vlády. A pak je faktor O, a to je, že Babiš do toho teď jde z opozice. Ano. Což je zase jeho výhoda proti faktoru H. A popravdě řečeno, ještě by se měly poměřit ty mašinérie jako Miloše Zemana na jedné straně a Andreje Babiše na druhé straně. A tam já bych řekl při vší úctě k prezidentovi a všem jeho kamarádům, že může být silnější ta mašinérie Babiše. No jednoznačně. A na Petra Pavla zatím ještě nikdo nic nevytáhl a jen ve štábu ANO teď vědí, co přijde. No. Já si myslím, že to bude referendum o té vládě. Že tohle bude opravdové referendum o té vládě. Zároveň musí, jako, protože má přesně musí ten faktor spojit s tou vládou. Musí ho spojit s vládou a musí ho nějak zpochybnit. Tak, ale to co Andrej Babiš chtěl udělat v těch komunálních senátních volbách a nepovedlo se mu to, tak to bude chtěl udělat teď a rozpoutá. To poslední video je úplně jednoznačný. Jako on z tohohle bude chtěl udělat referendum o vládě. Přijde Václav Klaus na scénu. Tak. Přijdou ještě jako Václav Klaus nikdo nezajímá. Ale to si ale myslíš, ne, ne, jako pardon, pánové, ale Václav Klaus. Čas ODSky určitě zajímá. Trikoloru zajímá. Tak dobře, a Trikolora je co? Jsou 3% hlasu. Dobře, a ty teďka stejně volili Babiše. Ty už teďka mu asi pravděpodobně volili Baštu, ale otázka, jak moc si šáhne na hlas. Já si myslím, že na hlasy Danuše Nerudové si jako Andrej Babiš nešáhne. Jo. Ale může si šáhnout na protestní hlasy, jak říkal Petr Hilšer, Diviš. A fakticky ty volby rozhodnou voliči Pavla Fischera. Ne Pavel Fischer, ale voliči Pavla Fischera. Venkovští lidovci. Tak, jestli přijdou a co pro to udělá KDU ČSL, ne Pavel Fischer, co udělal Marian Jurečka pro to, aby aktivizoval lidovecký voliče mimo Prahu. Jako. No, abych si skoro myslel, že arcibiskup. Taky. Spíš než Marian. Jo, ale Jurečka. Prostě toto bude rozhodující úplně klika a bez těch se to druhé kolo nedá prostě vyhrát. Jo. A jsou to ti jihomoravští lidovci, venkovští, na které Fischer nemá skoro žádný vliv, že jo. Pro který druhou volbou, když bývala ještě polarizace ODS, ČSSD byla vždycky ČSSD. Přesně tak. Přesně tak. Jo, takže jako tam byla 65-70% překryv jako hodnot, přesně, jo. Přesně. Takže a pak odešla topka ještě, takže vlastně no, jako zbyli ti levice z levice u lidovců. Takže chce-li Petr Pavel zvítězit, musí získat voliče, lidovecké voliče na venkově. A tam se může teda potom zdát, že jeho deklarace, že volil spolu, může fungovat. Otázka, jak velkou lojalitu mají venkovští lidovci vůči značce spolu. Nulovou, ne, 5%. A jestli budou poslouchat jako doporučení Mariana Jurečky víc než doporučení Miloše Zemana. Protože opravdu pro mě minule volili část z nich. A co udělá, jak moc do té kampaně vstoupí jako Miloš Zeman v následujících dvou týdnech. A samozřejmě, a to bych teda fakt nepodceňoval, jak budou probíhat ty debaty, budou-li nějaký probíhat, mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Protože ačkoliv Andrej Babiš v té poslední debatě nebyl špatný, tak on taky dokáže ty debaty jako úplně posrat. Jako jo. A zároveň no, ale to ještě jeden má potenciál být to lepší. No, to má. Nevím, jak moc. Jako ta debata byla evidentně jako patřila mezi jedny z těch nejzdařilejších. To je pravda, z jeho strany jako, ano. Že tam
Takhle, to byla třeba nejlepší čeština za jeho celou kariéru politickou. Ne, nedal bych si sázet. A nejlepší to, ale, zuby za celý stup ale kdybych měl vzít jakoby benchmark výkonu Babiše. Podle mě ho simultálně tlumočili na to Babiše, tak dobře česky. Kdybych měl vzít jeho výkon v té debatě a jako nějaký benchmark a nějakou jako předvídat, jak si bude vést v dalších debatách, tak spíš si myslím, že bude pod tím výkonem, jaký měl, protože mít ještě lepší výkon u něj samozřejmě je možný, ale ta jako sebekázeň by u něj musela být úplně... Ale on to byl jiný sport, oni byli tři a teď půjdou jako na sebe dva, to bude úplně jiná disciplína. Úplně jiná, no. Hod oštěpem a sprint. Tak, ale... jsou tam nějaké otázky? Nebo názory? Otázek jsou tady tisíce, stačí jenom vybrat. Lidé nám tady píší, že katoličtí kněží většinou doporučovali generála Pavla, takže to nevidí tak zle. To nevím, odkud tady pisatel vychází. Asi je to katolický kněz? Možná rozdíl od nás do kostela. Je to zajímavá. On byl tedy nakonec vojenský kaplan v roce 84, to se ještě zjistí. Kdo? Pavel. To by byla největší sranda. Byla tady otázka, která je možná až na toho našeho posledního hosta, ale jak hodnotíte ty kampaně? Kdo měl podle vás nejlepší prezidentskou kampaň? K tomu klidně krátce řekněte, ale potom k tomu přijde Ota Klempíř, se kterým to chceme řešit. Tak takže to budeme řešit potom. Andrej Babiš měl nějaký kampaň. Tak tomu něco řeknou, ne? Říkám, ať tomu řekne, hlavně Miloš, že tomu něco řekne. Ne, jako necháme to pak tady na autu, ale ty kampaně fakt mi jako strašně připomínaly svojí energií, samozřejmě ne s provedením a tím, kdo tam byl, jakoby paralelu s těma sněmovníma volbama. Prostě Petr Pavel měl kampaň konzervativní, nebyla nějak super čupr, ale prostě odvedla to, co měla, komunikovala to, co měla, šla na jistotu, už na začátku začala říkat, já jdu proti Babišovi, to všechno tam bylo jako přítomno. Andrej Babiš, to já třeba tu kampaň jsem nehodnotil jako nějak povedenou, prostě to byla udržovací kampaň, tam jako nic se nestalo, nic se nepředvedlo. Oni Andreje Babiše třikrát změnili jako jeho polohu. Před rokem to byl nastranický tady pán, který všechno jakoby milostrně komentuje z výšky a kritiku odvádí Schillerová Havlíček, nefungovalo to. Během jara léta to byl pomalu až kandidát SPD, který prostě rozjížděl xenofobní, nenávistný eklhavt hnusný narrativy, nezabralo to. Na podzim si řekli, OK, tak s ním zkusíme udělat tatíčka Masaryka, má pořád vlastně podobné čísla, uvidíme, jaký bude výsledek, ale jako z těch průzkumů měl pořád stejné čísla. Takže jako ta kampaň, ona mu téměř vlastně nic nepřidala. Ani ti lidé, co ho odmítali celý rok, tak tam se taky nepohlo nic. Takže ta kampaň, efekt jako pěkná vizuálně, ale jako nic neudělala. Velice pěkná kampaň byla Danuše Nerudové, jenom mně trošku přijde, že se tam projevilo to, že ta kampaň nebyla, jak to říct, jako moc politická. To byla jako pěkná brandová kampaň, ale nebyla připravená jako na... vizuálně byla pěkná. Jo, ale jako i všechno jakoby komunikace, jako mně přišlo, že to dělali lidi, co dělají komerční marketing, byly tam všechny ty pěkné věci, ale nebyli připraveni na to, že musí jako jít do střetu s politickou konkurencí. Přece jenom jako když dělám reklamu na Niveu, tak nemusím hejtit jako jiný krém, že jo. Prostě stačí být jako hezký, pěkný, lepší, ale v té politice to jako zase víte Petrosi, že prostě v té politice je to zejména o tom. Nivea má 100letou tradici, kdežto ona se musela být představena úplně v tom jsem taky dobrý v blbých příkladech. Jenom k té kampani Andreje Babiše, ano, to platilo do okamžiku, než někdy po novém roce nebo kdy. Přišli s tím úplně revolučně jiným vizuálem, než jeli celý rok. Ale SPD, naše země trpí, prostě tyhle věci. A to vypadalo úplně jinak asi to na ty voliče SPD jako zabralo, protože jako Andrej Babiš v té prezidentské kampani jako zabil Tomio Okamuru, že jo? Hele, pojďme ještě, když tady máme ty průzkumy k té kampani se vrátíme. Petře, co tam vidíš? Vidíš tam nějaký jako... regionální rozdíly velký, který tě jako překvapily, protože jak říkáme, ten voličský svět od roku 2013 v různých typech voleb plus minus volí stejně. Jsou tam nějaký výchylky, nebo jak to jinak nazvat? Nejsou, a když se podívám na volební mapu, kdo teď vede v jakém okrese, tak to není, že to je tradice od roku 2013, ale je to tradice od roku 96. Kdy prostě máte ten pás, já už jsem tady o něm dneska během odpoledne mluvil, Jablonec, Trutnov, to začíná, jde to kolem Hradce, míjí to trošku Pardubice, bere to Prahu a tu praštější Prahu v podobě Prahy západ a Prahy východ a pak to jde směrem, Plzeň je Ostrůvek, pak to jde dolů do Jižních Čech, do Budějovic a kousky Krumlovska a Jindřichohradecka. A tohle je pás, kde prostě vždycky vítězila ODSka, potom tam byla nejsilnější součet nějakých pravicových stran, takže vlastně nic se nezměnilo. A pak máme dva Ostrůvky, v tuhle chvíli Pavel vede ještě v okresech, což jsou ale vlastně města, z 90%,
Plzeň město a Brno město. Jinak všude vende Babiš. Takže ta mapa je furt stejná a ty řeči, jak se všechno mění, podle mě vyhořely. Jenom pozor, pořád vede. A jsou sečteny kolik? 80% přibližně? 80, okrsku. Asi 4. No a nicméně už ten rozdíl je 2,5% bodu, takže jako se snižuje. Kolik to je dnes? V Praze je to... půlka sečtená. Jo, já myslím, že to skončí 35-35 zhruba. Tak. Na jednu stranu, na druhou. Jeden z fanoušků nám tady píše, že v Malhostovicích zvítězil generál Pavel, což je rodiště Aleny Schillerové a takový náš fetiš podcastu. Ale otázky, no. Jeden z posluchačů se ptá, jak se Babišova kandidatura projeví v hnutí ANO v případě, že by Babiš se třeba stal prezidentem? Jak to ovlivní ANO v dalších parlamentních volbách? To už se díváme za roh trošku. Tak ale zároveň Babiš bude prezidentem a není důvod, proč by nemohl mít nějakou, to... já nechci říct loutku, ale prostě jako osobu, která mu bude věrně sloužit jako navíc teďka. Je to jediný předseda politické strany, který je schopen tu stranu řídit i z Hradu. Každá jiná strana by se v tomhle případě emancipovala a on svými penězi, vlivem a tím, jak drží tu stranu vlastně pod krkem, drží to, co vytvořil, tak to je jediný kandidát, který je schopen jako ano, ale to ovládat. Ale na druhou stranu prostě ANO oslabí, pokud on bude prezidentem, protože se ukazuje ve všech volbách, kde nekandiduje osobně Andrej Babiš. Dokladem toho jsou strašně moc senátní volby. Takže hnutí ANO je tam prostě slabší než s Babišem. To znamená, až přijdou příští sněmovní volby, tak v takhle rozdělené společnosti půl na půl, který vy nevěříte, ale dobře, ona je rozdělená. No, to všechno. No, někdo tomu nevěří, to je jedno, já jsem na nikoho neukazoval pro diváky, tak je třeba říct, že když do těch příštích voleb půjde jako kandidát na premiéra paní z Malhostovic nebo pan Havlíček, tak přece to je jako jiná váha. To zase neříkejme si, Andrej Babiš bude aktivní prezident. Jako. Ano. On jim bude pomáhat. To uvidíme, já protože to Andrej Babiš, jako to, cílem tady... Andreje Babiše není hnutí, ano, ale Andrej Babiš. Jestli Andrej Babiš bude... Jestli... Tak jsou ale prachy může se na jenom hnutí, ano. Prosím? Prachy se žene jenom hnutí, ano. Pro Agrofert. No, takže jako uvidíme, jestli Andrej Babiš se stane prezidentem, tak se tady fakticky nastolí režim dvojpremiérství. Dvojpremiérství, jo? Tak. Dočasně. No, dočasně, do příštích voleb. Ne, od příštích voleb. Ne, od příštích voleb to bude prostě detašovaný pracoviště. To je pravda. No. Zároveň jenom, posílí ty vládní strany, když on bude prezidentem, protože je to nažene do chumlu a v příštích volbách zůstane Babiš tématem. Čtěme, co je tam. Sorry, tohle mi fakt nedá. To, co byste tady ukázal s těma volbama, je ale přece daný tím volebním systémem, kdy v prvním kole kandidáti ANO jsou úspěšní a pak vypadnou v druhém kole, protože se proti ním spojí ta opozice. Spíš, co dává smysl, pokud chceme hledat nějaký paralely, což je vždycky jako blbý ve smyslu, když máme různý typy voleb, tak se podívat na volby do Evropského parlamentu, na krajské volby a na komunální. A tam přece všude, když Babiš nekandiduje, tak lidi jdou a volí ANO, protože Andrej Babiš. A jestli ale mají, než ve sněmovně dobře, ale jestli mají o 2% body méně, tak who cares, jako tak prostě budou být to SPD ve sněmovně, nebo možná komunisty, možná Trikolor, možná něco takového. Jakože mě ale nepřesvědčíte, že až do závěrečné předvolební debaty ve sněmovních volbách 2025 přijde paní z Malhostovic proti nějakému vládnímu kandidátovi. Proti Fialovi. Tak to bude prostě slabší, než když by tam přišel Babiš. Ale Babiš z Hradu pak pokyne a řekne, pojďte volit voliči. To a bude mít možná 2% body méně, ale ne, že vyhoří jako v senátních volbách. Máme komentovat výsledky, pojďme k ním. Na spekulace máme náš pondělní nebo respektive úterní podcast a politika, pojďme, co tam vidíš, Petře? Jenom tady doplním, že nejčastějším dotazem je, jestli na základě těchto výsledků se dá odhadnout, jestli bude Andrej Babiš prezidentem. Tam jo, to myslím, tomu bychom se mohli povinovat. Petr vždycky jak Jára Cimrman, který se dívá do té rozpálené pece a vidí tu budoucnost. Je začtených necelých 87%, 34 a něco má Petr Pavel, 36,3 má Andrej Babiš, necelých 14 má Danuše Nerudová, 6,6 má Pavel Fischer, 4,5 má Bašta, 2,5 má Hilšer a pak 1,3 Diviš a 0,55. Standardních 0,55. Tomáš Zima, byste měl na SPZ-ku. Jenom bych ještě možná dodal, že to je 13% okrsků, co zbývá se číst, což je ale třeba 20% voličů, jo? Že to jako ještě není... Jo, je to půlka Prahy chyby. No, třeba kousek Brna. Kousek Brna, na Brno jsem se nedíval. Ale to je velká chyba. Chyby půlka Prahy, jo. Když se podíváme na krajské města, tak Babiš vede Ústí, Karlovy Vary, Ostrava. Prohrává už Zlín a Olomouc, což jako ukazuje, že... To je překvapivý. Andrej Babiš prohrává. To je překvapivý. Že dojel Pavel v tom sjednocení jakoby středopravicových vládních voličů Česka a docela daleko a že...
ten rozdíl města mezi městama a venkovem je dost výrazný, no. Ale je to samozřejmě způsobený tím, že tak vyhořela a že nakonec oproti tomu, co jsme si říkali tady z počátku té debaty, tím nelucky loserem je v tuhle chvíli Danuše Nerudová, který uteklo ještě víc, než jsme si mysleli, protože jí to stále nejde. Jak se dostáváme do větších a větších měst, tak proto ona má těch svých nešťastných 13% a zdá se, že i tohleto nešťastné číslo může zůstat. Ne, tak ona dá 14, ale... To tady evokuje další dotaz. Jako je obrovský. Co si myslíte, že se teda stalo? Co byl jiný větší problém na Danuše Nerudové, že šla mnohem níž, než jsme všichni předpokládali? Sněhová koule, to stejný, co ve sněmovních volbách. Svět se polarizoval, no. My jsme se to bavili o underdog efektu, ale ještě výraznějším ve volbách je bandwagon efekt. To znamená, že když já nevím, koho chci volit a vybírám si mezi dvěma kandidáty jako volič, tak zpravidla drtivá většina takových voličů se ve volbách přikloní k tomu, kdo má větší šanci vyhrát. Čili naskakují do vítězného vlaku, jak se říká v Americe. Ale ještě otvrátem, jeden větší poražený, než je Danuše Nerudová. Zatím to překvapivě oproti zase takovým těm trojím debatám není Pavel Fischer, ale ten člověk se jmenuje Tomio Okamura. Tak jsem to říkal. Andrej Babiš zabil Tomio Okamura. Tomio Okamura, jako, protože jeho avatar má teď 4,57 a bude rád, když avatar dojede jako nad 4. Jo, takže bylo to, co jsme psali v tom článku, že Bašta typologicky není vůbec představitel voličů SPD a je to člověk mimozemšťan pro ně a oni budou volit spíš sociálně jim bližšího člověka, což je Babiš. Přesně tak. Já vůbec nechápu, co, jako, nebo napadá mě jedna věc, a to tady nemůžu říct, co vedlo Tomia Okamuru k tomu, aby nekandidoval sám. Přece pro opozičního politika tohle byly ideální volby, aby něco ukázal. A já bych si teda něco typnul. On by 4,57 neměl, ale může v tom být to, co, ne, já bych si typnul, co všechno typujeme. Všichni si, typujeme to stejný. No. Ne, já bych si typnul, že to byla nějaká dohoda se Zemanem. Že Zeman jako má rád, on hrozně rád pomáhá těmhle svým starým bratrům jako z boje. A prostě, jestli na to někdy přišla debata před rokem a půl nebo před rokem. Takže pomohl Baštovi, jo? Že prostě Zeman se prostě řekl prostě Okamurovi a nemohl by kandidovat Jarda, prostě jako něco takového. Jako prostě jsem si myslel, že bylo dal jako spíš nějaká brutálnější. Ne, to určitě ne, tam nic takového sofistikového není. Jo, já si myslím, že ty rozhodnutí tam probíhají tímhle způsobem. Rozhodně SPD přišla o polovinu voličů z těch voleb sněmovních. A určitě dá se čekat, že většina šla k Andreji Babišovi. No pozor, to by nebyl ten největší problém, ale do budoucna oni přišli o kus svých voličů a vůbec si nešáhli na voliče Trikolory, komunistů a socanů, po kterých celou dobu jdou, jo. Vůbec si na ně nešáhli, protože tam oproti sněmovní volba sociální měli nějakých 3 a něco, Trikolora taky 3 a něco, Šlachta měl 4,5, Volný měl 2%, na ty si vůbec nešáhli, jako jo. A nedosáhli ani zdaleka svého výsledku v posledních volbách jako v komunálu, jako celostátně. Což že? Zase naznačuje, že u tohohle typu voleb, a známe to z Francie, se gravituje kolem dvou hlavních prostě kandidátů. No. Jenom, rozumíš? Tady jenom doplňkový dotaz potom tady k tomu, jak jsme řešili tu Danuši, jaký měl efekt teda Středula, jestli se to dá z toho vidět a jestli třeba ten Středula, jeho podpora není taky projevem odlivu nějakých voličů, že zrovna jí podpořil Středula. Já myslím, že vlastně krok toho Středuly neměl vlastně dopad žádný. Tam jediný co, tak možná za odstoupení kandidáta Středuly, pokud bude takhle těsný výsledek mezi Pavlem a Babišem, tak pomohlo Babišovi být ten výsledek buď to vyrovnaný, anebo jako neprohrát ten duel s Pavlem, ale tam jako nic jiného se nestalo. Já bych jenom Petrovi řekl, protože my jsme oba dva prostě už insideri, tak bych mu řekl, že jeden důsledek to mělo. Že Benišek zaplatil dluhy té kampaně. Panu Středulovi, jasně. A ten je rozfrcal během 10 dnů. To je docela zásadní. Jako a doma. Ten je poslal fotografovi. No jasně. Takže, což byl asi jeho bratr, pane Středuli. Že? Pravděpodobně u Benišku bratranec. Jako. Ne, dlej to fotě nemohli. No další otázka, tam jaký? Fischer má teď 666, což je pro křesťanského kandidáta dobré číslo. Ideální číslo. Se ještě pohne. A jinak rozdíl mezi Pavlem a Babišem už je méně než 2% tím body. 1,8. A to je kolik na absolutních číslech zhruba? Je to 1,657 má Andrej a 1,571 má... už to ani není 100 000 hlasů. Necelých 100 a 300 000 je Fischer. Jsou tam dotazy typu na to druhý kolo, jakou strategii podle vás teďka zaujme Babiš, jestli bude chodit do debat, co vytáhne na Pavla a jestli má teda jako, jestli je to jako jistý z toho pohledu, že jako on bude ten favorit, anebo jestli je to jako vyrovnaný. My si tady od začátku jako většinou myslíme, že Andrej Babiš je pořád jako favorit.
pořád je favorit, protože my nevěřím, nebo já nevěřím tomu, podle mě Petr taky ne, že všichni voliči nepostoupivších demokratických kandidátů to budou ve druhém kole dát Petrovi Pavlovi, pokud vůbec přijdou. Zatímco podle mě všichni voliči Jaroslava Bašty přijdou a dají to Andreji Babišovi. A pořád si ještě myslím, že volební účast je 68% necelých. Že tam ještě je potenciál. Zdroje tu jsou. Oni tam mají, Andrej Babiš má ty zemanovský zdroje do druhého kola. A já bych vůbec bych nevylučoval, že při takhle těsném výsledku, jako vidíme, tak ten Zeman se výrazněji se pokusí o to, aby on ty lidi aktivizoval do toho druhého kola. A minule to bylo 450 tisíc, kteří přišli navíc. 400 tisíc lidí, kteří přišli navíc. A to ještě, jako je to furt otevřený. A když si vzpomenu na predikce druhého kola, ještě před minulým týdnem, že to bude 6-4 pro Pavla a 6-4 pro Nerudovou ve druhém kole, tak se samozřejmě směl ještě víc na hlas. A vzpomínám na tweety, které mi psali, když jsem to tady spochybnil v úterý, myslím, nebo kdy, že tohle je prostě úplný nesmysl, ne, tak se mi všichni smáli, že jsem se zbláznil a je to tak, jako jo. Tak ale oni to nebyly predikce, že jo, to byly jako... No nějaký modely, že jo, to byly. Jasně, takhle, ty data jsou teďka na starý, to znamená, že jsou 2 týdny zpátky sbíraný a ptali se, kdyby byl teďka druhý kol mezi těma dvoma, koho byste volili. A to jako zase víme všichni, že tam se nesouhledňuje spousta věcí, jednak ty debaty... Ale minuli. Ale 6-4 je moc na mě, jo. Tak jako minuli, jako reflektovali tu situaci, která byla v té době, že jo. Nemohli reflektovat debaty. To mohlo něco udělat a nemohli reflektovat hnojomety a tu negativní kampaň, která bude. Myslím, že neviděli některý voliče, což se jako já jsem myslím, že neviděli velký voliče. Zastánce průzkumu, jo, já nemluvím z takového toho fašistického hlediska, že průzkumy Ježiš, jsou zlo, vlastně jo. Já si tedy myslím, že tam došlo k velké chybě v rozklíčování nerozhodnutých. Že tam byla taková velká skupina nerozhodnutých a nikdo se nezabýval přesně tím, co to je za lidi. Protože tam byla velká část lidí, která říkala, rozhoduj se mezi více kandidáty, a velká část lidí, kteří říkali, nevím. A nikdo se nezabýval tím, co ti lidi dělali v minulých tak volbách. Řekni kontranázor. A oni nebyli hlavně, ale ty průzkumy ani se těžko dalo dostat nějakým, oni to nedělali podle stran, takže se vlastně nedalo voličům minule. Takže se to nedalo úplně jasně rozklíčovat a my jsme furt s Boušem jako šli proti proudu a říkali jsme, ale podívejte se, ty voliči, není žádný důvod, aby se nálady voličů změnily oproti říjnu 2021. Dneska to tady máme. Ty výsledky tak ještě ukazují jednu zajímavou věc, že vlastně rehabilitujou vašeho oblíbence Marka Hilšera a mýho oblíbence Pavla Fischera, protože takový to bylo, ono bylo ještě něco horšího, než ten scénář, který vy jste popisoval. Ještě přece existovala teorie, že v druhém kole Andrej Babiš vůbec nebude. Jasně. A že přece tihleti zrádci, kdyby odstoupili, takže by tam teď jako byla Danuše Nerudová. No, nebyla, no Danuše Nerudová tam nemohla být. Nemohla být. Jako. No ne, ale tak byla ta teorie, no. Přece pojďte volit tak, aby byli jako Nerudová a Pavel. No, ne, Pavla v druhém kole přece žilo. Musel dostat 15, že tak. Ale jenom aktualita, Danuše Nerudová prý právě podpořila Petra Pavla ve svém štábu, kde myslím, že odstoupila z voleb. Kde se děkuje, asi 15 minut se tam tleská. My tady bohužel nemáme zaplou Českou televizi, protože bychom to nestíhali vnímat, ale jenom jsem vám tohle chtěl říct, že se tohle momentálně děje. Já jenom, největší hádky, které já vedu o těchto prezidentských volbách poslední rok, a několikrát jsme o tom s Bohoušem tady mluvili a v tom jsme v podstatě zajedno a vlastně to samé, co říká Petr, že já jsem se vždycky těch lidí ptal, ať se podívají na výsledky v číslech, v hlavách, ne v procentech, ale v počtech voličů, na výsledky z voleb v listopadu loňského roku do sněmovny, kde byla velmi vysoká účast. Říjnu před minulýho. No vlastně už je to říjen před minulýho, tak. Ať mi řeknou, koho ti voliči, kteří buď propadli, anebo volili SPD, koho ti voliči budou volit. Ať si představí toho konkrétního voliče, určitě někoho takového znáš, že jo, kdo volí Trikoloru, SPD, někoho komunistu, socany. Tak mi řekněte, jestli tenhle člověk přijde do druhého kola, v prvním kole nevím, co bude dělat. Buď nepřijde, někoho bude volit, to někoho si tam vybere, tam bude 10 lidí, že jo. A řekněte mi ve druhém kole, je tam Petr Pavel, Andrej Babiš. Andrej Babiš natře Petra Pavla prostě na bruselskou vlajku a dá mu na záda prostě dres téhle vlády. A tihle voliči, kteří nikdy nevolili pro tuhle partu, tím myslím Spolu, Pirstan a tak, tak půjdou a dají to jejich kandidátovi, jako proč by to dělali. Buď nepřijdou, anebo to dají Andrej Babišovi, protože jim to řekne Miloš Zeman. Jako. A něco podobného se stalo už v tom prvním kole v podstatě. Jako. Takže já bych moc, jako moc zatím bych nejásal. Jako samozřejmě ten výsledek Petra Pavla je jako
v podstatě fantastický na to, že to dělá poprvé v životě. Je úplně, jako nikdy se nikomu nic takového nepodařilo. A uvidíme, jak to zúročí prostě ve druhém kole. A tam jde jenom o to zmobilizovat ty voliče těch odstupů, těch propadlých. Navrhu tuhletu věc, Petrosi, že by pánové se podívali ještě na ty výsledky, analyzovali si to a mezi tím bychom si tady vzali dalšího hosta o tu klempíře a za 20 minut bychom je pozvali. Já vám dám domácí úkol, pánové, až se odeberete tady na chlebíčky a analyzovat výsledky. Naši čtenáři a diváci a četující po vás chtějí, abyste nám dali nějakou naději, že Andrej Babiš nebude prezident. Tak to je domácí úkol tady pro profesory politologie. Můžeme hned. Tak, pánové. Já nejsem ještě profesor. Co by se muselo stát? To je otázka. Miloš taky není profesor. Samozřejmě. Jako protože to nemáš na Mendlově univerzitě. To si myslím, že ani Petr Fiala nebyl profesor v 35. Teďka už jo. Už jo? Tak se omlouvám. Já vypadám hodně mladě, ale 35 už mi bylo teda loni. Nedávno. Loni, říkám. A byla velká oslava v Prostějově. Tak samozřejmě, lidi v ulicích, selky. Tak. Za mikrofonovou nekazím se. Petro, si představ nového hosta. Ota Klempíř už přichází, přátelé. A doufám, že zarepuje na začátek. Já se na to celou dobu těším, protože minulý týden jsem si pouštěl starý fláky od JAR. Například Špinavý job. Ota Klempíř, když si přinesl tureckou kávu. Já jsem Turka nepil desetiletí a protože jsem byl náš dlouhý kolem zákroku, tak jsem se rozhodl, že omdlím v přímém přenosu. Ota Klempíř, lídr JAR, dlouholetej, už 33 let. Pro mě musí říct, bohuž, já repuju jenom za peníze. Já, pravda. Ty vy dneska nenavízíte. To je pravda. Takže... Pojď trošku blíž k tomu mikrofonu, nebo si ho přibliž ten mikrofon. Takže já si přibližím. Ale zároveň, což málo kdo ví. Ale mohli jsme to domluvit. Jo, my mu něco dáme mu tričko. A takhle začínal před 40 lety. A to málo, všichni ho známe jako lídra, jako jednoho z lídrů kapely JAR, ale málo kdo ví, že Ota Klempíř taky 30 let pracuje jako ve velkých reklamních firmách, podílel se na spoustě reklamních kampaní, ale taky volebních kampaní a proto jsme si ho sem jako dneska pozvali, že jo? Je to tak. Čau to. Ahoj. Já jsem rád, že po dlouhý době jsem se proboxoval. Už tady všichni jako byli, jo. A jo, jsem konečně vás... A ty jsi v tom nejlepším pořadu, který my děláme. Jako. Teď jsme právě v dramatickém okamžiku, kdy se buď mění dějiny této země, anebo naopak nebo status naopak. Quo, že jo. Mimochodem všiml jsi, jako tady máme stuhu. Jo, to je nádherná stuha. Já jsem si původně myslel, že tam je napsáno rezident, jo. Tam my tam vyšel, bohuž po večerech, tam vyšíval to P zlatou nití. Jo, ale to se mu daří, je vidět, že to je šikovný. Je to Moravák. Ale tady jsme všichni vlastně Moraváci, že jo? Kromě Martina, který je ze Sudet, z Děčína. Ale já jsem z těch severočeských Sudet. Ty, ale na Moravě jsou taky Sudety. Tam si mohl taky... Je to tak, myslím. Já jsem z těch Morav, z těch Slezských Sudet. No, tam jsou ještě dole. Jo, tam jsou taky. U Březí, že jo? Petro, si otevři téma. My jsme s tebou chtěli probrat hlavně ty reklamní kampaně, nebo volební kampaně těch jednotlivých kandidátů a celkově ten jejich marketing. Lidi, kteří se na to dívají, posílají Martinovi otázky, jestli tam máš nějakou konkrétnější, nebo začneme obecně. Pardon, vsuvka, jenom Fischer právě podpořil Pavla, píší naši čtenáři. Tak to bylo mnohem kratší než minule, to bylo 5 hodin. Tak zaplať pambu za to. Víš co, já ti to řeknu takhle, já jsem okolo sebe měl velkou spoustu nerozhodnutých voličů. Jo. Z takových těch vrstev, jako který se často a rádi zamýšlejí nad tím, jak ten svět vypadá, ty jako bádavější, kreativně filozofičtější lidé, já vlastně v podstatě jiný okolo sebe mám. A ti říkali, hele, nejsme my rozhodnutí, jo, 14 dní před volbama, co máme udělat, aby jsme se rozhodli? Říkám, no tak si zvol podle obličeje. Říkám, no jo, když on ten Andrej je vošklivý moc, ona je taková přísná, furt se tak divně směje, ten generál nemluví, jako tak kdo ten Fischer, víš co, ten to jsou dobrý charakteristiky. Tomu nerozumím, jako jo, to ne, takhle to, jo, dobrý jsou, takhle dobrý. Jsem to dostal, jako rovno, jo. Co máme udělat, abychom se rozhodli. A samozřejmě, když se vrátím o krok zpět, tak ty kandidáti nebo těch týmy doručují těmi kampaněmi nějaký typ osobnosti. Představte si, že Danuše je takováhle, ten je takový. A potom se to všechno smáze v televizních debatách, kdy se může snadno stát, že ta kampaň více nebo méně se rozejde. Jako nabízela jiného člověka. Jo. Takže samozřejmě u těchto nerozhodnutých lidí došlo k tomu rozhodování nám
na základě té bohužel první debaty, která byla nesmírně úzká, byla tam jenom Danuši a byl tam jenom generál, jo, a on vlastně byl hodně lepší, ona měla nervy, že jo, jako on měl lepší slovní zásob, měl nádhled, prostě trefoval to a oni i v té společnosti naší, kde se spíš fandí mužům než ženám, jo, tak se kluci předtím to rozebírali tady, že vlastně on vypadal jako, že je větší tygr, tak se přiklonili na jeho stranu a myslím, že tu Danuši jako vlastně neprávem trošku opustili, jo. Protože když se mám bavit o té kampani, tak ona tu kampaň měla parádní, jo. To dělali lidi, já pár z nich znám, že jo, nesmírně jako talentovaní mladí lidé. Mohl bys vytáhnout někoho? Nebo zvýraznit jako? Jménem? Anna Zemanová. To je jako... A to dělala co v té kampani? Tak operator, ona je, tu myslím, že si o ní ještě uslyšíme, jo. To je směrně talentovaná, kolik můžu říct, 25, jo, která píše svižně, má dobrý nápady, vlastně jako kontinuálně žije s tím, s tou Danuší, jako dokázala jako se do ní vcítit úplně. A já jsem vlastně se těšil na všechny ty posty a na ty její výstupy, jo. Protože ona vlastně mluvila tak, jak by Danuše měla mluvit a ona tak postupně si to přijali, jo. Takže tahle ta holka byla parádní, jo. To logo bylo výborný. Já jsem chvílema viděl takový styl mojí oblíbený političky, levicový, americký, která se jmenuje Alexandria Ocasio-Cortez, jo, která má vlastně ty videa hodně zblízka, hodně jako aktivně a z duše a prostě s hořícím srdcem mluví k těm lidem a zasazuje se o ně, dává jim prostě tu šancu svoji osobnost. A ta Danuše to měla velmi podobně, že prostě ty titulky byly animované v těch různých instagramových videách. Ona byla hodně nablízko, jako když byla unavená, tak bylo vidět, že je unavená, ale je nadšená, jo. Když byla nadšená, tak byla hodně nadšená. Možná se trošku víc mála, ale to se Anna směje jako taky, jo. Takže ten tým makal fantasticky. Představte si, že máte produkt, jak jste mluvili o té Nive, která má stoletou tradici, jo, a máte produkt, který je krém, ale který nikdo nezná, tak musíte zasáhnout všechny. A oni zasáhli všechny pomocí takzvaných influencerských technik. Jakoby, jo. Takže a on jim to influencerství Danuše trošku převážilo do té kampaně, kdy už mělo zasahovat i nerozhodnuté. Jo? Kdy už mělo nastolovat vážná témata a přesvědčit ne to tvrdý jádro, ale opravdu ty satelity voličský okolo, který nevěděli koho dřív, jako, že to je právě ona. Ale já bych se vůbec, naopak, ode mě mají jedničku, jo, ty lidi, jo. Já jsem doceňoval velmi tu jejich onlineovou kampaň, no, to byla úplně fantastická. Ale to v podstatě řekl to, co moje dcera 18-letá včera, jak se o tom baví ve třídě s dětma, ale ona tam říká jednu věc, že ano, takhle to oslovili, vyvolalo to obrovské nadšení v té první fázi, dejme tomu do poloviny prosince, vůbec o Mendelově univerzitě oni nevěděli, jo. Mm-hmm. To vůbec neřešme. A pak tam chyběla k tomu ta koncovka nějaká. A ty tomu říkáš, že to bylo to sdělení závěrečný. Je to tak? Boxeři tomu říkají, někteří tomu říkají finisher, jo, to je ten úder na solar, který tě pošle. Jako, a ta koncovka u ní byla obrana. Protože vlastně ta, víš, tam se projeví i to mládí, ta radost toho života, že se na ty hnusy, které vyplavou, nedostatečně připravíš, protože ti nejsou vlastní, jsou to cizí, starých lidí věci, jo. A ty přišli a vy jste podváděla, vy jste zlá osoba a v Brně vás vědí, že nemůžete na ulici, protože tohle, ono to nebude připravit, že to bude takhle, jo. Myslíš si, to znamená, že tím vlastně říkáš, že byla nepřipravená, že byla neskušená politička. Máťo, jaká je mikrofonová kázeň tady? Peru se s tím, ale zvládnu. Musíš trošku blíž. Musí mít blíž. Nebo si to přitáhněte k sobě. Si zvykám bez pátky, jo, dobře. To mám držet? No dobrý, ne, hlavně na to nešahej. Myslíš si, že se tím vlastně říkáš, že kdyby nějakým typem voleb prošla v minulosti, kde by se prostě okopala, otrkala, takže by tuhle chybu neudělala. To je jedna věc, na kterou si chtěla. Druhá věc, když si říkal, že vlastně jim přetekla ta influencerská kampaň až do toho finále, což se nemělo stát, tak tím vlastně taky říkáš, ale že ta kampaň začala pozdě. Protože kdyby začala o půl roku nebo o tři čtvrtě roku dřív, tak oni by
vypíkovali tento influencer, aby měli dost času na tu závěrečnou kampaň, to neměli, že jo. A to my jsme tady říkali taky, že vlastně všechny ty kampaně začaly pozdě, Andreje nepočítáme, ale jako aspoň nejdřív začal ten Petr Pavel a napíkoval to prostě přesně k těm volbám, že jo. To je tak, ono je to taky jako o penězích, když se ženeš ty peníze, můžeš začít, protože do té doby jako vlastně máš tam nějaký tým a dlužíš mu, jako to je těžký. No jasně, jako, no. Takže, hele, Danuše, ten já strašně jako jsem jim fandil, protože i bylo to perfektní, jako za mě, jako za to, že to byly Mláďasové a ona byla poprvé, tak podívej se na to, prostě to rozvířila. Hlavně si myslím, že taky i ta velká účast, těch 69%, nebo kolik tam je, že taky tam je účast 68%. Že to tak, není dopočtená Praha. Taky ještě, kvůli té Danuši, protože ona tam vnášela ten prvek prostě toho, tý, i pro spoustu jako chlapů nervozity, to nebude ženská, že jo, a tak dále. A ona byla velmi výrazná, bylo to dobře napsané, prostě dobře to udělali, jo. A potom A pak je tam teda ještě jedna věc a toho jsi určitě musel všimnout, že ona v řadě i drobných věcí, když byla kritizována, tak nereagovala třeba vtipem, humorem, s nadsázkou, její slavný černý deníček a podobně, a zatloukala, vymlouvala se a vlastně i přiznat chybu je výraz síly. A tohle jim mám pocit chybělo. Ano, nebyla na to připravená. Jo? No. Já jsem myslel, že třeba na to nedojde, nebo že ty muži budou zachovávat dekorum nějaký. Já myslím, že je to tou neskušeností. Jo? Ale že na to oni s tím nepočítali. Jinak by ji připravili. Mediální kritika nebo kritika ze strany novinářů neznamená, že ti jde po krku a že ti chce do hrdela statku zničit tě. Jo? Je to prostě jenom kritika v jedné věci. Může to být příště jinak. Jo? A ona to příliš vnímala jako osobní útok. Ano, ano. Jasně. Ale souhlasím, jo? Ono, já už jsem to myslím někde říkal u Česmíra možná, že samozřejmě ta kampaně děláš to po 150. tutéž věc jinak. Jako jo. A je to kampaň, která může být sebelepší, ale stejně to rozhodne ta osobnost. Jo. Je to o té osobnosti. Proto jako když Centric Club vykopnul Baštu jako těžký kalibr, tak vlastně a díval se na něj, jak vypadá, že to je pán, který sotva mluví a takhle se klepe a něco tamhle to tohle. Takže to ten kalibr není, že to je jenom zbožný přání. Jo. Ta osobnost nevyplněla mantinely toho tvrďáka, po kterým se to chtělo. Určitě Tomio by udělal lepší výsledek. Teď ti dám otázku, kterou jsme se s Petrosem v posledním podcastu trošku si v tom nerozuměli. Já jsem říkal, že pondělní sprošťující výrok soudu ve věci Čapí hnízdo poleje Andreje Babiše živou vodou a že mu dá, že je to prostě bonus výrazný. A ty si myslel, že ne, jo? Petro si myslel, že vlastně to, že už mu věřili předtím a že jeden rozsudek v téhle věci nebude nic zvláštního znamenat. Možná ne v médiích, jo, ale v jeho osobě, kdy on se utvrdil v tom, že vlastně je nespravedlivě stíhaný, jo, tak to mělo podle mě zásadní vnitřní význam i pro soudržnost toho malého jádra, který on tam má, že jo, Mára a tak spolu. Takže vlastně dostali nabito. Jo. I když kolikrát to vypadá jako kliše, tak když někdo jako fakt jako takhle hezky nabije, tak se cítíš lépe. Jo. A podle mě. Takže myslíš, jako, že mu to jako aktérovi té kampaně prostě pomohlo, ale na volební výsledek to vysvětlo? Myslím, že ho to hezky pohladilo, jo, vyleštilo mu to nové zuby. A co voliči na to? Musím se jich zeptat, já nevím, jako jo, ale to víš, že kdo to je voliči, když se tady před chvilku měli jako borce přes čísla, ty voliči, to jsou mikrosociální skupiny, jako jo, včera jsem volal se svým kamarádem z Bratislavy, režisérem tam nějakým televizním a ten si říkal, čuji, Češi už nechcou toho Babiša, ale říkám, no, co jsou to ty Češi? Někteří jo, víš co, to nejsou Češi, jakože my jsme všichni husití. Petros by nám mimochodem mohl říct, jaký jsou dopočítávání, kolik Čechů chce Babiše a kolik Pavla. Jo, máš. 1 802 000 voličů českých chce Petra Pavla a 1 844 000 chce Andreje Babiše, takže rozdíl mezi Babišem a Petrem Pavlem je 42 000 hlasů. Ve prospěch koho? Ještě pořád ve prospěch Babiše. Je to vofo. A je to na nějakých 95,8%.
pořád je, už je volební účast čistých 68. Mm-hmm. Takže ještě, rekord. Ještě chybí Praha. Mm-hmm. V Praze je nějakých spočítaných 83%. Ale tam to skáče po velkých číslech, protože to je velké město, že jo. A střední Čechy, to je další velký, má 93, takže chybí nějakých 5 až 10% spočítat. A už je 68% volební účast a Petr Pavel teď prohrává o 38 tisíc hlasů. Jo. Tak generál vrtulník letí, to je asi Apache a jen je rychlej a takže to prostě, dohání to takže to, bude, takže to bude těch 35, co jsme tady říkali před asi hodinou. Pořád klesá Danuše Nerudová nějakých 13,9 dneska. 723 tisíc hlasů. 800 tisíc hlasů měli Piráti ze Stanem ve sněmovních volbách naposledy, plus minus 800 tisíc. Ona má kolik teď? Ona má 723 tisíc. Zhruba podobně. Pavel Fischer a Marek Hilšer. Pavel Fischer je na půlce počtu hlasů z minulých voleb. Marek Hilšer je na třetině. Takže ani jeden z nich neudržel jako svoje voliče na své straně. Co je zajímavé je, že Jaroslav Bašta, jakože nominant SPD, která měla nějakých 540 tisíc hlasů v minulých volbách, když se dobře pamatuju, tak Jaroslav Bašta má v tuhle chvíli 234 tisíc, takže na půlce toho, co mělo SPD před rokem a něco. Je špatně zvolená persona, že jo? No, ale jako fatálně špatně zvolená persona a je to, jestli teda někdo je opravdu velkým loserem těchto voleb, tak je to Tomio Okamura. Jako. Jo, Tomio tak... Okamura, který se, já jsem tady říkal, když tady nebyl, Tomio Okamura, který se mlsně dívá, měl necelých 10% ve sněmovních volbách, 500 tisíc plus hlasů. A on se samozřejmě mlsně dívá na hlasy Trikolory, mlsně se dívá na hlasy, zbývající hlasy socanů a komunistů a na nic z toho si nešáh. A je prostě velký... Tak se dívá na hlasy Volného, že jo? Na hlasy Volného, kterých bylo nějakých necelých 200 tisíc. Prostě pro Tomia Okamuru je to úplná katastrofa. Jako. Víš, proč si to myslím? Protože jeho voliči v nedůležité bitvě, což je první kolo, šli a dali to Andreji Babišovi a vytvořili se nějakou lojalitu vůči němu. Jako. Prolomili ten led a stane se pro ně normálním volit Andreje Babiše. Není to už prostě zakázané tabu. A to si myslím, že pro něho může být velmi nebezpečné. Pro SPD to může pro SPD být. Tak SPD to je Okamura a jeho vozový park. Je to tak, jsou to... A jeho hrad. A jeho hrad. Takyšiho hrad, přesně no, tak. Ale víš co, ono ta kampaň neměla jenom, o kterých chci mluvit, neměla jenom Danuše, jo, klobouk dolů, ale ještě větší klobouk dolů je kampaň jako generála, jo, protože to je opravdu, jestli Danuše střílela z 152 mm houfnice, tak generál tam měl grát, jo. Já jsem celou dobu, co ta kampaň běžela, Ne, že bych kritizoval, říkal jsem si, jestli oni nepodceňují trošku ten online, že jsem měl pocit, že ta Danuše byla jako výrazně lepší. Výrazně, protože mládí výrazně online lepší tohle, v tom online, oproti němu. Andrej Babiš byl podobně dobrý v tom online jako Danuše. Jo. Říkal jsem si, jestli tohle nebude něco, co ho bude na konci mrzet, že nedali dost peněz do toho online, anebo se tomu možná méně věnovali, nevím. Jako. Hele, on to urval na tu svou osobnost. Jo? Rozumě, to je prostě ikonický, on vypadá jako prezident. Ano, to je ikonický obličej. Jo? Do toho má toho lva, který mu je trošku podobný. A zase mu má opravdu, jako, já nevím, do jaký míry jsou tam třeba ženy, asi tam nějaký jsou, a to nesou, ale tam je jako podle mě i chlapské jádro docela silné, protože Danuše tam měla spoustu holek, který prostě byli... To je jako... zajímavou věc, já jsem viděl poslední průzkum s tému, který byl sbíraný asi před třemi nebo před dvěma týdny. A ku podivu, Petr Pavel měl nejmenší podíl žen mezi svými voliči. No to chci říct, jo, takhle. Nejmenší. Mnohem větší množství žen tam měl prostě Andrej Babiš. Jo? Nebo podíl. A přitom takový fešák. Přitom takový fešák, ale jako ono... Ale ta kampaň nebyla zaměřená na nebyla, ženy. Nebyla. To byla opravdu my kluci, co spolu mluvíme a je nás hodně. Motorky, plechová prdel. Motorky, hokej, prostě zbraně, hrdinství a podívejte se, jak vypadám. Sice byl vtipný, jak řekl v té jedné debatě, řekl, já jsem odešel do starobního důchodu. Řekl, Tak mu je 62 nebo tak 62, řekl to
souvisel. Jinak to teda vypadá, že on ho dožene, jo. Že Petr Pavel dožene Andreje Babiše. Mm. Už ten rozdíl jenom 28 tisíc. No, to je ale to skáče. Takže to bude prostě 35-35 a to bude teda, to druhé kolo bude teda děsivý, jako. Protože já si myslím, že pro Petra Pavla není dobrý, aby šel z prvního místa. Protože bude moct Andrej jako opravdu strašit. Jako psychologicky. Psychologicky bude strašit. My jsme tady mluvili, když tady nebyl, o tom jeho posledním videu, které má jazyk vysílání Českého rádia v květnu 45. Jo, alarmující. Volám občany České republiky prostě jo, do boje. Jo. Oni mají všechno, mají prostě senát, vládu i sněmovnu, mají ústavní soud, mají všechno. Budou mít prezidenta. Musíme jim vzít hrát, protože jinak vás nebude mít kdo bránit. Jo. Takže víš co, tady to že je... Takhle ta kampaň bude, takže když půjde Pavel z prvního místa, tak to ještě posílí tenhle narrativ, který oni pojedou těch 14 dnů. Toho vládního kandidáta. Přesně tak. Jasně. No, ono to určitě do toho budou být tvrdě, jo. A samozřejmě zatím, jak jsem, jo, já si dohovořil ještě tu kampaň toho Pavla, toho generála, teda Pavla, aby se... Já teda nesnáším to slovo generál. Já úplně generál, ale podívej se, jak to funguje, ty, rozumíš, generál, a on už to přijal, má tu čepici s tím generálem. Mají to vyznamenání na tom billboardu, přesně, jo. Všichni generálu, jo, ale jako podívej se na to, jak skáče. Jo, to byla nesmírně kompaktní ta kampaň. Mně to připadalo, že když mám použít jako vševojskovou nějakou terminologii, takže se opravdu fronta kontinuálně hýbala dopředu. Žádný jako klamný útěky a tohle ne. Prostě oni to valili jako caterpillar, jo. A dovalili to až sem, že nakonec opravdu jako dosáhne té nevýhody, že bude z prvního místa. Což jako víš co... To si myslím, že je nevýhoda. No, je to nevýhoda. No a potom samozřejmě kampaň Andreje Babiše, kterou vede tým... Topinka Prchal plus lidi, kteří mají vyzkoušený, prošli s nima veškerýma těma kampaně, mají za sebou tisíc, ty přesně vědí, co mají dělat. Takže si myslím, že za dalších 14 dní se dozvíme spoustu věcí. No nic jenom nezbývá. Teď budou muset zdestruovat, zastavit ten caterpillar, že jo? A zdestruovat image tu image, o které jsi teďko mluvil ty, a úplně ji zničit, protože jinak to prohrajou, že jo? A víš, jak zastavíš caterpillar, jo? Že caterpillar má jednu hroznou nevýhodu, že on čím víc hrne před sebou, tím větší sílu do toho dává, takže on je to nezastavitelný. Zastavíš ho tak, že mu střelíš přesně Panzerfaust, ale do pásu. No, nebo do kabiny. No, kabiny, víš co. Kabina, v té kabině může řídit jako robot. Jo, ale prostě... Ale do kabiny je dobrý, oni na něj vytáhnou spoustu věcí. Já bych teda s Andrejem Babišem jako nechtěl jít do 12. kola jako v ringu z prvního místa. Jako, to bych jako nechtěl. No, to je blbý. A začíná to vypadat, že on teda půjde z prvního, jako Petr Pavel. Kolik to je teď? Teď je to 23. 23 tisíc hlasů všenom, jo. To je hoši. Ten finish je brutální. Jo, bude to prostě, já si myslím, že ho skočí, protože když se podívám, jak to vypadá v Praze, tak v Praze máme sečtených furt 87%, to je jako málo. Jo. Tak ono přeskočí samozřejmě. Takže on ho prostě skočí, no. Protože mu tam chybí sečíst 14% hlasů v Praze a poměr jejich výsledku je 5:2. Takže když dopočítáš ten zbytek jako v tomhle poměru, což tak bude, tak on ho skočí prostě, na konci bude Pavel na prvním místě. A to není dobrý jako pro něj. No a ten alarm tam bude o to víc křičet. Jako jo. Jasně, on bude pištět prostě a bude točit ještě alarmističtější videa. Prostě natočí to na nějakým památníku jako u rozhlasu a bude říkat, voláme do zbraně, chudé lidi této země, všichni, co trpíte, pojďte pomoct Andreji Babišovi dobit hrát. Tohle přesně bude říkat. Protože když si vezmeš ty billboardy, ty poslední, tato země trpí, že jo. A to video, které pustil včera, myslím. Volám všechny jako do zbraně, tak bude říkat tohle, že jo? Teď něco řeknu. A taky si myslím, že... Plus mír. Že, ty vole, mír je peklo. Mír je šílenství. Jo. Mír za cenu porážky. Mír musí být, no, to vždycky říkal Vinetů. Co si přeješ, bratr Šárno? Mír, a furt se tam řezali, jako jo. Mír never, jako přesně, sekerkama, hele, na dálku. Tě trfil na 50 metrů, tak konec, jo. A já si myslím, že on bude alarmovat a křičet jako samozřejmě
je to, nevím, jestli to říkali tady, jo, je to prostě kampaň proti vládě. Jo. No jasně. No, a víš co, já jsem byl, včera jsem byl na nějakým bowlingu s nějakými právníky. Jo. A oni říkali, no, když ten Petr Fiala, takový sympaťák, a on, ty jeho projevy, on to nikdo neposlouchá. Jo. Což mě... Neposlouchal. No, řekněme, že to narovně neposlouchal. Ano, víme, že jak to je. A oni by taky měli trošku, když to řeknu fakt blbě, a je to terminologie 50. let, jo, nebo výraz, jít lidu blíž, jako, jo, to je hrozně elitní všechno. On to neumí, podle mě, bohužel zná teda líp než já, jako, myslíš, že je, ale žádný lidový vypravěč. Strašný, to jo, ale no, není to lidový vypravěč, no, jo. Kurva. Tak Petr Pavlož má 35. No. Rozdíl je chlapci 18 tisíc, no, necelých. A 10% dokonce. Furt Praha chybí 10% Prahy. Nakonec tam bude strašně důležitá jedna věc, jak to uvidíme po těch krajích. A jestli ta rozdíl ve volební účasti v některých krajích bude výrazně menší, tak tam bude možnost mobilizace ještě těch lidí. A my pořád si musíme opakovat ten efekt z před 5 let, kdy se zvedla volební účast oproti prvnímu kolu 400 tisíc. Bylo to obrovsky překvapivý a většina šla za Milošem Zemanem. Takže bude záležet pak to rozklíčovat přes ty kraje a přes ty rozdíly. A mimochodem, tomu těch zajímavou věc, v Praze už první... Ve Zlíně bylo 70% účast. Kde? Ve Zlíně. Ve Zlíně. V Praze byla tehdy v prvním kole 70% a ve druhém taky 70%. Všude se zvedla o několik procent, ale Praha už v tom prvním kole byla na svým maximu. Jo? Čili tam bude důležitý přepočítat, jak jsou tam na tom ty ostatní kraje. No, není tam rezerva. Vysočina 72,5%. A kolik je v Roztokách? Účast. U nás, no, tak to jsou, řeknu vám to po kraji. Minule byla v prvním kole 1,60, teď je 68 bude. Pravděpodobně. 68,3 Jihomoravský kraj. Aha. Zlínsky jsem ti říkal, Olomoucky 67,5. Tak to je rekord. Moravskoslezský kraj 63,5. Mm-hmm. Tam, no, je rezerva. Takže tam je rezerva. Tam je rezerva. Mm-hmm. Vysočina jsem říkal, Pardubický kraj 71,5. Královohradecký kraj 71. Vidíš to? Liberecký kraj 67 a něco. To je třeba o 10 víc než minulý. Ústecký kraj 61,5. Tam je rezerva. Karlovarský kraj 60. Tak jsme u toho Sudety, to můžou rozhodnout zase. Plzeňský kraj 68 a něco. Jihočeský kraj 69,5. Jo. Mm. Středočeský kraj 71,5. A Praha 70,5. Takže já si myslím, že Praha nemá největší účast v republice tentokrát. A Praha je tak velká, že když Praha půjde na 72, tak kompenzuje ty sudetský kraje, protože jsou to malý, že jo? Karlovský. Tak to se ptáme pak odborníka, no. No, hele, víš co, já si myslím, že kampaň budoucnosti, jo, bude přesně jak to ještě v těch krajích. Oni budou muset zasahovat jednotlivý mikrosegmenty v těch různých okrskách a krajích a pro každého bude muset být nějaká jiná message, takzvaně, jo, ale to klade obrovský nárok na to, co bude nad tím, na tu generální strategii, aby se do toho všechno vešlo, aby nelhali, jo. Jo, protože to co to je ta kampaň, to je atraktivně řečená pravda. Jakmile uhneš z toho, tak seš ve lži a v to cestu se ti vymstí. Pak tam bude důležitý vzít starý protektorátní mapy a podívat se, kde byly ty Sudety, protože tohleto strašné dědictví konce druhé světové války, vyhnání Němců a tak dále s náma stále je. A dokonce i v takových těch vnitřních Sudetech dodnes je vidět, že voličsky mají jiný výsledky než ty regiony, které je obklopujou. Jo. Takže na tohle se jako zaměřit. Ale to se říká vždycky. A tobě říkám to proto, že ti chci položit otázku jednu. Aby to takhle bylo, jak ty říkáš, nebo jak já teď říkám, tak přece není možný, aby na tu volební kampaň prezidentskou byl limit 40 milionů. Za to se fakt nedá nic udělat. Ne, bohužel, to máš naprosto pravdu. Bohužel, jak si řeknu po moravsky. No, bohužel. Naprosto pravdu. My jsme se kurva se neříká. Kurňa už bavili. Ne? A jako opravdu, jako já bych to navýšil jednou tolik. Jo? Protože, no, minimálně. Já bych tam dal opravdu třeba, když si řekněme. Asi ne nulu, ale krát 3. No, tak 120 mega, aby vlastně mediálně i týmem mohl ten člověk
pokrýt celou tu plochu té republiky, ale hlavně, aby na to měl víc času, aby mohl ten tým platit rok, ne? Půl. No, dva roky, že jo? Američané říkají 18 měsíců nebo kolik, že? Jasně. Minimum. Jasně. Ale jenom takové, tohle, já jsem taky pro. Nicméně si myslím, že v tom politickém světě proti tomu bude velká nechuť. Protože všem dojde, že kandidáti typu Petr Pavel, Danuše Nerudová, Babiše nepočítám, budou ve chvíli, kdy uvolníš ten strop, tak oni budou bez problému schopni to doplatit. Jako nabrat jako třikrát, čtyřikrát, pětkrát tolik peněz, ale ti dole ne. No, jasně. Jo, prostě Marek Hilšer, Pavel Fischer, Diviš a tady tyhle lidi. No, Diviš zrovna ne, jo, ten je prostě multimilionář. Tak. Ne, tomu bych zas tak nevěřil. Jako, jo. To prostě to není pravda. To není pravda, jasně, že ne. Klame tělem, jo. No jasně. Říká ale on to ani neříkal nikdy. Ne, to není pravda. Samozřejmě. Tak kdo je multimilionář, tak jsi taky multimilionář. Na Praze 2 je multimilionář, no, jo. No, prostě nemá ty prachy na to, ale tyhle lidi na to prostě neseženou peníze, kdežto ti lídrovští kandidáti seženou místo 40, no, respektive 40 plus 10, tak jdeme 50 milionů, tak oni neseženou 50, oni jsou schopni sehnat 250 milionů, že jo. Úplně bez problému, ale a proto si myslím, že ty politické struktury to budou brzdit, protože nebudou naráz chtít... Naráz je to nerovný boj. Naráz na startu stojí Usain Bolt, ale když stojí na stejné lajně, tak má takový nohy, že ty ostatní se nikdy nedobije. I ve fotbalu je nějaká laťka, říká se jako fair play systém, a ta je teda nastavena daleko výš. Jo. Prostě to se prostě... Kolik je ve fotbalu nejvíc? No ne, tam nejsou. Tam není hořešek. Tam není hořešek, ale prostě musíš tam poměr mezi tím, co vyděláš a vydáš, jo. Tak. Ale třeba v NHL je strop, že jo. Platovej. Ale já si myslím, že 50 je směšná částka. Je to úplně málo. Směšná částka. Vidíme, že to má. Jako dobrá kampaň v tomhle typu voleb, jako teďkom probíhají, si myslím, že by potřebovala jako 150-200 milionů, jako. Samozřejmě, já jsem hledal, čekal na té kampani, čekal jsem na kreativní prvky, jako víš, jako outstanding nějaký. A tak dočkali jsme se trhacího kalendáře, to bylo vtipný, to bylo dobrý. Adventní trhací kalendář, Danuše vykoukla, řekla kuku, jako fajn, pěkný vtip, mládí z toho čičelo každým coulem, generál měl flanelku, ale to si myslím, to jsme se shodli, že to vzešlo ze spoda, ne? Že ale o to silnější. Ale poslouchej, jako přece kvalita toho týmu se pozná podle toho, že když něco takového zaregistrujou, tak jsou schopni to využít. Mm. A oni přesto, že to pravděpodobně asi nevymysleli, nebo vymysleli to na to focení jenom, že jo, tak byli schopni to využít. On chodil do té televize s těma krabicema, s těma košilema, prostě tým flanel, chodili na ty debaty v těch flanelkách, rozjeli to prostě ve velkým. Což ne každý tým umí, že jo. Jo, vyhodnotit to jako, že to je ten moment, kdy to musíš jako sebrat, že? Jasně, ne, proto právě ten tým byl kompaktní jak svině, jak se říká na Moravě, perfektní, jo. No a třetí kreativní prvek měl Andrej Babiš, jo, a ten měl, že vlastně to proto tam bylo jako napsáno jakože rukou, jakože od něj vzkaz, což je ohraná věc, ale my všichni víme, že ohraná věc se ohrává, protože se používá často a tím pádem kůrňa platí na lidi. Jako jo. Písničky JR ostatně. Ne, písničky JR, ale počkej, to je jako... Čekám písničku Flanelová košile. Flanelová košile never fucking ever. Písničky JR si myslím nejsou tak ohraný jako písničky třeba nějakých toho elektorátu ze Severní Moravy, odkud je Petrovský, ta Ostravská Líheň má hodně obehraný písničky. Takže Mňáku třeba, jo. Ne, Mňáku vůbec, myslím no, jinou Ostravskou Líheň. Ani Buty nemyslím, jo. Tam jsou jiný Líhně Andrejovi. Jako, jo, to je pravda. Jinak rozdíl 5000, takže Petr Pavel půjde z prvního místa. A to jsme nechtěli původně. To asi nechtěl hlavně on, nebo já bych to nechtěl na jeho místě v žádném případě. Ale už to je jasný, protože máme chybí nám 2% sečíst z toho, ale většina bude v Praze. A tam ten poměr je furt 5-2. Jako 50% má Petr Pavel, 20% má Andrej Babiš. Jenom doplňuji, že Marek Hilšer taky podpořil Petra Pavla právě. Jo. Teď. A v Praze furt chybí sečíst skoro 10%, což při 830 tisících voličích je nějakých 80 tisíc voličů a furt je poměr 5-2, takže on vezme 40, Andrej vezme 20. A je to tam? Je to tam, prostě vyhraje doma. O 50 tisíc hlasů, dejme tomu. Což asi není pro něho výhodný, jako jo. No, hele. Tak a teď pojďme k posledním otázkám.
Druhý... Jenom ještě, pardon, je tady jedna taková otázka, která se tady hodně opakuje, protože reaguje na to, co říkáte. Jestli je nějaký scénář, kdyby to Pavlovo první místo mohla být výhoda, nebo jak vlastně z toho prvního místa případného udělat výhodu? Protože tady vlastně pořád opakujem, že to pro něj nebude dobrý, ale tak kdyby jsme nabídli nějaký... Řešení. Ostatně Zátopek uměl vítězit i z prvního místa. Jenom z prvního. Jenom z prvního. On nastartoval a už ho nikdo nepředběžil. Ale kdyby se viděl, jak se přitom tvářil, tak takovýhle ksicht by generálovi neprošel. To ne, a taky to byl voják z povolání. Nebyl to voják, no, trošku jiného kalibru, ale... Jako byl, kapitán, jo. Nebyl kapitán. No. Kapitán potom nebyl na žádný misi, nikoho nezachránil. Ne, ale běhal. On v tanku, myslím, ani neseděl. Nikdo. Ne, takže co, může to být v jakém variantě to může být výhoda? Je může, jo, a to je, podívej se na to, jak ty voliči vlastně zrádně opustili Danuši, jo, zůstali jenom to mládí, jo, protože nebyla silná. A teďko se může stát to, že ty voliči se přimknou prostě k tomu... Jak silná? Čemu říkáš silná? No, že pevná, přestala odolná. Přestala být silný kalibr, jo, nepřeskočili, jo. A teďka se může stát to, nebo dobře zkomunikal to, že generál řekne, hele, já jsem nejsilnější a už takový zůstanu. Přeze mě nikdo nepřijde. A umí to říct? No tak oni ho to naučí, že jo, ale otázka, jak se mu to napíše, jo. Já si myslím, že si musí několikrát večluje pustit to poslední Babišovo video a na to musí reagovat. Fanoušci tady doporučují, porazil jsem ho jednou, porazím ho i po druhé, no, jasně, jako heslo pro druhé kolo. A to, jako... to zmobilizuje voliče Miloše Zemana, podle mě. To bych se trošku bál, jo, no, musí se to vypřemýšlet, jo. 3000 rozdíl. Vyhraje o 50, no. O 50. Podle mě vyhraje nakonec o 50 tisíc. Jo. A co se s tím? No tak před tím druhým kolem, jo. Přece jenom je to, já tomu říkám, že těchto 14 dní je třídní boj. Hmm. Že lidé to hodně cítí jako my proti ním, jo. Že to je opravdu kdo z koho. Nevolím svého oblíbence, volím, aby tam nebyla ta svině, jo? Na té druhé straně barikády. Myslíš, že Pavel a spol by tohle proběhne, že by se to měli přizpůsobit a měli by zajet do té druhé strany, protože Babiš to takhle udělá, nebo pořád, nebo držet takovou to heslo klid a rozvahu? Hele to... jako nemůžeš mít heslo. Jo, ne, heslo jako logo. Filozofii. Strategii toho finále. Že? Tak asi bych přitopil pod kotlem, jo, ale já něco řeknu. Jo. Ono to taky může být tak, že máme tady dva kluby, Sparta Slavia. Jo, to je jasné. A satelity okolo nich a ty co prostě fandí Ústí nebo někomu, ale vždycky v tom finále se k někomu přiklonějí. Jo. Tak otázka je, ke komu by se přiklonili z té Sparty a Slavie? Co by museli říct, aby přišlo víc lidí? Co by se muselo stát? Museli by jim nabídnout atraktivního soupeře a atraktivní fotbal a ve finále pocit vítězství. A ten pocit vítězství, já jsem na vítězné straně, může z psychologického hlediska opravdu hrát důležitou roli. To jo, ale Andrej jim dneska říká, toto je poslední zápas v historii a když ho prohrajete, tak už nikdy nebudete moc hrát fotbal. A tohle jim zhruba říká. On to dělá úplně fatálně. Ano. Prostě ten závěr té jeho kampaně evidentně jako úplně fatální a bude dávat těm lidem na výběr buď prohrajete úplně všechno a nebude se vás to vůbec týkat, oni vás zničí, všechno vám seberou a nebudete vládnout ve své vlastní zemi a nebo dobudeme aspoň ten hrát a já vás všechny zachráním, já se o vás postarám, já je prostě zastavím. Hele, na to bychom si měli dát nějaký velký chural mimo kamery, jo? Brainstorming, abychom popsali 15 flipchartů a na něco přijdeme. Jo? A teď jako online přenos je to samozřejmě velmi těžký, protože ten Babiš je obrovský kalibr jako, jo? A ten tým je jako brutální. Jo? Je hlavně jako rozjetej, že jo? Jako rozjetej, vycvičený prostě všechno. Tak, a on je vycvičený. Ano. On je vycvičený, mimochodem... To nevýhoda Petra Pavla je to, že Andrej Babiš má za sebou desetiletý výcvik a bude mnohem lépe trénovatelný na to finále, než Petr Pavel, který to dělá poprvé v životě. Jako. Bude to pro něj menší stres, než pro Petra Pavla. No a bude víc uvěřitelný. No. A ta výuka toho, co má dělat v posledních 14 dnech, bude jednodušší pro ten tým, než u Petra Pavla. Že on už má, že on no, má už všechno nebo nic. Základní věci umí, jo, že? Všechno nebo, a ty má ten dobrý narrativ, jako vláda, podívejte se na to, co dělal za minulý rok, když jim nerozumíte, nikdo je neposlouchá. Nekecej. Jo.
Tak fajn, tak skončíme tuto část. Uvidíme se prostě brzo a doufám, že ve veselějších věcech. A my dáme konečně nějaký honorář. Možná, a já zarepuju. A já zarepuju. Tak ale se to je těším. Dobře říct na začátku hned. Jako. Já se těším moc, vypil jsem vám tady vodu. Díky o to. Dej si ještě chlebíček a klidně si uvař kafe. Tak se loučím. V našem lobby baru. Děkuju. Tak, mohl bys jít Petrovi, prosím? Ano, voláme. Tak, přátelé, my jdeme do finále tohohle live streamu. Za chvíli přijdou politologové Petr Sokol a Miloš Gregor. A ve finále už vede Petr Pavel. A my nějak uzavřeme do zhruba půl hodiny celé tohleto vysílání. Řekneme si nejenom, jaké jsou výsledky, ale i co z toho vyplývá. A já bych začal, Petr D., já bych začal tím, čím jsme začali. Ne, musíš říct, jde ten, který řekl, že to bude 35-35 a ano. Už je to 35-35. Ano. A já bych začal teda... Teď bych navázal na to, čím jsme začali, a začali jsme tím volebním obvodem v Olomouci. Já se jdu rozloučit s pány, ještě ano, vrátím se. Který měl včera volební účast 62%. Jak to s ním vypadá? My jsme si říkali, když je volební účast 62%, no to musí mít aspoň přes 80% druhý den. Jasně. Jinak volební účast podle všeho je 69%, což je o 8% víc než v prvním kole před 5 lety. Takže ohromná mobilizace veřejnosti. Navzdory tomu, že na tebe to možná působilo mobilizačně, ta volební kampaň, Miloši, ale na mě teda vůbec ne. Jo. Právě, že ne, no. Na mě to působilo, taky jsi měl ten pocit, jo? Jako, jo, hele, když se bavíme o sundávání rukavic a podobně, tak ty rukavice se nesundaly před prvním kolem. Jediné, co mě tam přišlo takové, že kdybych byl, mě se těžko jakoby to posuzuje očima běžného voliče, když jsem politolog a vlastně v tou politikou žiju nejen v práci, ale jako vlastně svým koníčkem. Takže vychází ze svých zkušeností, jo, to jako je důležité. Těžko se mi to posuzuje, ale snažil jsem si říct, jako kdybych se o politiku úplně nezajímal, tak jediný, co mě na ty volby přišlo zajímavý, nebo to, proč bych se asi přinutil jít volit, byť třeba normálně nechodím, tak by byl právě ten faktor, že tam není jeden kandidát, druhý kandidát jasný, ale že to opravdu vypadalo do poslední chvíle, že budou tři vyrovnaní. To, že ten výsledek je jiný, je věc druhá, ale prostě ten příběh byl takovej, máme tři, s výrazně podobnou pravděpodobností a šancí postoupit, tak já teda půjdu a zkusím jako svůj hlas někomu dát, abych to ovlivnil. A to je vlastně jediná věc, která mě napadá, a druhá pak je asi ten faktor Andrej Babiš. No. On sice mohl mobilizovat na své straně, ale my zároveň víme, že prostě lidi, část společnosti je hloupá, ale část společnosti taky zároveň Babiše nesnáší. Ale zároveň on to mění v referendum o téhleté vládě a tak dále. Na druhé straně má tu zátěž 10 let vlády Miloše Zemana, nebo 10 let prezidentování Miloše Zemana, protože Miloš Zeman končí na rekordně nízké stupni podpory. Pod 20% nešel žádný prezident ani v té těch nejhorších svých fázích. Takže vlastně ho opustil, nebo ho kritizuje nejenom ten svět, který ho nevolil, ale kritizuje svět, který ho volil. Já si můžu. My, když jsme tady končili předchozí blok, tak vlastně Martin tady četl nějaký dotaz, že jsme moc skeptičtí pro to druhé kolo, jestli tam náhodou nemáme nějakou pozitivní, nějakou jako elán, s čím vcházet do toho druhého kola volby. Tak mě napadá právě několik věcí. Jednak je to ta vyšší volební účast. Jako, ať se vám to líbí nebo ne, je podle mě pořád lepší, když volby dopadnou, jak dopadnou, na základě vyšší než nižší volební účasti. Prostě to, že máme nějaké spoluobčany, kteří nevolí, jak my chceme, je sice blbý, ale podle mě to pořád je lepší, než že máme apatické spoluobčany, kteří nevolí. Takže to, že byla vysoká volební účast, je za mě dobrá zpráva a je to dobrý předpoklad i pro to druhý kolo volby. Takže tady já bych byl trošku optimistický, že se prostě zajímáme o tu politiku a není to taková pasivita. Tak Petře. Tak neředím, jak mimochodem nevím, tady říkali, ale v mezičase teda Petr Pavel se dostal na první místo. Ano. Neředín, to je ten volební okrsek 22 v Olomouci, kde ta účast nakonec byla 75%. To znamená, čili první den 62, druhý den 75, takže to máme rozdíl nějakých 23, to znamená, že to vlastně byla blíž, no ten poměr se byl nižší, prostě chodili lidi volit víc v pátek, on je to očividně okrsek teda, ve kterém to Česko A pro vládní strany městské liberální jsou mnohem silnější než ta druhá část voličské společnosti, protože tam Petr Pavel dostal 47%.
Babiš jenom 20. Ale dobře, takže z tohohle okrsku, o kterém jsme mluvili na začátku, a který nás šokoval svou volební účastí 62% hned první den, tak vyplývá, že to mobilizovalo tu antibabišovskou část toho voličského spektra. Tam spektra. Asi konkrétně ano, a když se podívám jenom kousíček vedle do jako levicovějších okrsků z mého domácího Prostějova, tak tam nárůst účasti je také a úplně se zdá, že to byla asi ta mobilizace jako napříč tábory. Takže oba světy povstaly. Oba světy, jo? A vlastně to, co je teď otázka, a já asi neumím být úplně jako pozitivní pro ty otázky posluchačů a diváků, ale pro to druhé kolo ta hlavní otázka je, kdo má ještě rezervy, kdo ještě může někoho zmobilizovat. A když jste tady nebyli, tak jsme to probírali s Petrosem a on procházel jednotlivé kraje, procházel tu průměrnou volební účast republice a pak procházel kraje. A z toho vyplývá, že jsou tři kraje, které mají obrovskou rezervu oproti průměru celostátnímu, a to jsou Moravskoslezský, Ústecký a Karlovarský. Čili ano, ale tam je totiž ta účast nízká vždycky. A je otázka, jestli tam nutně je teď větší rezervoár. Jako lidi tam jsou, ale je otázka, jestli jsou to stále ještě lidi, kteří je možný vůbec někdy dostat k volbám. Jestli to jsou lidi, kteří někdy volili a vůbec je to zajímá. Protože ono to vyplývá prostě, to je stará mapa, prostě Sudety, tak stejně jako v Polsku do dneška se volí podle rozdělení za Kateřiny Veliké, tak u nás se volí vlastně podle odsunu. A tohle to jsou sudetské okresy, kde jsou nějaká sociální struktura obyvatelstva, která je v mnoha ukazatelích negativní a souvisí to s tou volební účastí. Takže jako mobilizovat se tam dá, ale je to dvě otázky. Je to první, jde něco odvodit z toho, jak Miloš Zeman mobilizoval před těmi 5 lety těch 400 tisíc, ze kterých jako krajů to vyšlo? To je první otázka. A druhá otázka, za těch 5 let se tady přišlo do věku 18+, 500 000 voličů. Je ta společnost, dá se z toho odvodit, že ta společnost je trošku jiná, nebo... Tak to jsou dvě otázky, nevím, kdo chce. Tak já začnu krátkou odpovědí na obě. Co se týče toho, kde Miloš Zeman mobilizoval, tak on v podstatě tam nebyly velké geografické rozdíly. To znamená, že to byla určitá skupina lidí, kterou politika tak moc nezajímá, ale když došlo tady na to, co Češi částečně oprávněně, částečně neoprávněně považují za matku všech politických bitev, tak přijdou. Čili bylo to rozprostřené. Bylo to vlastně, no, bylo to rozprostřené a taky to je tak, že to nebylo 400 tisíc pro Miloše Zemana. Bylo to třeba 300-100, že 100 zmobilizovalo to pověstné Česko. A potom byla ta druhá otázka, jestli to, že část lidí odchází na onen svět a část lidí na tento svět přichází vždycky v té 5leté periodě, tak samozřejmě to tak je. Ale kdyby tohle nějak fungovalo, když si to ad absurdum řekneme, tak by to znamenalo, že jako by nějaké progresivní strany mladých by nakonec museli mít 100%, že by se společnost stále omlazovala, a ono je to tak, že společnost se jakoby omladí, ale ti mladí se stanou staršími. A já vždycky uvádím ten příklad proti různým účelovým volebním reformám. Stalo se to v dějinách opakovaně, ale když socialisté a zelení v Německu a zejména v Rakousku prosadili volbu od 16 let. V Německu je to taky? V některých spolkových zemích. Mm-hmm. Tak když se pak v Rakousku podle toho volilo poprvé do Národní rady Rakouska, tak z toho nejvíc profitoval mladý fašista. To znamená, nejvíc ti mladí lidé, učni a tak podobně, volili, když to řeknu zjednodušeně, tu Heidrovu stranu nebo různého odstíny. Takže není to nutně tak, že mladý prvovolič je vždycky, a vidíme to třeba na těch studentských volbách, že tam jsou velké rozdíly mezi těmi školami. Někde vítězí Babiš na typu škol, někde vítězila Nerudová teď. Takže v tom, jak já predikuji, že ten souboj bude velmi těsný, až skoro by se chtělo používat i Michálkovy příměry zakázané, tak tady bude rozhodovat každý tisíc hlasů. Takže může tohle sehrát roli. Myslíš Mikuláše Ferjenčíka, jeho příměry o prsách korejské ženy? Ano. Nechtěl jsem to vyslovit, ale je to tak. Já se tady možná jako cimrmanovsky neschopen opustit myšlenku. Vrátím trošku k tomu, jak moc Zeman může ještě Andrej Babišovi pomoci, protože ty jsi to vlastně před chvilkou sám řekl. Miloš Zeman je nejméně populární za dobu, kdy jaký český prezident byl.
Krom toho, že není populární, tak přiznejme si, už dávno není ani při síle, jakou měl, aby byl schopný nějak aktivně sám se zapojovat do jakýchkoliv setkání s lidmi, dávat intenzivní rozhovory. Prostě on, jestli dá jeden rozhovor, tak samozřejmě může to být bomba ve prospěch Andreje Babiše, ale tím to pravděpodobně tak nějak končí. Takže já bych tady nebyl možná tak defertistický v tom smyslu, že Pavel nemáš, nebo ne, to neříkáte vlastně nikdo, že nemá šanci, ale že Andrej Babiš má tak silnou výhodu na své straně. I skrz to, co jsi říkal teďka, to znamená, máme tu nové mladé voliče, samozřejmě platí to, co říkal tady Petr Sokol, že všichni stárneme, takže se nám třeba mění nějaké preference voličské a ti, co byli mladí liberálové, můžou se z nich stávat staré konzervy. Staré ofráti, ano. Starší liberálové třeba. Takže jako to se proměňuje, ale já tam prostě nevidím až tak jasně rozdané ty karty v tom, že by tady byl nějaký velký problém, ať už teda ten Pavel, taky souhlasím s tím, že Pavel postoupí z druhého místa, je to pro něj lehce výhodnější. Tak a Petr nám teď řekne, že nepostoupí z nepostoupí, druhého místa. Nepostoupí, to už víte, tak já jsem rád, tímto děkuji všem. Jak je to, prosím, řekni to už, našim divákům. Už vede o 10 000 a je to 35,27 Petr Pavel, 35,11 Andrej Babiš. Tak já jsem tady tohleto, ten switch před chvílí oslavil chlebíčkem vítězným, nicméně na tom se právě dá stavět i ta komunikace a je strašně, zase u kampaně Petra Pavla, já vidím tu výhodu, že oni tím, jak celou dobu jeli na to, že půjdu do druhého kola a půjdu tam s Andrejem Babišem, tak já pevně doufám a věřím, že mají připravenou nějakou strategii, že si jim nestane to, co se stalo Schwarzenbergovi, který prostě... A Drahošovi taky, že jo? A Drahošovi vlastně taky. Byť ten jako, mohl vědět, že postoupí, ale stejně se nepřipravil. No. To byl jako totální úlet a prostě si myslel, že to ne, jsem, tak jasný, že... Já si myslím, že on nevěřil tomu, že postoupí možná. Ale věřil a možná si říkal, tak jako jo, tak nějak to půjde, jo, že jo? Občanská jo. Společnost se mobilizuje, novináři můžou, nevím. Jako dlouhodobý favorit té nezemanovské části. Ale stejně se nechystal. Ale u toho Pavla, jako tím, že právě celou dobu to byl takto ložený, byť s nějakým zaváháním, jestli náhodou Danuše Nerudová ho nevystřídá, tak vlastně věřím, že mají celou dobu připravenou strategii, jak na Andreje Babiše. Takže my sice víme, že Andrej Babiš bude Pavla spojovat s vládou, bude na ně házet hnůj, bude mírotvůrce úplně nesmyslný, jako Jajináček a Don Kichot nesmyslně. Ale tak tam jako tušíme, co bude dělat Andrej Babiš. A my vlastně nevíme, s čím bude schopný a ochotný přijít Petr Pavel. Co a já pevně doufám, že jakoby od zítřka nebo od dnešního odpoledne už má nějaký plán toho, jak bude toho Babiše sekat. Co nám to ukazuješ, Petr? Ukazoval jsem Petrovi, že Petr Pavel už vede v celém Jihomoravském kraji nad Danem Babišem, což je nezvyklé v běžných volbách. Je, ale trošku to ukazuje, že tyhle volby jsou obrovskou reprízou těch sněmovních, protože já pokud se nepletu, tak tam spolu na Jižní Moravě vyhrálo. Ale to, to je pravda. To znamená, tohle to je prostě ano. Jako odlišnost Jižní Moravy, to jsou takové naše korutany při rakouském, si vzpomenete takovou tu mapu, kdy všude byli hejtmani ODS, jenom tam byl lidovec. To je prostě jako volebně, ono se na to jako zapomnělo, jak to zlevicovatilo ta Jižní Morava, ale je to taková jako levicovatost lidovecká a to se tady nijak projevilo. A výměnou za to teda Andrej... Ale taky to může být, takže já nevím, jestli tam je Nerudová, jaký má tam výsledek v tom kraji. Ale výměnou za to Andrej Babiš vede v Jižních Čechách. No ale jako když to zase vrátím k tomu, co jsme se bavili před chvílí, že ti lidovci Fischerovi a podobně dost možná nepůjdou volit a podobně, tak je otázka, jestli i ta Jižní Morava celá spavlovatěla, když tak řeknu, jestli to jako trošku nenahrává tomu, že přece jenom možná bychom mohli čekat trošku větší jednotu toho tábora než v minulých volbách. Mohl bys vysvětlit, Petře, nebo ty Petrosi divákům, proč když Pavel vítězí jenom podle těch předběžných výsledků jenom ve dvou krajích, tak jak to, že ve čtyřech už je to. Který pěti jsou to? Dokonce. Který jsou to? Je to Liberecký, Královéhradecký, Praha, Střední Čechy, Praha není kraj, ale je to BUSC, a Jižní Morava. Ano. Ale na Jižní Moravě vede o 1000 hlasů zatím. Takže. A je to tam možná, jestli to tam není tím, že tam Nerudová dostala jakoby hlasy 15. pár Babišovců, protože je místní, jo? Nebo je to... Má tam nadproporcionální výsledek. Má tam o 2% víc než v celé zemi, takže je to tam komplikovaný. A ještě jsem se teda nepodíval na to, kolik tam má ten Fischer zatracovaný, ale rehabilitovaný. Sedm něco. Jo, takže tam taky o trošičku jako vyšší. Myslím, že ještě velice pozitivní efekt těchto voleb, tak pokud jsem to správně sledoval, tak Nerudová okamžitě podpořila Pavla, Fischer okamžitě podpořil Pavla a mám pocit, že i Hilšer. To je velká změna. Neříkám, že to bude jako game changer, ale jako v tom nějakém to nastavení těch emocí a nějakých nálad. My jsme celou dobu seděli tady, takže jsme to neviděli v televizi, jak to vypadalo. Tam je důležité, jak to vypadalo.
vypadá, protože není podpora jako podpora. Já jsem to tady viděl, je to na velkých tiskovkách, ze všem všude. Na sociálních sítích je to kvitováno, což jako je ukazatel. Jo. Ale, to je dobře, protože minule to tak nebylo. To je super. Ale zároveň to dává jako palebnou sílu tomu Andrejovi, aby ze sebe udělal zase prostě toho otloukánka, říct, všichni jsou proti mně. Všichni jsou proti mně, pojďte, já vás zachráním, protože oni všichni vám chtějí ukrást celou republiku, chtějí dobít ten, já když nebudu na tom hradě, tak já vám zachráním prostě váš život. To bylo hlavní poselství Miloše Zemana před 5 lety. Tak. Navíc tady máme podle mě takový moment, kdy věřím, že celá řada tady posluchačů, diváků se teď raduje, že Petr Pavel přeskočil Babiše. Neradoval je to, se. Je to podobný, vlastně takový deja vu skoro toho momentu, kdy spolu přeskočilo Babiše ve sněmovních volbách. No, někdy 1810. 1810 už si nepamatuju, ale v 1810 to si pamatuju, v tom roce 21. A tam to byl jako takový úplně jako mýtický okamžik. A teď věřím, že spousta lidí zažívá to stejný. Víte, jak mi volá maminka, tak bez pochyby mi chce říct, že se tohle to událo a že to dobře dopadá. Ale vlastně by asi bylo lepší, to se tady shoduju s kolegou, kdyby ten rozdíl byl v neprospěch Petra Pavla, pokud jsou to tisíce hlasů, tak kromě vaší sázky by podle mě jako pro vítězství Petra Pavla bylo lepší, kdyby šel trošku dotahoval. Z druhého místa, no. Protože tohle vypadá tak, že třeba část voličů odjede na chalupu, protože si řekne, je to doma. Záleží, jak moc se to podaří jako Pavlovi uchopit, a to je to právě to velká neznámá. My víme, co bude dělat Babiš, pravděpodobně. My netušíme, co bude dělat Pavel a jeho kampaň. A pokud Pavel a jeho kampaň dokáží jako tohleto uchopit a naopak jako se snažit jako ty emoce jako ještě rozbůstovat, aby udrželi jakoby to, jo, má to smysl, máme šanci, dáme to, tak to může být jako nějaké nakupnutí. Ale to skoro myslím, že musí dělat někdo jiný než on, jako no, protože zajímavý, on není ten teda roztleskávač. No, zajímavý je, že Bašta k tomu řekl, že to je nový nástup k totalitě. A už odvolal vládu? Ale neřekl, že podporuje Andreje Babiše. Což jako tam paradoxně může dojít k tomu, co se stalo před 5 lety na opačné straně politického spektra. No, ono by podpoří. Teda SPD úplně vystoupila z politiky tady tímhletím rozhodem. On je podpoří, ale třeba za týden, za 5 dní, za 3 dny. A už tam včera šlo na sociálních sítí meme, kde Jaroslav Bašta říká, že složí prezidentský slib, i když nepostoupí do druhého kola. On to dokonce řekl novinářům, že odmítl vůbec debatu o tom, o podpoře. Řekl, že to klidu vyhodnotí a že uvidíme, že jsou ve finále 2 bývalí členové komunistické strany. To mi přijde jako dobrá zpráva pro poslouchej, Petře, posluchače. Představ si, že by SPD a Jaroslav Bašta teď podpořili Andreje Babiše. Co to znamená? Že definitivně říkají, že to soupeření v tom Česku B vyhrál Andrej Babiš a že vlastně on je porazil. A že je porazil. No, ale oni mají ty vlastně 2 špatné možnosti. Jedna je ho takhle podpořit, přijít prostě s kloboukem v ruce a říct, jo, dobře, my jsme tady ten pidi partner, budete nás potřebovat na příští tým, vládu, jsme C tým. A to bych ale řekl, že je špatný řešení, který je pro ně lepší. To druhý je nepodpořit. A pak se může stát to, že se jim za 14 dní vypaří těch jejich 5%, co jim teď zbylo, ti odejdou taky k Babišovi a už se z toho vandru nevrátí. Jo, že to, ale jako, co je, v čem je pro ně špatný, pro SPD? Že oni jsou v opozici s Andrejem Babišem a ještě s Trikolorou a ještě s komunistama a s ČSSD, dejme tomu, a s přísahou. Ale oni jediní jsou ve sněmovně, že jo? SPD a hnutí ANO. Co je pro ně lepší? Mít na hradě Andreje Babiše, který posiluje hnutí ANO a mluví za ně, zviditelňuje. Já souhlasím, že posiluje, ale... Dobře, zviditelňuje, oni za ním chodí prostě si každý týden prostě na kafe, jako ti lídři hnutí ANO. A SPD už nikoho nezajímá. A nebo je pro ně výhodný, aby na hradě nebyl Andrej Babiš a oni furt hráli rovnocenou partii jako v opozici s hnutím ANO. 35, nevím, jestli je rovnocená partie, ale rozumím té logice. Jako mediálně. Jasně, ale jako to, co je jako velký vzkaz těchto voleb, Andrej Babiš přežil, posílil si svoji politickou kariéru a oni jako by se asi spíš měli připojit, podle mě, než jako stát se terčem tohodle teď silného Andreje Babiše, který bude každou diskuzi v televizi začínat. No, mohl jsem být prezidentem, kdyby mě Okamura nezradil. No, o co? No, uvidíme. Ale já si nemyslím, jako tady... Okamura přece potřebuje furt někoho kritizovat, jako. Tady jsme se... Nechce vládnout. Ne, Okamura chce v první řadě do vlády. To si já nemyslím. Okamura chce v první řadě do vlády.
a chce co nejdřív s kýmkoliv. A tady si zavře variantu, která se teď jakoby nabízí, že ano, SPD budou mít příště většinu. Tak pokud vychodí z koje, že chce do vlády, tak no. Pak ano. Ano. Já si nemyslím, že chce do vlády, a proto říkám ne. Jo. To jsou jako tak rozdíl... když někdo politický podnikatel, chce vždycky do vlády. A tady já jsem o tom přesvědčený jako z řady indicí. Tak pak ho podpořím. Jenom jedna věc. Jako tady jsme si řekli, že SPD přišla o 5% a najednou přijde i o těch dalších. Jako sorry, já se skoro vsadím, byť to nedělám normálně, klidně se vsadím, že SPD v příštím půl roce bude mít preference v průzkumech stejný, možná o 1% bod nižší, než měla teďka. Prostě ti voliči neodešli, prostě jenom je nezajímala Bašta. Nestotožnili se s ním. Je tady ale jako SPD, kontrapříběh teda. Ale SPD je jako... Máme kontrapříběh z minulých prezidentských. SPD je pořád jako... Má ty svoje voliče. Samozřejmě... Je to pořád Tomio Okamura. Je to pořád tak, Okamura. Teď řekni samozřejmě, svůj příběh. Jenom, pardon, já jsem se snažil neskákat do řeči. Tam je i ta věc, že samozřejmě Okamura má problém přejímat příznivce Vrábela, Trikolory, toho Šaška, Reichla a spol, protože on je pro ně už mainstreamem. Už prostě je elita, stejně je v tom parlamentu podobně. Tihleti voliči nejspíš nebudou volit vůbec nikoho, protože... V prezidentské volbě. Leda by, je Babiš přesvědčil, že je to až taková hrozba ten Pavel, že by šli volit toho Babiše. Jo, ale jako tam je ten největší limit Okamury, že on se musí tvářit asi jako ještě větší radika, aby jej tihleti vzali na milost. Ale jinak si nemyslím, že by mu hrozil nějaký jako eroze elektorátu nebo něco takového. Stejně tak si nemyslím, že by po tyhletý prezidentské volbě ano vystoupalo k 35%. Jako možná trošku posíleno tím narrativem, tím, co se bude řešit těmi tématy, lehce posílí v těch průzkumech, ale... Já si myslím, že dlouhodobě to pro ně je špatná zpráva. Jako. Tak a ten, kontrapříběh jaký? No je to vlastně jako vzestup topky po tom, co v těch prvních prezidentských volbách z ničeho nic zazářil Karel Schwarzenberg a tu topku to pak nakoplo na několik let a na několik voleb, jako kdy se ona na chvilku stala jako hegemonem pravice. A čili prezidentská volba jako a roli v tom hrála ta prezidentská volba. Jo. Takže pokud ti voliči někam odejdou, tak je to riziko, jako nikdo to nechce. Já říkám o dvě hodiny, žádný pastýř hlasů to nechce. Prohra Tomia Okamury, jako ty volby. Jo. To je dneska největší poražený, možná o to soutěží. Ale skoro bych si řekl, Nerudovou, že... Ale spíš vede. Skoro bych si řekl, že Okamura jako toho Babiše třeba konec podpoří, ale bude to napínat třeba to týden. Bude to napínat týden, protože týden za ním budou všichni chodit a všechna média se budou ptát. Ale bude mít tu pozornost. A to je co, vlastně to je to, co, o co mu šlo celou dobu. Hlavně za ním budou chodit vyjednavači Andreje Babiše. Že to bude skvělý, co? Novináři. Tak ještě jeho radu bude sedět v dary. Ano, a nezapomeňte, dneska je sobota, příští sobotu 21. je na Václavském náměstí další demonstrace toho nového protestního proruského proudu. Mimochodem neměli dneska odvolávat vládu a rušit neférové volby. Ne, 21. mají. Ne, dneska 21. mají. Ne, 21. mají tu demonstraci, to měli jako dřív, oni to už před měsícem řekli, že je to na 21. a bude to teď jezdí Vrábel po republice a nahání. Ano. Schání účastníky. Jenom, pánové, dva poslední dotazy tady od lidí, které jsem vybral, než se pomalu odebereme k úplnému závěru toho streamu. Určitě. Co si myslíte, že bude dělat teďka Danuše Nerudová a jestli založí politickou stranu? A druhá věc výborná je, otázka. Jak moc ovlivní druhý kolo to případné hlasování o nedůvěře vládě, který teďka vyvolává ano mezi těma volbama? Já osobně myslím, že je tady prostor pro levicově liberální politickou stranu na hrobě části STANu a Pirátů, pro takovou, která je například na Slovensku, kterou vede, nebo byla v jejíž místopředsedkyní byla paní Čaputová, a jestli Danuše Nerudová do toho chce jít, tak má nějakou šanci založit, já nevím, 10% stranu, která bude oslovovat tenhle ten segment těch voličů a kde se převrství ty strany. Takže ano, má teď jako šanci, ale nevím, jestli je to její záměr. Já samozřejmě netuším, co paní Nerudová má v hlavě, jenom si myslím, že pokud takovýhle úmysl měla, tak ze 14% to musí být ten výsledek zklamání i pro ní. A pokud takový úmysl měla, tak bude ještě zvažovat, jestli vůbec se jí to vyplatí. Protože máme pořád 2,5 roku do sněmovní. Kdyby volby byly na podzim, nebo za rok.
2,5 do sněmovny. Jo, kdyby byly jako volby, já nevím, básu, za rok, tak prostě má nějaké momentum. Jenže jestli teďka si založí stranu, za 2,5 roku bude kandidovat, tak z 13 do 14% najednou jako bude to pro ní strašně těžké. A půjde proti Pirátům a stranům, kteří jsou ve vládě. A pořád fungují. Jako Piráti sice jsou slabí personálně, protože ty volby totálně prokaučovali, ale ty preference mají stabilizovaný a já teď nevím, kolem 10%. Jo, jako oni se zase dostali pomalu na to svoje. Takže to si nejsem úplně jistý. A co se týče... Jenom rychlá vsuvka, živě na ČT24 teďka jsou záběry, že Danuše Nerudová dorazila do štábu Petra Pavla. Krása. To udělala velmi správně. Super. A co se týče té druhé otázky, tam já bych jako skoro i, kdybych měl být tím, kdo to zvažuje, tak vzhledem k tomu, jak moc se snaží si ANO jako uzurpovat a ohýbat ta pravidla, jakože to evidentně máme součást prezidentské kampaně, a tak bych možná zvažoval, jestli jako nejít proti nějakému úzu a naplánovat to hlasování o vyslovení nedůvěře vládě na pondělí 30. Prostě dát to až po druhém kole prezidentské volby. Tam se to jde. Já myslím, že to nejde. Tam je totiž něco, jako, že by měli bezodkladně, no. Ale je otázka. No. Úzus je prý 4 až 10 dní, nevím. Tak to... jestli můžu k té politické straně, tak uvědomme si, že 13,92, kdyby taková strana byla v parlamentu, tak v současné vládě je to druhá největší, když nějak jako ano. Řekneme si, že ODS má 15, jo, no, tak tam je to složitý rozdělovat. Jo. Je to výsledek podobný tomu, co měl Pirstán. A my jsme vlastně výjimka tady v tom Vyšegrádu a širokým okolí, že tady není takováhle jako levicově liberální středová strana. Tady to jako zabrali ti Piráti, kteří ale nejsou úplně typická, ale máte to progresivní Slovensko, který vede Mladý Šimečka, jak o tom Bohuš mluvil. V Polsku máme takovou stranu, v Maďarsku máme. Takže jako by prostor na to je. Vít Rakušan je typický reprezentant, který by byl v takové straně, například za mě. To jo, a navíc je to sektor jako politiky, kde se ty strany hodně mění všude, jakože vznikají nový, takže jakoby, jestli je někde díra, tak je tady. Jo, strana důchodců a pak tady. A takže si myslím, že to jako pro Nerudovou by mohlo být docela dobrý východisko. Stan je dneska oslabený vlastně na hranici 5-6%. Piráti taky jako neskvětají. Tam bych se moc těšil na to, až by odpovídal na otázky jakožto celoživotní volička pravice a koalice Spolu, jak chce přesvědčit voliče levicových liberálů. To se zapomene. Já myslím, volila že jsem úřek, proti Babišovi jsem volila největší alternativu, aby jsme ne, obvinetli, jasně, ale jo, jako, že by to bylo. Odpovím za nich. Danuši Nerudové, já si myslím, že dělá velmi dobře to, co tady vidím, to, co vidím, říkal Martin, že je ve štábu Petra Pavla. I s ohledem na případnou její budoucí politickou kariéru. Já si dokážu představit, protože vzpomeň si Bohuši, jako jak ta její kandidatura vlastně vznikla, jo. Její kandidatura vznikla na platformě brněnských Pirátů a ona jezdila na pirátský sněmy. Jako zelenopirátů. Zelenopirátů. A ona jezdila prostě na pirátský sněmy. A ten svět Pirátů a vlastně i ten svět Stanu a Socanu. Části Stanu a Socanu. Dneska nemá lídra. Jako. Ivan Bartoš už není lídr, prostě, který může vyhrát další volby. Jo. Takže třeba se objeví někde tam v nějaký volební koalici, která bude chtít zastupovat tenhle svět, tak jako zastupuje Fiala ze Spolu. Jo. To bych si dokázal klidně představit a kdyby mě někdo jako najel na to, abych jim to jako dával dohromady, tak jim dneska vyberu ji, jo, protože Socani jsou v úplný agonii. Nezvolili si nového předsedu. Možná čekali na Středulu. Středula vybouchla. Středula tam není. Ona dělala šéfku komise pro spravedlivé důchody. Piráti jsou jako mentálně a ideově velmi blízko sociální demokracii, tím nemyslím českou sociální demokratickou stranu, ale toho myšlenkového proudu. Uh-huh. Takže když bych to zabalil, řekl bych Deník Referendum, Alarm, Piráti, zbytek Socanů, možná ne kus Stanu, ale někteří lidi ze Stanu. A v čele postavená Danuše Nerudová, tak si dokážu představit jako 10 až 15% ve volbách jako s přehledem. A je tady ještě jedna věc, to já jsem zapomněl v té předcházející odpovědi. Já když jsem byl vždycky proti přímé volbě prezidenta jako politolog, tak jsem byl taky proto, že jsem viděl v těch okolních státech, kde to funguje, že to je hrozně stranotvorný
prvek. A když se podíváte na Polska, už jsem kolegovi tady, jsme byli zrovna na střídačce, tak jsem mu říkal, že mi volební mapa, všechno mi připomíná Polsko. Ten Holovňa nebo Cholovňa, který taky skončil třetí, Olechovský, když skončil třetí, tak vznikla občanská platforma v Polsku. Takže pro ten jakoby liberální nějaký střed skončit třetí je to nejlepší. Takže ona má jako všechny předpoklady. Teď je otázka, jestli se v té politice něco naučila v té kampani. Pokud se naučila, tak to má jako všechno leží před ní, aby tenhle ten projekt udělala. My jsme jediná země, kde vlastně zatím nepřinesla přímá volba prezidenta nějakou novou politickou stranu, tak teď už by se to stát mohlo. Ale když ji vidím skytici ve štábu obklopenou jako fanouškama Petra Pavla, tak si myslím, že se něco naučila. Jako. Jo, jo, jo. A ti její voliči budoucí strany... Panové, jenom ještě rychlá vsuvka na odpověď tady na naší jednu takovou polovyřčenou otázku. Tomio Okamura právě v rozhovoru na Primě prohlásil, že pana Baštu jmenoval nebo poslal do té volby proto, aby ukázal, že SPD není stranou jednoho muže. Pan Bašta úkol splnil a SPD čeká zářivá budoucnost. Krásná. Je to genius. Tak, a zítra ráno bude zpráva, že Jaroslav Bašta byl popraven. Pojďme uzavřít náš live stream. Spadl z okna. Protože nevíme, kde je Jaroslav Bašta. Nemůže nikoho podpořit, zmizel. Ano, my potřebujeme taky říkat něco na našem úterním podcastu. Takže pojďme říct závěrečná slova. Já musím říct, že pro mě ten výsledek je překvapivý. Musím říct, že Petr Sokol tady před 4 hodinama, před 3 hodinama, jako jediný z nás to trefil úplně přesně. To je on. Mě překvapilo to, že Danuše Nerudová neudělala výsledek, který já jsem čekal. Já jsem si myslel, že bude k 20%. To je pro mě překvapení. Na druhou další věc, která mě překvapila, je velmi briskní podpora všech nepostupivších kandidátů Petru Pavlovi. Nevím, co pan Zima. Pan Zima nikoho nezapomněl. Pan Zima je furt na 0,55, to je výborný. Ten začal na 0,55. A ještě nikdo teda neviděl Karla Diviše, který na začátku sčítání odešel na záchod. A už se nevrátil. Přiletí na draku. Na krokodilovi. Vidím jako velmi pozitivní pro druhý kolo Danuši Nerudovou a ostatní kandidáty Danuši Nerudovou ve štábu. Nicméně minulá volba, kdy Miloš Zeman šel do druhého kola s podobně rozdanýma kartama a vyhrál těsně, nás učí, že to zdaleka není vyhraný. A pořád v některých krajích, ve kterých dlouhodobě je silný Andrej Babiš, není tak vysoká volební účast, jako v těch krajích, kde vyhrál Petr Pavel. To znamená, Andrej Babiš v těch krajích, ve kterých vyhrává, má rezervu na to, aby přišli lidi. Petr Pavel si myslím, že v těch krajích, kde vyhrál, a vyhrávají v nich vládní strany, tak už té rezervy moc není, protože tam jsou účasti 72-73% a to si myslím, že tam už ten prostor moc velký není. Jinak celková volební účast je zatím 68-25. Jo. Moc pěkný. Což nevím, jestli to si možná Petr Sokol bude pamatovat, jestli v roce 90 a 92 byla takováhle volební účast za občanskou. Jo, 92 bylo 78. To byla trošičku větší, ty sněmovní volby z těch 90. Úplně první. Ty první byly jako přes 80. Ty 92, protože se dělalo, a oni byli jako, že to se vždycky posledek, který byly ty první, když to byly ty 92 byly 78. Ano. Ještě jako polovina 92. Je to fantastická jako volební účast a to je jako vlastně nejlepší zpráva ze všeho. Tak, prosím. Tak ještě jedna z aktualit. Petr Fiala vystoupil na tiskové konferenci, vyzval všechny voliče, ať jdou do druhého kola a volí Petra Pavla. Hezký. Já tady třeba tu paralelu s... Takhle, trendově to asi odpovídá tomu, co jsem čekal už z toho vývoje poslední týden, to znamená, že Danuše Nerudová bude slabší, než ukazovaly průzkumy a bude to spíš souboj Pavla a Babiše, to, že to bude až tak moc, jenom o těch dvou, to jsem teda nečekal. Nicméně já tam vidím právě oproti volbám před 5 lety ten rozdíl, že zatímco Zeman měl těch svých téměř 40% a Drahoš to musel všechno pitlíkovat v úzovkách dohromady, aby se mu vyrovnal, tak teďka jsou oba dva, i Babiš, i Pavel, na stejných číslech. A tam je ta velká výhoda oproti Drahošovi, že Pavel nemusí se extrémně moc snažit přesvědčit voliče odpadnuvších kandidátů, aby vůbec zrovna Babiše. Ne, oni jsou na stejné startovací čáře, byť se všema těma výhradama, co jsme tady řekli za ty 3 hodiny nebo jak dlouho, kdo má jaké výhody nebo nevýhody. Ale rozhodně si myslím, že Babiš, pokud bude chtít vyhrát, bude muset překonat ten handicap toho, že ho tolik voličů odmítá a ta vysoká účast
je pro něj možná v tomhletom nepříjemnou informací, protože pokud vás odmítá 55% občanů nebo 60%, abyste byli prezidentem, tak můžete doufat v nízkou volební účast mezi těmito lidmi a mobilizovat svoje příznivce nebo vlažné voliče nebo vlažné odpůrce. Jenže pokud ta volební účast je vysoká, tak hold musíte se snažit jenom demobilizovat. Nejsem si úplně jistý, jestli další mobilizace mu pomůže, protože jako co si budeme povídat, jako volební účast 68% k 70% je jak famózní. Yeah. To je jako to se v Americe může zdát, jo. Tady jako, jsou kraje, několik krajů, které jsou přes 70. A tady souhlasím s tím, co říká Petr Sokol, že to, že někde je třeba 69 nebo 68, je to možná dáno tím, že tam ti občané se obecně o politiku vůbec zajímají méně. Že tam jako tyhle ty lidi pak mobilizovat je extrémně náročný. Ústí Karlovy hory. A může to sebrat Babišovi spoustu energie. Ale není to vyloučené. Rozhodně ne. Jako tady Babiš... Jsi minulé volby. Ne, jako tady bych si rozhodně netroufl říct, že Pavel to má jistý nebo jednoduchý, nebo naopak, že Babiš to má jistý a jednoduchý. Jako myslím si, že to bude hodně vyrovnaný a že to bude hodně zajímavý souboj. Já se to těším, ale bude to... Petře, je to 50 na 50 před druhým kolem? Je to 50 na 50. Já jsem dneska ráno dělal nějaký propočty do jednoho článku, kde jsem napsal, že minule dostalo to Česko a ty hlavní kandidáti 54, teď mají 50. A prohráli. A prohráli. Psal jsem tam, že byl rozdíl 2,5% v tom druhém kole, což je trošku teď jako sčítání hrušek za vkama, ale aby se to sjednotilo, mají 55. To znamená, jako trošičku se přiblížili, ale kdybych z těch čísel měl vyvodit, jak to bude, tak bych řekl, že to je 50,5 ku 49,5 pro Babiše, ty čísla teď ukazujou. Rozhodne, kdo má ještě rezervy v tom druhém kole, aby přivedl nový voliče. Jo? Ono obojí ještě má nějaký rezervy, je otázka, kdo je má větší. Zároveň jsem tam napsal, že je klíčový Zemanovo číslo 38,56, který Babiš dosáh i nedosáh, spíš dosáh, protože má 35. 4, ale má 4,45 v kešení a i když teda jako jedno procento... Vyjadřuj se jako tvrdina... Baštovi hlasy má, jasně. Baštovců zůstane doma, tak furt má těch 38 a je to hratelný. Takže je to tak, jak jsem čekal, je to 50 na 50. Potvrdilo se, že neexistuje žádný překryv mezi Českem A a Českem B. Nikdo řeku nepřeskočil. Nesouhlasím. Bude to boj až do poslední chvilky a nic není rozhodnutý. Bude neuvěřitelně sledovat ty výsledky za 14 dnů, že se to bude přelívat každých 20 minut tam a zpátky, bude to těsný celou Česko dobu. A se teď raduje, ale musí pracovat, protože jinak se bude za 14 dní radovat Česko B. Tak přátelé, za 14 dní u toho zase bude tenhle ten live stream. Děkuju, že jste přišli, děkuju režiséru Máťovi Bartkovskému, který to za nás odmakal. No, co říct prostě. Tady máme epizodu. Děkujeme taky vám, že jste to sledovali, komentovali, poslouchali, že jste tolerovali hlavně různé kvality zvuků. A myslím, že nic nekončí, volební souboj jde dál. A dál jde taky podcast Keci a politika v různých podobách. Uslyšíme se v úterý. Buďte s námi. Mějte se, nashledanou.